91, to je číslo dnešního podcastu, dnešního dílu Geeketsu, kde se samozřejmě naše slavná, úžasná, ikonická, dobrosrdečná, milovaná a nehejtující čtveřice opět potkává u mikrofonu a společně jsme se rozhodli, že vám povíme o několika filmech, seriálech, taky si uděláme duel a samozřejmě na závěr odpovíme na vaše všetečné otázečky, nejenom od lidí z Hero Hero, ale i jsme vybrali komentáře z YouTubeové sekce. Jsem velice rád, že máme potopkách, že máme uzavřenou celou Éru, a to je roku 2023, můžeme vplout pěkně do 24 a můžeme to vykopnout spousty skvělými projekty. Ale ještě předtím, jelikož Hroty nadhodil otázečku a jelikož lidé, spousta lidí si psalo, že chtějí návrat jisté rubriky, tak já vás nebudu zbytečně příliš dlouho zdržovat, protože upřímně o čísle 91 jsem toho skoro moc nenašel. Když se podívám na nějaký periodické tabulky, na nějaký roky v rámci čínských kalendářů a tak Dále, vlastně nic moc zajímavého. Takže tady ta trivia by byla docela nudná, kromě toho, že jde v desítkové soustavě o nějaký šťastný číslo a že to je nepříznivé číslo matematicky a bla, bla bla. Ale já jsem to trošku překopnul do roku 1991 a, guys, to byl fakt jako rok na skvělé filmy. Dostali jsme tam žhavé výstřely jedničku, dostali jsme tam. Terminátora 2, což teda jako je samozřejmě strašná ikona, že jo? Od milovaného režiséra Jamesa Camerona, kterého Marty miluje. Náhodou, <laughs> Dostali... tenhle film je no. super. <laughs> Dokonce jsme dostali od Berio Sonnenfelda, kterého známe díky muži v černém, tak ještě předtím dělal Adam Adamsovu rodinku. Dostali jsme krásku a zvíře, která tehdy úplně u Oscaru extrémně zabodovala, čili i z pozice animáku to byl extrémně silný rok. A taky mlčení jehňátek, kde samozřejmě extrémním způsobem královal Anthony Hopkins. Takže takový roky bych si přál, to, to, byly, to, byly, ty roky dřív, kdy jsme dostávali desítkový záležitosti. Martin si na to minulé tady stěžoval. Tak, tak. <laughs> Takže Žádný z toho, toho liska... <laughs> Ano. Takže jenom takový krátký průlet do historie a teď se teda můžeme vydat do současnosti. Já jsem vás nepředstavil, tak kromě Hrotyho Martino je to ještě Vejt, Čau, jde. <laughs> já zdravím všechny tak. lidi, kteří to po úvodu ještě nevyply. <laughs> Chudák Vejt, ani ho nezmínit. Ano. Ještě jsem si uvědomil, že tam je ten kluk je Postrach dvě. Vy znáte to? Tu sérii? Jo, to je ten no, Denis, ne? Postrach Denis. Ano, ano. Jo, ano. jo ano. tohle. Hej, to je... Podle mě, já jsem překvapen, <laughs> že do teďka třeba Disney neudělalo nějaký remake. Ty vole. <laughs> Však to se chystá teprve. Okay. Tak jo, uh, pojďme na film, který měl Vejt uveden uh, v minulém roce jako ten nejlepší film daného roku. Je to Poor Things v češtině Chudáčci, uh, kde samozřejmě se po Oscarech uh, pomrkává a dívá Emma Stone. A já si myslím, že Vejt je právě ten, kdo by to měl i vykopnout, protože my se o tom tady budeme teď bavit jako společně znovu, už jsme to viděli, mm -hmm. další tady členové. A jsem zvědavý, jestli se teda budeme konfrontovat s tím tvým názorem, zda jde o tak skutečně působivý film. Jasně, ale ty už to tady nadhodil, já jsem o tom jako jediný mohl mluvit v těch topkách, protože v té době jsem to viděl jako jediný z vás. Je to velice pro mě výrazný film. Režíroval to teda Jorgos Lantimos, řecký režisér, který tím, že v Řecku působil v takzvaný jako podivný řecký vlně, tak se pak postupem dostal do Ameriky. Ty jeho filmy se staly docela jako známýma v takových těch indie rovinách. S Emma Stone točil třeba například favoritku a ty jeho filmy se vyznačují takovým jako divným stylem, který kombinuje takovou jako vysokou stylizaci a nějaký třeba jako filozofický témata trošku nabourává nějaký struktury, chce toho diváka podle mě tak trošku jako jak to říct, uh, vyndat z toho vše, všedního zážitku, nebo jak bych to řekl, no a things, tak to pro mě byla obrovská nálož, připodobnával jsem to tady v těch topkách k všechno všude najednou, byť samozřejmě všechno všude najednou je pro mě jako osobně silnější, jako na emoční úrovni a tak, ale oceňoval jsem, kolik vlastně témat v tomhle tom filmu je a jak krásně jsou jako propisovaný, že fakt jako, je to od nějakého zneužívání, hledání vlastní sexualitě, nahlížení uh, na svět dětskou optikou, postupně jako poznávání toho světa, jak vlastně umí být zlej, jak naopak může být uh, krásný v jisté chvíli. Do toho tam je vlastně ta emancipační rovina, což je hodně probíraný téma právě v kontrastu s tou Barbie, Barbie kdy hromada lidí říká, že právě Poor Things, uh, tak jsou taková jako anti-Barbie film a něco, co by Barbie třeba jako chtělo, uh, chtělo být taky to tak vnímám, ten film je úžasný. Emma Stone tam naprosto exceluje, je nominována na Oscara, myslím si, že ten její výkon je úplně jako zasloužený pro tuhle kategorii, protože ona se tam fakt v tom filmu dokáže proměnit z něčeho, co je na začátku, pak jako potom v tu postavu, jako by tím, že nabide ty znalosti o tom světě a tak, tak se fakt jako promění vám před očima, bez toho, aniž byste to třeba na začátku pozorovali a ten film je uchvatný v několika, v několika rovinách, ať už je to jako pomizan scénu, o, po ten styl, tak právě po ty herecký výkony, po ty myšlenky a velice ho cením, no, jsem zvědavý, co mi na to řeknete, jestli uh, se dostalo mimo hypu a jestli uh, to naplnilo vaše očekávání. No, kdyby to byl jenom tvůj hype, ale třeba i náš, že jo, ctěný posluchač a divák, fanoušek, kamarád Marek Řeháček, ten to taky tady, no, tady na už... Marka. Ano, ten to tady <laughs> hodně jako propagoval. Hele, já bych se chtěl začátku hodně vymezit jenom vůči tomu označení té to anti Barbie. Já samozřejmě chápu, v jaké souvislosti to tady padlo, ale mně přijde, že Barbie jako vůbec jako nechtěla Mít stejný efekt, aby ten film měl ten dopad, jako právě Poor Things. Přijde mi, že lidi to strašně často říkají, protože je to na snadě. Je to vlastně to základní téma, je dosti podobný, ale mám pocit, že právě důvod, proč Barbie tady viděli všichni a má to miliardu a půl na kontě a proč Poor Things bude rádo za 100 míčů, je právě to, že ty filmy jako fakt nejsou tak podobný, jak se říká. A přijde mi fakt jako smutný, že se tvrdí, že Barbie tímhle chtěla být. Kdyby tím chtěla být, tak jako. Ten film je úplně jiný pro Boha. Přesně. <laughs> já si myslím, že trošku předbíháš v tom, <laughs> jakože stejný problém budeme mít i u dalšího filmu, který budeme probírat, Ale já si myslím, že to jak si stěžovat, to, předání... to je jako kámo, jak si stěžovat v rámci. Toho, že mě a Zakýtina filozofické drama o letcích z druhé světové války v Porkoroso a zároveň tu máš Top Gun, což je jako čistý blockbuster. Jako jenom kvůli Jasně. tomu, že to vykládá o pilotech, že to má nějakou jako dynamiku, že to má nějaký téma, o tom, s čím hmm. se oni vyrovnávají. To přece není důvod, abychom řekli. Souhlasím, no, jakože mně přijde, že naopak mě mrzí, že se to právě tohle srovnání používá spíš jako k nějakému tomu zhejtování vlastně té samotné barby, místo toho, aby to člověk jako bral spíš jako takový povýšení toho díla těch chudáčků, že vlastně, já souhlasím, že je dobrý popis třeba těch chudáčků říct, že je to víceméně taková dospělejší, vyzrálejší Barbie, že vlastně se tam rozbírají podobné témata, ale mnohem jako hloub a mnohem jako důmyslněji a myšlenkově nabitě, a je to něco, co já jsem osobně tehdy od té barby chtěl, ale zároveň jsem si dokázal tehdy v tom kině a potom kině sám jako říct, že vlastně to nebyl záměr těch tvůrců, té režisérky, Myslí. a byla to vlastně taková první rovina té debaty, byl to jenom mm -hmm. takový mainstreamový vklad do těchto těch témat a věcí, a nemělo to ty ambice jako myšlenkově nějak úplně revolucionizovat je, tu samotnou debatu a jít rozumím. někam do hloubky a vlastně jak říkal Toreno, jako tam prostě u té Barbie to nebyl ten záměr a byť mě se chudáčci samozřejmě skrz tyhle ty věci líbí mnohem víc a je to film, ke kterému se budu asi častěji vracet, tak mi nepřijde úplně fér tady to srovnání, no. Což... Jo, vy jste se chytli té barbí a to ještě ne, chci ne, jako uzavřít, ne. dát tomu jako můj pohled, než řeknete ty, ty vaše pocity, protože je mi jasný, že tohle je taková ta první věc, jakoby, co chceme zdůraznit na začátek a pak se dostaneme k tomu, jaký ten film je. Každopádně já si myslím, že ne, že ty lidi neosučují vlastně jako tu barbí, protože není tak vážná jako purfings a podobně, ale myslím si, že tady byly i trošku některé věci, kterými jsme naznačovali i v naší recenzi s Rotem a tak že ty feministické témata a to některé jako roviny nebyly tak dobře vystavený v té Barbie, jakože sa sami o sobě, že třeba ten konec pro někoho vyznívá všelijak a bla, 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 A já můžu říct, jako já jsem viděl víc jak dva feministické filmy a tak jako chápu, že tohle je prostě žánr a každý film k tomu přistupuje jinak. Barbie za to absolutně jako nekritizuju, za to, že se vybrala spíš tenhle ten jako povrchnější, blockbusterovější způsob. Každopádně asi jako Uh, jsem schopný akceptovat názor, když mi někdo řekne: Hele, Purfings stvárnilo ty myšlenky kvalitnějc a jako ty témata ukázalo správnější, víc jako. Uh cestou, no, která pořád, asi uh. jsou z ní s více lidma. A to si myslím, že, nebo to byl ten můj jako názor, jo, jo, který já jsem chtěl jo, to byl já, já jsem spíš chtěl předejít, půl. já jsem, promiň, jo, já jsem chtěl jenom předejít spíš tomu, že lidi se strašně chytají věcí a tady ten názor, já jsem, to, já jsem tebe využil jako takového prostředníka vůči těm myslím, lidem, je, jejich názory hodně čtu na internetu teďkom díky Poor Things, víš? A přide přijde mi to prostě jenom smutný, protože Barbie opravdu, jak, jak, tady padlo, blockbuster, je to ženský blockbuster, který ty témata má taky, nerozpracovávají, protože ani na to nemá ten prostor, není to primární te té Barbie. Primární cíle prostě fakt jako bavit, udělat nějakou aby tu show, to vlastně, dostat se do to, těch sociálních bublin a tak dále. Ale Burfings, to jako takový první jako ženský blockbuster svým způsobem, že jo? Protože vlastně nic takového nad jako období v rámci jako ženských uh, témat a vlastně hraček takhle vlastně z dětství tady doteď nebylo. A nemá to vlastně v tomhle precedens a bylo to tvořené právě proto, aby to apelovalo na co nejvíc lidí, aby si to co nejvíc lidí dokázalo užít. Tak, ale pojďme teda na ty poor things. Já vlastně souhlasím yes. <laughs> s tím, co tady padlo. Já si myslím, že Emma Stone tady nemá asi konkurenci v rámci toho hereckého výkonu za ten minulý rok a myslím si, že skutečně by byla ostuda, kdyby jí to akademici nedali. Já jsem byl hodně fascinován hlavně v první půlce, kdy ona ještě není tak jako plně, plně vyzrálá, dospělá, kdy skutečně se hodně chová má nějaké repliky, má nějaký minimalismus třeba i v rámci nějakého pohybu, kdy se zadrhává, kdy má nějaký tiky, tak tohle všechno mi přišlo fakt jako famozní. Přišlo mi, že si to neskutečně dává, úplně adoruj ten její herecký výkon a neuvěřitelně se tímhle u mě fakt ještě vyšvihla. Ne, že bych si myslel o ní, že špatná herečka, ale tady hlavně v těch prvních třeba cca hodce a půl, tak ta mi přišla úplně jako dokonalá, fakt Neumím si představit, kdo jinak by to takhle dokázal zahrát. A mně se na tom filmu vlastně celkově i skrz její pohled a skrz její chování líbí to, že já jsem se u něj dost často cítil, a taky to tady padlo skrz režiséra, tak jako nesvůj. Občas je to takový trošku nepříjemný, občas je to takový podivný, ale takovým tím správným artovým způsobem, kdy sleduješ třeba hned v prvních pěti minutách až takové jako zvláštní sekvence u kterých nemáš ten kontext sleduješ třeba nějaký zmutovaný zvířata sleduješ podivný jako ryby oka v rámci nějakých kamerových jako záběrů sleduješ fakt hmm, jako je čer... je No, no, no. Sleduješ takový ten černobělej filtr, je to celý takový hrozně jako zvláštní, jiný, odlišný. A já mám pocit, že třeba jako ze začátku uh, je to dost takový, že tě to hodí do té vody a chvilku se potřebuješ zorientovat. Ale čím víc jsem s tím filmem byl, tím víc jsem si ho vlastně dokázal užívat. Byť teda bohužel pro mě uh, jsou třeba v nevěstinci určité pasáže, kdy mi přišlo, že se zbytečně točíme v kruhu. Navzdory těmto pro mě je možná trochu delším pasážím, ale neupínám tomu filmu to, že mě vlastně celý celou dobu dozbavil, celou dobu mě měl jako zaháčkovanýho a až do závěrečných titulků jsem prostě měl pocit, že jsem součástí něčeho fakt důležitého, něčeho filmově významného a něčeho, do čeho šla neuvěřitelná píla, píle, energie a hromada práce. Strašně mě překvapil Mark Rafalo, jehož vedlejší role, nebo možná z částí taková hlavnější role, mě tady podle době hrozně bavila. Já mám pocit, že se v posledních filmech totiž trochu nudí a tady mi přišlo, že skutečně jako jede krasou jízdu. Bavili mě všechny ty vedlejší postavy, Willem Defo je úžasný a celá vlastně ta příběhová kostra nebo ten oblouk, kdy prostřednictvím té Emmy cestujeme po různých lokacích, po městech, každá vlastně kapitole svým způsobem nějaký téma, který ona otevírá a se kterým se zbližuje, to mě přijde jako strašně jako zábavný prvek, jak to i divákovi předávat a říkám, až na tu druhou půlku, kde to sem tam pro mě ztrácelo tím tempem a sem tam se to točilo v kruhu, plus teda ten závěr, kdy do hry vstupuje ještě někdo z její minulosti, tak to mi přišlo, že to přišlo v blbou chvíli. Přišlo mi, že to přišlo jako za 5.12, je to tam hrozně odbitý a mě to prostě mrzelo. Buď to mělo přijít dřív, ta pasáž, já to tady nechci spoilerovat, anebo to tam nemělo být vůbec, protože upřímně ten film by to dokázal předat. To, co ona řeší z té minulosti, i bez, bez těchhle scén. Ale jo, jenom, vizuálně třeba jako jasný. skvost. Jo. Uh, chtěl jsem se vyjádřit ke dvou věcem, které se říkal. Za prvé, jako ten art a ta estetika, do které tě ten film hodí. Mně se strašně moc líbí, uh, protože je to asi nejdražší film, který Lantimos zatím točil, a líbí se mi, jak on vlastně dokázal ten svůj styl ukočírovat a že v rámci toho art bizaru, který to je, tak mně to přijde jako vlastně hrozně mainstreamový, taky se to říká hodně v těch recenzích. Že vlastně sice tam máš uh, ty šílený bizarní prvky, ale oni dávají smysl v kontextu toho příběhu uh, vlastně časem se vysvětlí, proč ten svět vypadá tak, jak vypadá, uh, protože to sleduješ prostě jako subjektivního pohledu a krásně si myslím, že to koresponduje a že to není taková ta jako honitba uh, nebo nějaká neodůvodnitelná prostě věc, ale že ten režisér v podstatě ty kroky a ty pohyby kamery, který dělá, tak dělá z nějakého důvodu, to se mi hrozně líbilo. No a pak druhá věc o tom tempu, všiml jsem si taky, že to vytýká hodně lidí, a zatím ten film se viděl jenom jednou, takže vlastně na poprvé tam pro mě bylo tolik informací a mě vlastně i uh, řekněme nějaký ty sexuální roviny v tom nevěstinci tak moc fascinovaly a vlastně jsem tako na to hodně koukal z toho psychologického uh, režimu, kde hmm. prostě jsem koukal jako jaký různý faktory uh, lidský lidské osobnosti toho jako zvýrazně a tak, že mě to vlastně tak jako by bavilo na té intelektuální rovině, že jsem asi úplně necítil, že tempově nějak zpomalujeme nebo jdeme někam jinam, ani u toho manžela, ale to se může samozřejmě změnit druhou projekcí, kde už budu jako vědět a hmm. víc si tam všimnu takovýchhle věcí. Taky čtu teďka knihu, tak jsem hodně zvědavý, jak je to vlastně ve knize v předlozenu. Tam je spíš jako problém, že mám pocit, že ten film uh... Tak trošku jako třikrát končí a třikrát je furt přerušen nějakou další linkou novou. Víš, že nevím, no, musel bych to asi taky vidět Jasně. jako trochu častěji. No, ale já třeba souhlasím s tím, co tady říkáš, že po době době jsem viděl fakt artový film, který mi nepřišel, že to je taková ta honitba prostě, no, autorova. Takže s tímhle určitě souhlasím. Ale Hroty, taky se vyjádří k tomu. Ty tam koukáš na nás jako takový tak, chudáček. Co, co dodat? K tomu, co už jste dodali, no. já myslím, že jste to krásně rozebrali. Je to fakt fascinující snímek. Pro ty, co náhodou si tady přemýšlí, o čím se tady bavíme, tak vlastně ta zápletka je taková, že sledujeme, jak šílený vedec víceméně oživí jednu slečnu a ta vlastně začne poznávat ten svět v dospělém těle, ale s nějak myslí malého dítěte, takže vlastně roste velice rychle a vlastně ona, že začne tak jako víc poznávat ten svět, sama jako roste a vlastně začíná jako takový nepopsaný list papíru, který postupně s tím, jak poznává ten svět, jak se jí dějí určitý věci, tak se formuje ten její charakter, ta její osobnost a to, jak vlastně vnímá celkově to dění toho světa. Je to skrz to neuvěřitelně zábavný a fascinující jako zážitek, protože vlastně můžeme vidět, jak ona se střetává s dost běžnýma věcma, na kterými už jsme vlastně zvyklí, na který jsou nějaký ty konvence typický, společenský, nastavený, ale ona je spochybňuje tím vlastně dětským rozumem, že jo? Ale z jejího hlediska to působí takým zvláštním a odůvodnitelným dojmem, jelikož má právě to tělo té, té dospělé ženy, i když mluví vlastně tím dětským pohledem, a skrz to je to fakt jako úžasný snímek, který je chytře napsaný, uvěřitelně napsaný, přesto jak bizární zápletku a dění tam se odhrává. A ta Emma Stone je tam fakt jako vynikající. Přijde mi, že jako kde, jaká herečka by snadno mohla tady z podobné role udělat fakt jako mega cringe záležitost, ze které bys prostě nechápal vůbec, co sleduješ a je fakt těžký jako zahrát tady tuhle roli tak, aby byla uvěřitelná od začátku do konce a to se jí podařilo, takže já souhlasím s tím, že prostě letos ten Oscar patří jí a pokud to vyhraje někdo jako jinej, tak to bude větší bizárek typu Urfings. Ty jo, jako souhlasím do velké míry i s Torenem. Mě vlastně jak nevadil ten bizární svět jako takový. přijde mi, že je do toho člověk docela dobře uvedený, že... Uh, je dost přístupný právě i oproti těm předchozím filmům toho režiséra, který umí být dost nejednoznačný a tohle je docela přímočarý, byť samozřejmě člověk se na tím musí zamyslet a musí tam trošku přemýšlet v nějakých niancích. Ale ale celkově jako tempo bylo pro mě taky místy problém, nebyl to žádný zásadní problém, ale tam prostě pár momentů, pár scén, kde jsem měl pocit, že ten děj a vlastně i to, co se rozebírá, tak trošku stagnuje, tak trošku stojí na místě, přešlapuje na místě chtěl jsem vědět, jako až se to posune dál, nebo nebyl jsem si jistý, kam vlastně směřujeme a trošku jsem se ztrácel v některých těch momentech, ale pak si mě ten film vždycky hnedka získal zpátky, hnedka mě jako dostal novými motivy, novými scénami a ne enormně jsem si to užíval, no. A jak se tady zmínilo, Mark Ruffalo je tady fakt jako boží a ta jeho energie a to, jak si to užívá přímo jako promlouvá na diváka a naladí se na tu jeho vlnu, takže v tom hmm. je to fakt jako fenomenální film, který si myslím, že může být pro kdekoho enormně zábavným jako snímkem, když, když se na to dobře naladí a uh, myšlenkově je to fakt strašně nabitý, jakože to právě, jak můžeme vnímat ten svět skrz ty dětský oči, tak právě rozebírá ty nejrůznější témata, jak Vejt nakousával a to nese tam přímo do živýho, ať už je to nějaký to, ta role ženské ve společnosti, to uh, nějaká emancipace jí samotné, to poznávání sexuality a tak dále, to všechno je tam fakt jako vkusně a strašně dobře zpracovaný a je to radost rozbalovat, no, tenhle bizární balíček, přičemž ta audiovizuální stránka tam se nedá absolutně nic vytknout a i ta hudba je tam enormně jako poutavá a skvěle podporuje veškerý to dění na tom plátně a hmm. vlastně to ve mně až tak evokovalo jako nějakýho hudebníka, co se jako učí pomalu Uh, melodi víc me melodii a tak, a je víc tak sehranej, stejně jako ta Emma Stone se stává víc a víc jako běžným člověkem. A ten konec, bohužel, jako taky, bo jakože cítil jsem tam fakt úžasný tak na branku, ale tím, jak tam přišla ta 10-15 minutová sekce před koncem, tak to pro mě nemělo spíš tu emocionální katarzi, kterou jsem od toho filmu asi chtěl, kterou jsem tam už prostě cítil. Už jsem viděl, jakože fakt to má ten tak na tu branku, že to tam jako zaboduje, ale bylo to přerušeno a samozřejmě tuhle sekci jako takovou bych vůbec nevystřihával, strašně se mi líbila a přišla mi dost výrazná jako na to, pro ten příběh a pro ty témata, na to, abych ji jako mazal, ale prostě mi nesedlo to umístění v tom filmu, no. Hmm, tam je asi důležitý že tady jako padlo, jak to kombinuje ten art s tím mainstreamem, tak já si myslím, že jako hlavní důvod, proč ty lidi z toho kina úplně nebudou odcházet, navzdory třeba té audiovizuální stránce, která je taková atypická pro to, co asi ten konzum většinou kouká, je to, že ten film je fakt extrémně zábavný. My jsme to tady už jako teda naťukli a řešili, ale ten film, i když probírá dost jako silný a těžký, náročný témata, tak mě až jako velice mile potěšilo, s jakou jako lehkostí, s jakou absurditou to právě občas umí podávat. Willem Defoe je podle mě úplně jako úžasná postava, která zprostředkovává až takovou jako satiru, kdy všechno tak jako komentuje svým speciálním způsobem, jelikož on sám vyrůstal v nějaké rodině, on sám má na sebe nějaké, jak, jak vlastně vnitřní, tak ty venkovní jízvy. A musím říct, že z tohoto hlediska právě jeho postava a jeho komentáře mi často ten film jako dost povyšovali. Je to skvělý si... černý humor no, do toho tak, filmu tak. a je to mega zábavný poslouchat. A on skrz to vlastně má i dost taky. Úžasný jako oblouk a vývoj nějakého jo. uvědomění a, u něj, a další věci. U něj právě chci říct, že on je jedna z mála postav, ke které jsem vlastně během toho filmu a toho sledování i jako fakt něco cítil. A tady narážím právě ještě na jeden můj nedostatek, že navzdory tomu, jak je to skvělý film, a mohl bych tam jako jenom vyloženě lamentovat, jak tohle je skvělý, tohle je úžasný, tohle tohle, tak mě to emocionálně prostě nezasáhlo, bohužel. Takže to je taky třeba důvod, proč já jsem teda nedal ten plný kvalt, ale. Všem doporučuji a myslím si, že to je určitě mascí záležitost. Jenom já osobně, když to vezmu zpětně, nejsem si jistý, jestli bych to fakt v té topce minulého roku měl. A pokud ano, bylo by to spíš níž než výš. Hmm. Tak jo. <laughs> <laughs> tak to jste mě nasrali, odcházím. <laughs> ne, ne, já akceptuju názor i mi vás samozřejmě líto, ale... <laughs> <laughs> Jsou To prostě kudačci, no. Přesně. <laughs> no, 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 <laughs> <laughs> Tak jo, tak Marta, ty jsi teď přihlásil o slovo, tak se toho můžeš chopit a společně s Hroťákem můžete probrat film, který nebyl v kinech, je na Netflixu a pokud o tom nevíte, nevím, jestli si to zjišťujete tyhle věci, tak už teď se umístil v top 10 zahraničních projektech právě u tohoto streamovacího giganta, takže je to velký úspěch a Bajona, který ten film točil, tak pravděpodobně s nimi natočí ještě pár dalších filmů. Marta oblíbený režisér, mimochodem. Ano, já, jsem, já tím klidně začnu. mě Bajona nevadí. Já, I když jsem hodně zhejtil jeho předchozí film, tak tam byl problém hlavně na straně scénáře. Jako, co se týče režie, tak mi to až tak nevadilo ten film. Rozhodně jsem tam viděl, že tam byly záblesky, kdy Bajona se snažil to vytáhnout do nějakých jako, uh, lepších kvalit. Ale ten scénář prostě mu to nedovolil. Uh, tady je ten scénář o trošku lepší, tady mu to napsal sám život, uh, protože tady máme příběh o pádu letadla, který podle mě patří k těm, jeden, k těm nejznámějším, uh, jako takovým uh, mezi těma nehodama leteckýma. Já osobně třeba jsem ten příběh poprvé viděl v učebnici angličtiny. My jsme měli hmm. prostě nějaké cvičení a tam bylo přímo tady nějak úryvek o, o tom, co se stalo. Bylo to jako, že myslím, že jak, jak z novin nějaký článek jsme museli překládat. <kým> a já si pamatuju, že ještě než jsme došli jako k té, uh, tady k té kapitole, tak já jsem si tak jako prolistával tu učebnici a tady na to jsem narazil a dost mě to zaujal, tady ten příběh. A teďka, ještě musím teda z říct, že neviděl jsem ty předchozí filmy, protože oni jsou nějaké dokumenty, je nějaký film, myslím, z 93. nějak přežít se to jmenuje, nebo tak něco. Ty jsem neviděl vůbec uh, nic, kromě toho, co bylo napsané v té učebnici angličtiny, o tom nevím. A byl jsem docela uh, natěšený na to, jak, jak, právě Bajona si zvládne třeba na deputaci u mě. Na uh, takhle první slednutí na ty, třeba ten první polovina toho filmu, mě dost bavila. Byl jsem překvapený, že jsem čekal, že si bude nějak budovat ty charaktery ještě před tou samotnou nehodou, ale tady je to fakt jako 10 minut, nějaký lehký úvod a 10 do letadla hned je ta, ta samotná nehoda. Takže většina toho snímku, ať mám myslím, nějak dvě a půl hodiny, tak se odehrává v podstatě až po tom, co, co, se stane ta, ta nehoda. Takže je to fakt ve všech ohledech takový ten survivor, kde prostě sleduje ten nějakou nepříjemnou situaci a jak se s tím popasují ti lidi. Přijde mi, že je to dost s respektem natočené. On se tam dává jako záležet na tom třeba, aby jmenoval postupně ty oběti a aby každému dal trošku prostor jako ukázat třeba, co se mu stalo nebo tak. Takže myslím si, že třeba pro lidi, kterým je to blížší, z té jižní z Ameriky, tak si můžou říct, že třeba jako tohle je dost s respektem natočené jako příběh o té, o té události. Na druhou stranu ještě, Bajona je fakt dobrý režisér, tady se to ukazuje hlavně při té, při tom samotném dopadu to, toho letadla, kdy i v té, v tom totálním chaosu on si vždycky najde jako moment, který vám ukáže, aby to jako ještě dostalo tu správnou jiskru, jo, třeba jenom se někdo někde praští, někdo vyletí, nebo detail na to, jak se postupně rolujou ty jednotlivé sedačky, tak potom ten chaos má fakt jako fyzický dopad, že to není jenom prostě něco se děje a lidi umírají, ale že fakt jako soucítíte s tím, jak tam vidíte, jak se někomu zlomí noha nebo něco takového, fakt to působí uh, hodně brutálně a su surově. Potom, co, co, už je ten pád, tak to přijde do takové té polohy, že je to spíš o tom moralizování těch postav. Hodně se tam řeší právě jako ta morálka, kdo si co dovolí, kdo má jaké hranice, v podstatě, aby přežil. Tak tady tyhle ty věci přijde, že jsou celkem v pohodě podané, není to nic extra, jako že bych úplně jako tady vřískal blahem, jak mi to klade filozofické otázky, na které nemám odpovědi, nebo něco takového. Je to jenom jako, že asi to, co byste očekávali v té situaci, ale je to vkusně udělané a nemám s tím celkem problém. A co pak mě překvapilo, že nevěděl jsem třeba vůbec o té lavině, což bylo pro mě docela šok. Pak se to zase jako nakoplo to, to drama na, na vyšší úroveň a začal jsem to celkem prožívat, jako s nějakou postavama. Rozumím, musím říct, že není to filmu, které, který mě nechával úplně chladným, ale zas uh, pořád tam ještě něco chybělo. Nenašel jsem si úplně jako k těm postavám tolik, uh, tolik cestu, jak bych chtěl. Mm, možná je to i tím, že popravdě, jak jsem se na to koukal v té španělštině, myslím, to bylo. Uh, nejsem si teďka úplně jistý, jak oni, jak oni mluvili. Myslím, ale... si, že je, šp... jo, je to španělština. Mm -hmm. Tak uh, třeba, když tam mluvili přes sebe nebo tak, tak jako, neměl jsem úplně, nedokázal jsem si najít jednotlivým postavám až takovou cestu, že bych je rozpoznával. Oni mezi trošku splývali mezi sebou, jakože ne, nebyly tam nějak úplně výrazné osobnosti, až, až třeba na pár lidí, co tam potom ke konci to tam nějak v podstatě zachránili. O, ještě menší plus to má u mě za toho vypravěče, jak si to tam trošku jako pohrálo s tím, a to teda nebudu úplně, abych to nespojiloval, ale prostě tam je takový tr menší triček s tím, kdo to vypráví ten příběh. Tak tohle bylo cool, ale říkám, jako celkově mám z toho filmu takový po pocit, že je to jenom solidních 70%, kde uh, jako ty dvě a půl hodiny mi celkem utekly, bavilo mě to sledovat, ale nemyslím si, že se k tomu budu nějak vracet, nebo že by to byl film, který bych až nějak extra mohl doporučovat. Třeba lidi, kdo mají jako vyloženě rádi nějaké uh, filmy podle skutečných událostí, tak tohle je přímo jako ten... Uh, ten správný film pro vás, ale nějaké široké veřejnosti trošku mi překvapuje právě, že na to Netflixu se to až tak hitlo. Což možná hmm. spíš ukazuje na to, jak ostatní projekty jsou špatné, že když dostanou jako něco, co je aspoň jako po řemeslné stránce a po té technické stránce jako na vyšší úrovni, tak hned je to z toho nějaký hit, no. Podle mě vůbec na Netflixu a na žádné si služeb nerozhoduje kvalita těch filmů, tam prostě rozhoduje daný téma, jak se o tom mluví, jako v bublinách mm. a jakou to má kampaň. Ale to mě tomu hodně pomáhá to, že je to právě podle té skutečné no. události a tady ty věci hodně na tom Netflixu hrajou. Jo? Jo, jo. Tam jede spíš ten True Crime, tak ale tohle je něco z podobného soudku, bych řekl. Mm. No. Ale jsem, jsem fakt rád, že z toho popisu to zní jako ta poctivá žánrovka, byť to teda jako není asi ni nic dál, ale i tohle jako stačí, no? No já bych řekl úplně, že není to žádný zázrak v andách, ale je to prostě solidních 70%. No, okay. hmm. no já víceméně jako souhlasím s tím, co říkal Marťas, jakože zrežírovaně je to fakt velmi, velmi dobře a ta první polovina třeba filmu mi fakt dobře odsejpala, tam jsem si to hodně užíval, hodně jsem to prožíval s těma postavama. Vlastně ten scénář je dobrý v tom hodně, že tam se jako neutápíš jenom v jedné emoci, že tam prostě netrávíš čas jenom v nějaké depresi nebo v nějaký jako beznaději, ale umí to dobře jako střídat ty momenty, kdy ty postavy jako se odhodla něco zjistit, najdou nějaké nové věci, změní se tak trochu to status quo. Pak tam máš třeba právě jako moment, kdy jsou tam jako mega vlastně šťastní svým způsobem, jako že se tam nějak zžili, dokážou se zabavit, najdou se nějaký způsob, jak to tam prostě přežít s dobrou náladou, ale pak jako zase Právě ten film krásně jako přijde do roviny, kdy přijde úplně největší pohroma, co tam jako je. Jak už Martě zmínil, že se tam jako objeví ještě lavina a to jim zase jako přivaří. Zase to znění úplně jinak, celý ten tón, to vyznění a tohle z toho střídání je tam strašně dobrý a i právě nějaký překvápka, jako třeba to s tím vypravečem a tak dále, jsou tam velmi fajn, ale osobně jsem právě měl hodně problém v rámci toho filmu v tom, že ten scénář mi nepřišel zas tak dobrý právě v těch postavách, že prostě jsem si nenašel k ním moc cestu mimo tu jednu, která potom už po té druhé polovině nemá moc prostoru ani, Dále jsem jako čekal, že tam právě budou trošku víc ještě do toho živýho s tím tématem, který to má, že to právě bude trošku ještě víc filozofovat. Mm. Jak Marta říkal, je to podaný tak, jako rád, ale já jsem doufal, že to víc zvyšťaví. Tak vlastně... jeden moment, kdy teda pod, podle mě to fungovalo na nejlepší úrovni, tak bylo, když tam byl ten moment s tím manželským párem mm. a oni se vlastně dostávali z té laviny, ty vidíš, že se tam něco jako pokazilo a oni se potom ještě k tomu zpětně vraceli v té jedné scéně, kdy to vysvětlovali vlastně, jak až moc velké pekle to bylo, ta situace daná. Tak tam se mi to fakt líbilo, tam to bylo vytěžené na maximum, to bylo ale skvělý. chtělo by to víc takových momentů, aby to mělo ještě větší dopad pro mě, no. Přesně, no. Právě mi tam potom vlastně v té druhé polovině Uh, chybělo víc takových chvílí, víc takových těch momentů, mm. který by mě fakt jako semleli, který by mi něco předali a vlastně ta druhá půlka už pro mě byla jako taková delší odezva, takový ozvěny toho, čím to začalo a už jsem vlastně nebyl tak ponořený, už jsem to prostě tolik nedával a vlastně mi to přišlo takový zbytečně možná až dlouhý, že kdyby to zkrátili klidně o té půl hodinky, tak bych byl podobně jak Marta na těch 70%, takhle jsem o něco trošku níž, užil jsem si to, bylo to jako fajn zkouknutí, pokud člověka zajímá ta tématika, ale je to právě jedna taková jednohubka, co si člověk dá a nějak se k tomu vracet vlastně nebude, protože mě tam chyběly nějaký ty fakt výraznější momenty, i potom v, té třeba v tom finiši, kdy se tam jako vydávají na nějakou tu výpravu a tak dále, čekal jsem, že to bude mít ještě víc takovou nějakou údernost, Třeba jsem si vzpomínal zpětně na toho Covenanta od Guy Ritchieho, který tam prostě má taky e, výpravu, že jo, toho jednoho v té polovině toho filmu, jak tam tahá toho druhýho a je to takový fakt epický a člověka to úplně ponoří a se mele, tak mně vlastně přišlo, že tohle v některých chvílích ten drive tak trošku postrádá, je to škoda, ale jako určitě je to OK věc, která neurazí, ale vlastně ani nějak extra nenatchne, no. OK, tak jo, tak já si myslím, že je na čase vytáhnout tu kočku z batohu, a aby tady furt nenašlapovala. A vezmu to nějak po pořadě, aby se to tak trochu prostřídalo, tak já se toho chopím hned na začátku. Dokin vstoupil nový film Matthew a Vona, což se asi tady jako s klukama shodneme, že hlavně ze začátku v jeho kariéře tak jsme jeho filmy očekávali s velkým napětím, protože tam fakt si pal jeden banger za druhým. Můžu tady v rychlosti jenom zrekapitulovat, že má pokrv extázi, Kikes, Hvězdný prach, X-Men první třída, pak teda se rozhodli jít do světa Kingsmenu a kromě prvních dvou dílů dělali ten prequel. No a teďkom nám nadělil vlastně další špionážní záležitost, která se jmenuje Argyle, tajný agent. A je to věc, která na první pohled působí dost jako samostatně, působí jako něco úplně novýho, ale vlastně i během toho filmu zjišťujete, že tam jako určité souvislosti jsou. No a ten film má především velký problém s tím, že i v reklamní kampani se dost zvučně a okatě hlásil jako film, který asi bude mít v hlavní roli Henryho Kevila, byť si teda ten prostor bude tak nějak jako přehazovat se samým Rockwellem, který mimochodem teda já mám hodně rád, je to velký sympatiák a jsem rád, že po dlouhé době mají takovou velkou blockbusterovou roli. No a já tak jako zjišťuju z těch reakcí, že dost velká kritika je právě o tom, že se lidem líbí začátek filmu, protože je to přesně to, co ten film nebo v trailerech, co bylo naznačováno, ale z nějakého důvodu, jak kdyby potom lidi přestali ty trailery dokoukávat, protože ten trailer samotný taky jako vám vyzradil, o čem to přesně bude. Že to nebude o tom Kevilovi a o té, jak tam bude Dua Lipa, John, John Cena a tady ty lidi. A bude to fakt úplně o něčem jiným. No a hodně zjišťu z těch komentářů, že je to takový kámen úrazu, plus teda to, že Matthew Vaughn se tady rozhodl svůj špionský film udělat dost po svým. Pokud ho znáte, tak víte, že on se neštítí nějakých jako bizarností, necítí se nějakého pro někoho možná až jako nevkusu, nějakých výrazných barev, přepálených písniček, jako fakt šílených kreací, kdy jen si vzpomeňte na jeho předchozí filmy, co třeba v Kingsmanech se všechno dělo za ty zvěrstva. A já souhlasím s tím, že třeba u Ergaila jako ho hodně dupe na ten plyn. Jo, působí to skutečně, že tady se úplně zbláznil a že se rozhodl úplně jako kašlat na jakýkoliv názory, na nějakou zemitost, úplně se odpoutal a fakt si dělá jako co chce. Což rozumím, že pokud někdo na to nepřistoupí, tak jako si řekne, že to je totálně VTF film a jako totální odpad. Z druhé strany mě ale trošku jako překvapuje, že spousta i diváků v tom nevidí jako tu tu srandu, že v tom nevidí tu komedii, tu nadlehčenost, protože od prvních sekund toho filmu, kdy doslova každá druhá postava vám mrká do kamery a mrká, mrká přímo na vás, na diváka, tak jako víte, na čem jste a víte, že tohle se fakt jako nebere vážně a že tady se hraje až s, nějakým jako, s nějakou metarovinou. Já vím po diskuzi s vejdem, že třeba veď má problém, on chápe tady tohle všechno, že je to tak, když tak kývní že yeah. jako, ty chápeš, že to byl nějaký účel toho filmu, být jako odlehčený a šílený, ale třeba to by to vlastně jako nesedlo po té stránce. To a tady rovnou můžu právě už jako nadsadit, že tady budeme mít asi trošku, trošku větší diskuzi. Ale já teda jsem fakt jako v tom táboře těch lidí, kteří od začátku do konce prostě se jako fakt vezli, hrozně jsem si to užíval. Naprosto nemám problém říct, že to je fakt s proměnutím píčovina, ale přišlo mi to, přišlo mi to jako zábavná píčovina. Hrozně jsem rád, že Sam Rockwell tady má několik akčních sekvencí, kdy je vlastně tím hlavním špionem, který tady má výbornou choreografii u scény ve vlaku. Tam je fakt jako taková kanonáda nápadů. Líbí se mě ta typicky hravá uh, Matthewova kamera, kdy prostě to hodně zoomuje na ty kontaktní souboje, nebojí se využívat předmětů té samotné lokace, využívat právě toho, co ten vlak třeba může nabízet. Líbí se mi, jak to kombinuje a stříhá do rytmu té písničky. Líbí se mi, jak samotná písnička reprezentuje to, co se jako děje je v té scéně, baví mě vlastně i ten timing těch vtípků, těch joků a když jako pominu občas dost hnusný digitál, fakt mám problém s tím digitálním a celkově s, s, tím, jak to vizuálně prostě občas vypadá, tak já jsem si ty scény hrozně užíval a já to tady řeknu vejce furt jako směje, to není, že bych jako mluvil o něm, ne, ne, ale... Já mám připravenou recenzi. Jo, jo. Mě. A mně prostě jenom přijde, jako fakt mám problém chápat, že někdo řekne, a nemyslím teď konkrétně tebe, že prostě von jako už neumí točit. Mně prostě přijde, že pokud tady něco ten film jako má, tak to jsou scény, které prostě mají nějaký, mají nějaký nápad, kolem toho nápadu je postavená celá sekvence, ten nápad je využitej úplně ty vole do mrtě, úplně do dřeně. ještě k tomu je to nějaký payoff, který je naznačený 30 minut předtím, je to většinou fakt jako hodně dobře natočený v rámci té kamery, nějakého střihu. A ano, ten vizuál, jak jsem tady řekl, nemusí být top noč s tím souhlasím. Ten film je často prostě ošklivej, protože sází na to digitálno. Ale jako v rámci té samotné kinematografie, v rámci toho blockbusteru zábavného a odlehčeného, mi to přijde úplně jako úplně v pohodě. A bylo tady hned několik sekvencí, kdy jsem si říkal, ty vole, tohle je jako cool. Mám trochu problém s s tím, že tady kromě sama Rockwella máme v hlavní roli i Bryce Dallas Howard. Ona v té druhé půlce trošku přepne tu svou polohu, zatímco ze začátku sledujeme jako spisovatelku, která teda potká sama Rockwella a zjistí, že jako její romány mají uh, určitý, jako, určitou důležitost v, to špi, v tom špionském světě. Tak ona potom jako v té druhé půlce přepne do takové jiné polohy a tam myslím, že jsme se na tom s shodli. Uh, tam mě to prostě úplně nesedlo. Člověk ji to úplně nevěřil a teď já nechci jako odsuzovat její samotnou post postavu, teď myslím fyziologii, ale <laughs> prostě se mi to úplně jako nebaštil, Nepřišlo mi, že by ona mohla být nějaká špionka. Jo, takže z tohoto hlediska ta akční poloha mi u ní moc nesedla. Byť teda hra je podle mě skvěle. No a jinak to má taky ty typické trademarky, no, je tam prostě Samuel L. Jackson, má to samozřejmě scénu, kde nějaký jako rostomilý zvířátko, hodně se tam stříhá, ta akce tam je, ale já jsem si to opravdu užíval a dokonce uh, jsem si užíval i ty naprosto jako d záporáky, kdy tu máme Bryna Cranstona, který doslova jako čumí do kamery a úplně fakt jako stupidním způsobem říká, ty vole, vidím úplný hovno, anebo do prdele zastavte ho někdo, prostě fakt ty typický čízy záporácký hlášky, ale jelikož jsem byl na té vlně a lá rychlá zbesile, tak jsem si to prostě užíval. Ale rozumím, že to někomu prostě nemusí přijít vtipný, rozumím, že to pro někoho může být moc, ale čemu nerozumím, je to, že pro mnohý ten von tady jako prostě neumí točit. To si prostě fakt nemyslím a neříkám, že scénář je chytrej, ale přijde mi to vlastně ve svém žánru úplně, úplně v cajku. Tak a teď, aby se to vyváželo, tak vejde můžeš. Tak ty jsi napsal recenzi, ty teď budeš samozřejmě chytřejší, já jedu z Patra, takže... Ne, ne, ne. Tak jsem to viděl. <laughs> viděl jsem Ergail, tajný agent a co si myslíte, líbilo se mi to? No nelíbilo. Ten film je špatný. Dopředu říkám, že jde pouze o můj názor. Nikomu jeho názor neberu. Je to váš názor, pokud jste si film užili. Výborně pro vás, jsem za vás rád. Můj vztah k Vonovi, aby mě zas nikdo náhodou neprskal a nebyl u komentářů, jak jsem strašně nefanouškem a podobně tak Kingsmeny miluju. Považuju to za poslední desetiletku. to nejzábavnější stuj. a nejnálaškovanější a nejakčnější. To je moje recenze! Co fakt vzniklo? To je moje recenze na Transformers! <laughs> jo. Ty šuráku, to je vole! <laughs> Dobrý, tak odhalili jste mě. Já jsem tady měl přepsanou uh, Tonovu recenzi <laughs> na Transformers uh, zánik, který perfektně, perfektně říká, v čem prostě mě se ten film nelíbí. A uh, jasně, ty už to tady pojmenoval. Prostě Matthew Vaughan, Nechtěl točit další Kingsmeny, nechtěl prostě, jak to říct, točit takový ten uzemněný, prostě, jak to říct, uzemněnou ak akční blbost, což u Kingsmenu by the way, je pro mě úplně šílený, že se dá říct, jako že to je nějaká uzemněná <laughs> <laughs> jako věc, protože Kingsmeny jsou strašně jako přepálený, přehypovaný, ale furt v rámci postav, v rámci emocí, podle mě fungují a jsou jako nadstandardně dobře napsaný a natočený a tohle všechno, jo. Uh, ale dobře, ok, uh, takže Matthew Vaughn si řekl, udělám tady prostě parodii na, uh, na špionážní uh, žánr, vyblbnu se u toho vůbec, to se nebudu brát vážně, já by the way, jsem ani ty trailer předtím neviděl, takže já jsem se vůbec netěšil na Henry Kevilla, vůbec jsem nevěděl, co se o, o, o mě čeká. Samozřejmě jsem potom pochopil jako tu metarovinu, říkám si, aha, jasně, takže tam půjde prostě o nějaký uh, kontrast mezi tou spisovatelkou, mezi tím, jak natočí ty, uh, ty, tu jak ona píše ty špionážní knížky. Potom jsem pochopil, že tady budeme hrát s nějakýma scenaristickýma twistama, že to půjde jako ala směr. Hra od Davida Finchera, kdyby ale hra chtěla být takhle prostě jako parodická a takhle prostě svetovaná, s tím, že prostě každou půl hodinu tam máme totálně nepravděpodobný zvrat ve stylu právě těch jako Bčkových, 80 devadesátkových špionážních uh, akčních dramat, ze kterých si Matthew Vaughn tady v tomhle filmu dělá prdel. Ale s čím mám problém, tak mně se to fakt jako nezdálo vtipný a přišlo mi to jako cringe as fuck, vůbec jako nechápu, uh, jak, to, jak to říct, uh, Toren, když jsme si psali, my jsme měli takovou jako diskuzi mezi tím, tak on mě hodně osačoval, nebo osačoval. prostě byl zvědavý, ptal se, jak já to nemůžu chápat, když já mám rád takový filmy jako Flash a tohleto a Flashovi to odpustím a tady to je něco jiného, ale ty vole, jo, Flash je prostě jiný film, protože Flash tam jakoby vnímám, že je víc vrstev. jak když jsem koukal na Flashe, ty vole, už se zase o tom bavíme, o tom Flash film v roku, prostě film v Flash, vůbec popisuje, jo. Fl Flash prostě, jdeš na to, vůbec čeká, že to bude totální shit, neumíš si představit jako nic jiného. A pak nejedný, no tak to dostane... není pravda, pozor, já teda, když jsem šel na Flash, já jsem neříkal, že to bude šit. Já tak. jsem čekal film roku. A taky jsem okay. ho dostal. <laughs> <laughs> Takže čekáš dvě věci, tě čekáš prostě film roku, který bude vele kvalitně natočený tohle všechno. A nebo prostě dostaneš jako šit jako ve stylu rychle a zbesile. Ale ty přesně dostaneš nějakou úplně meta, totální jako uh, jako flashe prostě dostaneš, kde vůbec jako to nejsi schopný analyzovat, jako co už je vlastně na, na hraně jako tý snesitelnosti a čemu se jako prostě ne, nebudu popisovat, v čem je flash vtipný. Ale přijde mi, jako by se Matthew Von vlastně jako snažil vyvolat nějaký takovejhle dojem, řekněme, metahumoru a trošku jako tý nadsázky, parodie v tomhle filmu. A podle mě se mu to absolutně ne, nedaří vlastně udělat s takovýmhle jako šmrcem a s takovou jakoby úrovní, jako má ten Flash, jako má ty vole i ten debilní tajkovi, který, se kterým se tady jako uh, že říkáme, jak Thor uh, Love and Thunder se nám nelíbí. Já jsem ho teda furt nevěděl, ale to i to Thor. Garo. Podle mě je to pět <laughs> film. Jo, jo, přesně, ale, sorry, tajkovi se to prostě daří líp než vonovi, protože von se tady furt jako snaží a podle mě v 90% totálně failuje. Fakt jako, když jste psali na Instagram, jakože je to pro vás jako zábava a že jste se o toho mě, fakt zajímalo. Pak jako ze srdce se vás nám. učil, jste se do smále. smáli. Dobře, učil. začnu. To začnu. V u toho testu, momentě... jako když ne, tam... Uh, ne, mluvit, Rafael... ptáš se. Ptáš <laughs> se, tak mi nem odpovídat. Já jsem ještě nemluvil. Budeme se střídat, hlty. já budu říkat jednu scénu, ty říkej druhou. Hele, hned na začátku filmu, moment, kdy Dua Lipa jede na motorce, ona jede, John Cena si popí svoji kávičku, položí kávičku a svou jedinou pravačkou prostě přijíždějící vole motorku a její pasažérku prostě svou obyčejnou pravačkou chytne vole ve vzduchu a zastaví. Jo, tak ten moment, jak byl natočený, mě prostě přišel okay. vtipnej. vtipný. Druhý moment, než na něj, než na něho zapomenu, je to, když sam Rockwell asi pět minut vysvětluje Bryce Dallas Howard, jak má správně usmrtit ležícího nepřítele na zemi tím, že mu twistuje nohou, vole, a že mu má prostě kopačkou rozbít vole hlavu vole. Jo, takže když tam popisoval pět minut tuhle sekvenci Hej. a pak je to vygradovaný do té akční scény. Já vám jenom tak jako kontrast pocitů, protože zatímco co se u toho bavil a koukal na sama já s těma očima a hroty taky. I Evžen. Jako, dobře, všichni tři se tam prostě tamili tomu, jak sama Rokvila vysvětluje, Braž dala za tak má usmrtit týpka. Tak já jsem na to čuměl a říkal jsem, proč tohle to má pět minut? Proč to natahuje tak strašně dlouho, když to nefunguje? A já Ej, jsem byl ale... v plném čase fedosáhle. A smálo se... Deset lidí. U nás se smál celý kino, kámo. U všeho, vole. Ale celý kino bylo sedm lidí. Sedm <laughs> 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 lidí a čtyři. Kámo, ČSFD projekce. Všichni víme, že na ČSFD projekce chodí pozemní. Na ČSFD projekce právě chodí medián lidí, kámo. Tam prostě chodí úplně všichni kategorie. To je mainstream, <laughs> mainstreamové jako publikum, jo. Ale mně se a líbí, fakt... že ty jsi řekl o spoustě těch lidech, že pro všechny to byla stračka. Pak se podívám na ty lidi, který jsi jmenoval, a všichni tři hvězdy. A já, to je stračka. <laughs> Hej, jako v po... já s tím mám problém i ten, že mě tam fakt jako nebavilo to řemeslo. Já jsem si, pr... to, to je další věc, o který si jako říkal, že prostě, tak ale je to pořád jako akčně dobře natočený a tak ale mě hrozně štve, jak Matthew Vaughn i v té parodii, tak mm -hmm. ze všech těch trademarků, který v jakýmkoliv jiném jeho filmu jsou prostě zábavný, uh, jako přesně taková ta přehnaná akce, uh, nějaký to vybuchování hlav v Kingsman jedničce, uh, rotačák v Kikisově a podobně. To, co prostě vždycky fungovalo na tom Matthew Vaughnovi, tak to tady působí, jak kdybys přesně, jak jsem to psal v mém komentáři, řekl ChatGPT GPT, ale udělej mi něco jako na styl Matthew Vaughna a tohle, ale... Já jsem u toho necítil jako žádnou emoci. Nějaká akce v tom kouři? OK, no a co? Já prostě nebudu jako uh, žasnout nad uh, jako a barevným tak tam koření. tam nešlo podle mě nejde jenom o, tu, o to vizuálno, třeba i ty brusle. Tam jde o to, že jde o tu nějakou choreografii a jak to jako je třeba nastříhaný. Že Sorry, ale ty, tam, ty, tam není říkáš nic, kromě té Tam ty není říkáš, nic kromě toho stylu. Jako v jo, jo, čem to funguje. Jo, jo, jako ty říkáš tam ty, ty postavy spolu nemají chemii a vlastně to, abych co? cítil nějakou emoci mezi jako, jak to říct, proč se proč mám rád konec Kingsmenu? Tak je to proto, že to k tomu nějakým způsobem spěje, to nějaký no, zadosti ale... učenění, je to tohle. A to ten film nebuduje, protože ten film sází na nějaký debilní metaroviny, který přestanou být vtipný po druhý otočce a ty postavy najednou přestanou být i samotnýma postavama. Kdy, jak ty říkáš, jako Bryce Dallas změní v jedné poloviny, tam už ty herci ani pak nemají co hrát, protože oni na začátku jsou nějakým způsobem představený, ale pak se to třikrát twistne a ty už vůbec nevíš, jako na co koukáš. A třeba to odhalení na konci v podtitulkové scéně. Mě to napadlo v půlce toho filmu, tak jsem říkal, prosím, ať se tohle jako nestane. Protože to bych, kámo, fakt byl úplně zhrzen. No a co se stalo? On ještě udělá jako tohle napojení a ještě udělá tohle poslední deť... tečku, kterou si pro mě naboural i tu jako uh, jeho sérii. Ale je, teď to vůbec takhle nemůžeš brát nějakou potitulku ježiš Maria, je to fok úplně. <laughs> Hele, a tebe třeba jako fakt, když teď já, já vezmu tu první jako výraznější akční scénu, tebe fakt třeba ta scéna v tom vlaku nebavila. Jako fakt ty jsi u toho kámo, vůbec nic. já jsem u toho Blil ty vole. Tam byl jeden nápad, jak. <laughs> prostě Bryce zdala kouká jakoby na akci POVčkem, mrkne a tam vidí prostě Henryho Kevila místo toho sama Rokvila a jako nějakým způsobem si je představuje. Když jsem to viděl jednou, tak jsem si říkal, hej, super nápad, ale v tom filmu se to použije třeba 250krát. Tam je 250 takových střihů, kdy prostě tohle to po dvou minutách to přestává být vtipný. A to nějaký prostě to, jak ona je schovaná v té uličce, otevírá se tam uh, jako dveře a vždycky se tam děje něco jiného. Sorry, to je přesně vtip, který by udělal Taika Waititi v Love and Thunder. Jako úplně na téhle úrovni. A, a přesně proto jsem to bylo jako občas, občas mě to baví. Občas mě to baví, když vidím, že ten tvůrce je naprosto jak, jak to říct, tam už jsme prostě na nějakém pomězi, jako s jakou lehkostí to dokážeš prostě hey. dávat. Je, je, můj, jeden z oblíbených filmů je prostě Karkulka animovaná, protože to je totálně crazy a prostě já se u toho bavím, ale Matthew Vaughn, mně přijde, že se tady hrozně snaží být jako vtipnej, Hele, absolutně vůbec to na mě. Ale jsme, my jsme my teda došli k tomu výsledku, že vlastně, mě totiž vadí, mě totiž hodně pobouřilo to, že si řekl, že to je jako bez nápadů, ale ty tam ty nápady vidíš, jenom na tebe nefungují. No mě jasně. To tak. No a tak to mě ale mě úplně děsí. No, ale to mě, ale to mě teda, to je ten důvod, proč já jsem tehdy na tebe byl tak jako rozhorčený, protože mě sralo, že ty jsi jako mu nepřiznal to, že to prostě má ty nápady. Ty jsi řekl, že Matthew Vaughn je tady úplně jako vyčerpaný. No je, je, protože kdyby on nebyl vyčerpaný, tak dokáže tyhle ty nápady a tuhle to jako to tak, aby to bylo zábavné a fungovalo to? Mně sleduj. Když se bavíme o stylu nějakého režiséra, bavíme se o vole rychlém střihu Gajeričího nebo vole takových těch onanických záběrech ze Snydera zpomalených tak to na mě nefunguje kvůli tomu, že se dívám na obrázek a že to je zpomalený záběr a vypadá to hrozně cool. Ale baví mě to kvůli tomu, že ten v tom zpomaleném záběru letí sova, prostě hlavní hrdina v tom příběhu a tohle to je nějaký epický moment, který tím zpomaleným záběrem jako zdůrazním. A pokud to tak není, pokud to jsou jenom bezmyšlenkovitý ty zpomalený záběry, tak je to vole Army of the Dead a já jsem úplně nasraný z toho, ale kde že to ty... režisér, který zahazuje no svůj ale... potenciál. Ale kde ty bereš, že to je bezmyšlenkový? Ty mě přijde, že všechno, co v tom filmu je, je prostě opodstatněný, ah. proč se to děje. Doslova hey, to mrkání. Jasně. Hej, ty chceš, aby ona dvakrát mrkla a už, to tam, už tam ten nápad nebylo. Ne, ale jak ne, by to ale... dávalo smysl v rámci ale... té postavy, jako? Teď to je jako, prostě, aj, jako jo, já, ři, ale já řeším ty... jako o provedení. Jako ten nápad jo, opře, je dobrý, ale... myšlenka je dobrá, ale provedení na já mě vím, nefunguje. Já jako jenom z ale teďka se bavíš jako o jako subjektivním pocitu toho, že vlastně ty nápady tam jsou, ale jsou vyčerpaný, protože tebe to nepobavilo, ale zase tady nás to pobavilo. Takže jo, jak dojdeme to k tomu, jestli je to fakt vyčerpaný, nebo není to vyčerpaný. No, není, a, není, protože je to, to je jakoby to... subjektivní míra, jak si dokážeš užívat no, humor, jako. To je a prostě potom... jako každému se nejence jiného. No. Samozřejmě beru jako tvoje srovnání s těma předchozíma VONovými filmama a tak dále, tak ale přijde, že no. prostě tohle jako není jeho typický film, že jo? No že jasně. Mě příjde, jasně že, mě mě... že on to nedělá jako svůj typický film a bere to jako nějakou enormní parodii Pardon. až sebeparodii prostě okay. toho jak špionský, špionskýho žánru, tak svého A Jasně. přijde mi, že jako to by se určitě jako líbí, tady vypichuješ v těch Kingsmenů, že tam jako dojdeš k nějakým emocím a tak, ale mně nepřijde, že z tohohle filmu film, bych si měl bych jako... Se no snažil. jasný, který, okay. ze kterého bych se měl jako odníst, že jsem fakt jako nalazený na ty postavy a přeju jim jako Jasně. krásný osud. Jako mě ty postavy upřímně byly jako taky uprdele. Já jsem tam viděl ty herce, viděl jsem, jak si to užívají, viděl jsem, jaký má prostě Sam Rockwell dobrý komediální mm -hmm. načasování a tak dále. A bylo tam pár momentů, kdy se si říkali, jo, to jsou fajn nápady okolo těch postav, ale bylo to pro mě prostě jak sledovat Franka Drebina prostě v bláznivé střele. Prostě to není postava, že jo, který bych přál nějaký krásný Jasně. konec. Je to pro mě to vozidlo pro tu parodii toho filmu a takhle to na mě fungovalo strašně jako dobrým stylem, kdy právě jak říká, je tam jako hromada těch nápadů a věcí a vlastně celý je to jenom jako vezmu ty typické věci, které v těch typických špionských věcích mm -hmm. jsou. Vezmu prostě tady, vole, tlačítko, otočím to tady na 350% a vlastně to je ten můj styl toho humoru v tomhle filmu. A jako dokážu naprosto pochopit, že se na to někdo nenaladí. Pokud se na to někdo nenaladí, tak ho to samozřejmě nebude bavit. My jsme se na to naladili od začátku a proto nás to bavilo. A tady jako určitě ten rozstřel, no, ale zároveň souhlasím s Torenem, že mi nepřijde, že by byl jako ten režisér vyčerpaný, no mě, já ale, mám... že si tady jako odskočil natočit svoji kokotinku. Já nemám problém s tím, co Vejt říká, že se nenaladil a že se nebavil. Já mám fakt jenom problém s tím, že ona jako označuje za úplného šulina, které jako vůbec neumí točit. To mě jako by vadí, protože jo, okay. prostě jako ti to jako nesedlo podle mě a to je v pohodě. Jako jasně, jasně, Spousta, spousta u režisérů... jak tomu řeknu, Jak tomu řeknu, jakoby faktický podložený jako argument, budu se snažit, ale samozřejmě jako hroty narazil na to, že hranice humoru je strašně moc subjektivní. Já vám nemůžu jako nějakým způsobem říct, že. To, jak to říct, že vy jste se u toho bavili, tak je to prostě, jo, chápeš, prostě já vám to neberu, jako nějakým jsem přesně, jak to Toren říkal ve své recenzi na Transformers, <laughs> nikomu svůj jako názor nevnucuju, tohle je čistě můj subjektivní názor. A mně prostě subjektivně přišlo, třeba jak jsi zmiňoval tu bláznivou střelu ta je taky podobně jako gegovitá, nebo já tady hodně často změnil toho super blba. Mě tenhle ten styl vůbec nevadí, ale z nějakého důvodu mám prostě pocit, že ty filmy typu super blba střela jsou líp napsaný v té komedii. A mě tady sralo asi to, že ten film je hrozně jako o filmu, že vlastně to, co je na tom vtipnýho, Jakoby, nebo to, co on má být vtipný, je, že přesně Matthew, on si řekl, jo, já tady úplně otočím o 360 stupňů a vlastně mně to přijde hrozně mechanický. Mně hrozně přijde mechanický, jak vlastně on staví ten scénář a jak vlastně, jak to říct, to není nic jinýho, než jakoby ta scénaristická hra, která ale nefunguje. Zatímco u těch jiných filmů, typu Bláznivá střela a podobně, tak máš bizarní gagy, bizarní situace, které se na sebe navršují a nějakým způsobem uh, mají jako různé konsekvence a ty si i v té bláznivé střele nebo k tomu super hubby, uděláš uh, jakoby emocionální zásah. A ti jestli emocionální ve stylu, jo, musím u toho brečet a musím u toho cítit jako epický napětí a tak, ale emocionální jo, ve stylu, jakože rozumím tomu, o co jde v postavě a fandím ji do toho, aby dokázala nějakým způsobem jako dojít k cíli. Tady u toho filmu jsem neměl jedinou takovouhle postavu. Možná na začátku to Bryce dala Howard, ale potom se otočí třikrát a tam už není nic. Tam potom koukáš na bezduchý finále postav, který prostě jako neexistují. To prostě není jako uh, nějaký ten konec vůbec není nosný a to, že mají mezi sebou nějaký vztah, nějaký vybudovaný, to prostě na mě tak strašně nefungovalo. A tohle to mi vadí. Mě vadí, že i mě to pořemeslný stránce, a tady se dostáváme k tomu, proč jsem označil Matthew a možná v zápalu emocí jako za vyčpilýho a tak. Takže v tom jako řemesle té komedie a budování nějaký parodie, tak mě přišlo, že totálně jako selhal. A to mě na tom až vyděsilo že vlastně jako on na to kouká úplně jiným pohledem a že mu stačí udělat jenom tohle. Rozumím, rozumím. Mě to, já jsem to samozřejmě přirovnal k té bláznivé střele jako z určitého důvodu, ale mi, že je to přesně jako tenhle typ parodie, který má fakt jako ty gegy, který vyloženě jako ti tady udělá fakt jako věc, jako že obejdu kulisy a dám ti prostě facku třetí rukou, kterou prostě bych neměl mít a tak dále. Že to fakt jako v podobným ranku, dejme tomu, jako rychlá zbesile prostě 10, že prostě ví, že je to pičovina, přestřelete ty věci a dělá to na schvál. To hmm. A ten efekt toho, kam jako až zajde ta přestřelenost, to je to vtipný, pro mě osobně teda. A Vlastně mi přijde, že ale tady jako má dobře vystaveny ty věci. Já jsem chápal, jako odkud ty postavy vychází, kam směřují a vlastně jsem byl třeba i zainteresovaný potom do toho sama rokovala víc než jako do té Bryce Dallas Howard, protože jsem věděl, jako jaká má minulost s nějakou tou postavou, jako kam to chce dostat, kam to chce dopracovat a tak. A samozřejmě jako neprožíval jsem to, ale přišlo mi to nosný pro ten typ toho příběhu jako takovej. Jako. a zároveň... Uh, jak tady to den říkal, jako mně nepřijde, že ten scénář je vyloženě jako nahodilej, random a tak. Mně přijde, že tam jako spousta věcí je odůvodněných a jak třeba je tady to, ta vtipná sekvence v tom vlaku, když se tam jako přepíná a člověk tam vidí toho Hekevila a ta Bryce Dallas Hard neví, co se jako děje a do toho tam prostě jsou takový jako ty vtipný prostě prostřihy a tak dále, tak se to někam stupňuje, stupňuje, pak si najednou jako myslíš, že tomu rozumíš, proč to tak je, ale vlastně až úplně někde ke konci on to nějak ještě zúčtuje a vlastně to má úplně nějaký jiný význam. A je tam spousta jako takových skvělých věcí, jako ta scéna uh, s tím, jak učí Bryce Dallas Howard prostě zabíjet lidí a jak jim rozdratit hlavu, tak si jako nejdřív hmm. říkáš, proč by jí tohle kurva říkal, jakože je to strašně absurdní a divný, že se to děje, že jako jí to vysvětluje a že to po ní jako reálně vyžaduje. A pak je by jí to říkal? že jo, na konci. A jo. potom zpětně ti dojde, jako proč jí to říkal, protože tam je něco navíc. A to navíc. Právě, a zároveň... že od... Jako já jsem rád, že to tady říkáš, protože já to taky právě v tom vidím, že mě přijde, že těch payoffů je tam úplně jako trilion a že on vždycky, když tam něco představil, tak se to vždycky hmm. ještě jako nějakým způsobem vrátilo jako bumerang. A to není náhodilost, to není jako špatný scénář podle ne, mě. Mně asi to je... nejde o to jako o ty payoffy, ale mně jde o jak, jak je to jako konceptuální. Jakože kromě toho jak to říct, mě to, já, mě to hrozně smrdělo scénářem. Já prostě říkám, to, jako, tohle hmm. je něco, co by prostě vymyslel student v prváku jako na filmové škole, že přesně máš načtený nějak, jak funguje scénář, víš to prostě jako logicky a uděláš prostě jenom hru, kde se tohle bude dít přesně podle těch pravidel a jako vyhraješ si s tím. Ale uh... Jak to říct? Já jsem viděl jsem podobný film. Já jsem tam zmiňoval uh, ten International Memoirs vole něco s Kevinem Jamesem na Netflixu. V uh, minulosti i třeba jako bratři koeni, tak psali scénář k filmu Gambit s Colinem Furtem, kde prostě o nějaké jako kradení umění a je to úplně podobně bizarní. A na konci to má twist, že vlastně Colin Firth není celou dobu ten, který byl, ale i když tyhle ty oba dva filmy, který jsem zmiňoval, tak mají jako modrý hodnocení průměrný, tak mě pořád přijdou jako kvalitnějc napsaný, že prostě míň jako šustěj scénářem, jsem nějak do toho zainteresovaný a prostě nějakým způsobem to na mě funguje. Zatímco tady v tom filmu, OK, ty payoffy tam jsou a tak, ale mě to bylo tak uprdele. Já v půlce filmu už jsem jenom jako fakt doufal, kdy už to skončí, ale pak se to ještě dvakrát otočilo a ten film prostě jako je zbytečně dlouhý, zbytečně doslovný, zbytečně toho chce říct jako až moc a nepřijdeme to vtipný. Hele, Ale... s, tím, s, tím, ti dokážu jako souhlasit do nějaký míry, třeba s tou délkou a tak dále, plus uh, podle mě, nebo na mě osobně, a myslím, že i na Torena, nebo nejsem si jistý, nechci za to teďka mluvit, hmm. To já mám problém s tím hodně s tím prostředkem, kde vlastně jo, jo, jo. strašně bavily ty nápady v těch akčních scénách, ta dynamika mezi těma dvěma postavama, protože ten samorok velmi fakt přijde jako skvělej a zábavný a v té první poloze mě vlastně bavila dost i ta Bryce Dallas Howard a ty jejich charaktery mi přišly jako zajímavý. A pak přijde jako ta ten prostředek, kdy podle mě ten von právě to sází na nějakou větší chytro, chytrost toho scénáře, která tam není, na ty zvraty, kdy má být jako strašně vtipný to, jak se tam děje x zvratů za sebou a je jak tam jsou jako přehnaný a nepravděpodobný a tak. A to mi nepřišlo vtipný a tam se to pro mě jako taky táhlo. A pokud hmm. se takhle cítil celý ten film, tak to jako chápu. Ale a. mě teda ještě zajímá, mě zajímá ještě jedna věc, ty jsi tam vejde, mi říkal potom, že třeba ti přišel jako dobrý Samuel L. Jackson, je to tak? A no to jsem říkal jenom tak z mýmu, protože Samuel L. Jackson byl tak jako přeafektovaný tím výkonem a jak no, jsi tam smál dobrý. U toho odpočtu, tak to, dobrý. tomu jsem se taky smál, protože prostě to No Samuel já jsem se, ne, mě to jenom jako šokovalo, protože no, zrovna Samuel L. Jackson mi tam přišel úplně zbytečný, víš? Jako, no, takže to jsem mě jako, taky, jako... Jo, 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 dobrý, tak to... jsem to chtěl vyjasnit. To, no, jasně. A možná jako takhle. možná proč reaguju tak moc emočně a tak, vy tady mluvíte o filmech jako rychle a zbesil a tak. Já jsem prostě, já mám fakt rád Kingsmeny a fakt jako by se mi to líbí. A prostě nikdy to pro mě nepřekročilo ani v té dvojce, ani v tom do Kingsmen nějakou jako určitou hranici. A tak nějak jsem nedoufal v to, že prostě vole Matthew on bude točit jako rychle a zbesile. No, jako nechci to po něm prostě. Ale vejde přece to, jako to, že on si tady jako u, uletí Natočí a udělá něco si vedle, Vem to, si, to je úplně ve, hele, Jinak, řeknu ti jiný přímě. Hmm. Podívej se na Kingsmany 2 a podívej se na Kingsmany první mise. Já si myslím, že Kingsmany 2 jsou mnohem ulítlejší a šílenější než první mise. Takže tam není jako nějaká stupňující se kvalita toho, že jako magoří. Podle mě si prostě tady chtěl udělat, hele, Apple přišel, dám jo. ti 200 míčů, dělej si, co chceš, a on, OK, vyblbnu se. A bylo hmm. mu to vlastně úplně a ty to podle no. mě bereš hrozně moc osobně, jako tohle. Be beru a to je možná jako další důvod, jako třetí, protože tím, jak jsem vlastně viděl, uh, tohleto byly Kingsmeni bez vrstvy, jakože jenom čistě to, jak funguje ten scénář pro mě, to bylo čistě jenom uh, nějaké stylistické cvičení na dvě a půl hodiny. A já když jsem viděl tohle stylistické cvičení, tak jsem najednou začal cítit jakoby nedostatky z těch Kingsmenů, nebo by jsem cítil to, že vlastně jo, tohle je skoro to samý, hraje si to se stejnýma vtípkama a tak, akorát je to prostě o tři úrovně níž a jakoby to, to mě asi tak nějak jako to, protože on najednou z těch trademarků, který já jsem měl rád, tak já jsem je tady viděl, vlastně to byly úplně stejné trademarky, ta kouřová bytka, bitka, tohle to všechno na bruslích a tak, to, jsou, to je přesně jako by film Matthew Avona, ale já jsem to teďka viděl bez toho jako dobrýho pocitu. Díka, vlastně vystala taková ta scéna z Hawaii uh, How I Met Your jak je tam s tím rozstříštěním toho skla, ne? Jo, jo, jo. jo, jo, jo. Je, to je ono. koukáš na to jenot. A jo, to to... Tak, takhle to je. Za obonu. Vlastně ale podle, mě, to... Zase, podle no. mě vejde se toho bojíš, protože Kingsmeni jsou nějaká značka s nějakým, jako, s nějakým otiskem. A pokud on bude dělat v budoucnu tu trojku, což bude, víme, tak no. ona bude víc podobná těm Kingsmenům než Argylovi. Jako ty se toho podle mě jako bojíš Já, úplně vím, zbytečně. Ale ono to bude něco už to bude něco mezi Argylem a bude to něco mezi Kingsmanem a dva. A já to něco nechci. Já, já chci, aby dělal Kingsman jedničku. Aby prostě, nevím, dělal Kikese jedničku. Aby se vrátil zpátky k tomu, co bylo dobrý. Protože tohle to, to pro mě není dobrý. To je reálně jako kdyby... Hele, to... mně to přijde, víš, ne. jako co mi to přijde trošku? Mně to prostě ten Argyle <laughs> přijde trošku, jako když přišel sem Raimi a dostal prostě možnost si natočit armádu temnot, která je prostě úplně úplně z jiného ranku, úplně crazy, úplně hmm. prostě tam střílí nápad za nápadem a víc než smát se s tím filmem, se směješ tak trochu tomu filmu, jaký je. A mně přijde, že prostě Matthew on přišel a natočil si svoji armádu temnot, která je jako Argyle. Ale ty, chápu, máš že na ty máš miluješ... naprostou pravdu, máš naprostou pravdu. <laughs> <laughs> Akorát prostě jako to tam armáda temnot to je chápu. pro mě mnohem lepší film. No, pro mě taky, pro, tak pro mě taky, pro mě taky jako baví, ale... A já jako bych v armádě třeba tady... já přesně mám rád i nějaký ty emoce k těm postavám jako jo, Máš pravdu, že se směješ tomu filmu, hodně jako těch komediálních scén by funguje díky tomu, že se směješ tomu filmu, ale zároveň přeci o něco tam jde, zároveň seš zvědavý, jak se ten Ež dostane jako zpátky k té situaci. A to já jsem no, u toho okay, filmu no. vůbec neměl. Ty, ale vůbec já, tě viděsím. No. já tě fakt vyděsím, ale když ten film končil, ještě než naběhla potitulka, tak já jsem se no. na kluky podíval a říkal, piču, já chci dvojku. <laughs> <laughs> já mě fakt děsíš <laughs> Hele, ale zároveň bych tady chtěl jenom v rychlosti už to pojďme ukončovat. Mm. Já souhlasím prostřední čas filmu je definitivně nejhorší, tam to padá fakt jako pod průměr. To finále je taky mnohem slabší, pro mě nejvíc až si šlapala ta první hodinka. S tím, že teda s těma postavama taky neměl jsem k ním úplně vyloženě vztah a ještě znovu chci potrhnout to, zbytečný CGI, ty, to zbytečný digitálno, ty jako green screeny, to mě přišlo úplně šílený. Evža třeba v kině měl úplně dobrý point, že hned v té úvodní sekvenci tam dualipa jede na té motorce a místo toho, aby prostě tam dali nějakou stuntmenku, která prostě nasedne, dá si helmu, tak prostě odjede někam po ulici, tak by to mohli natočit realisticky nebo prakticky. Místo toho prostě ta kamera se zvedne a vidíš celý digitální prostě silnice a tak, tak tam dále. Tak jsem to vyloženě ještě Asi, jako no. joke. Tam na těch jo, jo, jo. tak jsem si úplně říkal, aha, to je vtip. ale vole. Tam je taky je pak otázka... se dostaneme do, do, reality a ona není já... o nic méně hnusnější, no, jak, hele, jak ta první se. To... ano, já jsem v druhém, v druhém plánu jsem chtěl hned jako zdůraznit, že prvních pět až deset minut, a to není spoiler, to víme i z traileru, je prostě to, jak si představuje tu knihu, když už jako píše. Jo? Takže já jsem to taky jako přisuzoval u, jako u Fleše, když vidíš multiverz, tak si říkáš, no ten jeho multiverz je hnusný, protože on to takhle jako vidí rozmazaně, že jo? když jako má tu super rychlost. A tady si to taky můžeš odůvodnit. Ten, celá ta pasáž je hnusná, protože ona si jako představuje a je to jako to digitálno prostě. Ale to digitálno pak je samozřejmě i ve scénách, kdy jsou třeba té střeše, ty vidíš to pozadí, jak je prostě úplně udělaný a tak dále. Jo? Čili mě, pokud já si chci, nebo bych si mohl stěžovat na něco u tohoto filmu, tak je to právě na to, že ze všech jeho filmů mi tenhle film přišel jako nejhnusnější. Jo? Zároveň souhlasím s tím, že Kingsman dvojka, Kingsman první mise a Argyle jsou jeho tři nejhorší nebo spíš nejslabší filmy a je to trošku možná děsivý, že jako pomalu jde dolů, ale pro mě i ten Argyle je pořád jako nadstandardní zábava, čili ještě se úplně nebojím. Já, já, mě to hrozně ro děsí vlastně i z pohledu toho, jak se budou točit blockbustery jako, jako v budoucnosti. Jako jestli tohle má být nějaká, jako neříkám jako předzvěst toho, jak budou blockbustery vypadat a tak, tak jako ten film je jako ultra hnusný. A tím jako nemyslím jenom to digitálno, ale jak ty jsi mluvil o tom stylu. Kámo, každý záběr je promyšlený. Každý záběr přesně snímá postavu prostě z takového toho jeřábu robotického, který vole přesně jde tak jako to, vypadá to uměle, vypadá to úplně prostě jako nechutně. A já prostě, jako i, i tohle byla pro mě nějaká ukázka toho, jako, hele, tohle je Blockbuster jako v dnešní době, tohle je vlastně film za 200 hmm. mega. Ale to je jako ten příklad. To je právě podle mě chyba, protože u, to je to, co se bavíme u těch streamingu. Já jsem si pak jako zjišťoval, že ono to vlastně 200 mega nestálo. Oni jenom dali 200 mega za to, aby ten film vznikl a my nevíme, kolik reálně do toho von dal. Ten film mohl klidně stát jenom stovku. Ten film klidně mohl stát hmm. 80 nebo 120 nebo 100. My nevíme, protože tady jde o to, že u těch stream filmů, to je tak to je ty dva, tři roky dozadu, když byla ta velká jako horečka, kdy každý streamovací gigant jim dával ty ještě i to, ne, že jako to jsou furt filmy, které se točily za covidu a právě, prostě omezení studiový, kde vlastně ty nemůžeš moc vidět ani do těch ulic a No, a jenom chci já to jako nechci obhajovat, ten film je hnusný, já souhlasím s tím, že. Ale ono to dělá i to, že to nemá vlastně barvy. Hroty říkal, že si myslí, že to je jako ten zvolený styl, což těžko říct, to nezjistíme nikdy. To bych řekl jako částečně, ale zároveň. Ale jako... mě třeba bůj. vadí, že když se podívám na Kikes, podívám se na první třídu, podívám se na hvězdný práh, tak to má fakt jako neuvěřitelný jako libidlo v, v tom coloringu, prostě v té barevné paletě. Tady je to všechno hrozně sterilní a připomíná mi to všechny ty Red Notisy, Rachel Stone, Nový a všechny tady ty jako Netflixovský blockbuster Co, tak ještě za 200 Rachel Stojnovo si neviděl, ty hanidlo. Tak jako Myslím, stálere. že já bych si užil Rachel víc jak tohle, že by mě to bylo. Takže já s tebou souhlasím v tom, že je to vlastně jako hnusný a taky, že jsem teda měl velký problém s tou prostřední částí. A ona to jako fakt je, jako já to tady bráním, ale já jenom nechci prostě, já si nemyslím, že to je tak špatný, jak se to jako prezentuje a ono se ukazuje, že ty hodnocení jsou spíš průměrný, jo, jako že to není jako odpad, to záleží, jestli ti to sedne nebo ne, pak, je za, pak už jenom záleží prostě na tom, jak si to užiješ. No ale já, já furt přemýšlím jako nad tím, jako čemu jsem se tam měl smát, když jste jmenovali dvě scény, ale jako tady se třeba hraje s nějakou kočkou, mně to přišlo úplně jako Jo, jasně, teďka je hrozně populární díky Ganovi a díky tomu, co jakoby přived a dejme tomu, taky jako influence do těch blockbusterů, že budeme koukat na rostomilý příšerky jako Kamo, CGI. A ty to vidíš, to... ty to zase vidíš moc marketingově, prostě oni mají doma kočku, to je kočka jeho dcery a já vím, prostě že to ona, má ráda, kočka. A ona, no. má, ona má ráda kočky, tak si řekl, já tam prostě dám její kočku. A jako... Já, mě to přišlo úplně přesně jako... A navíc víš co? Je říká že ta kočka se... je pro takový ty jako jednoduchý divák, no, který prostě tam potřebují nějaký lakal. A taky jinak si ta myslím, kočka tam neměla žádný význam. Jako... A já si taky myslím, že jde o ten jako metaprvek toho, že opravdu, jak jsem tady na začátku řekl, ta kočka vyleze z baťohu, out of the box prostě. Jako, že... no, já si myslím, že ještě to je jako how to kill a cat, jakože prostě... Nebo? Ale, jo? ale nevím, jako fakt mě to nebavilo. <laughs> Nemám k tomu já, co říct. Říkám, já chápu, že se znebavil a že se znenaladil. Jenom hmm. mě mrzí, jak jako schazuješ toho vona. To je celý, co mě, mě vlastně vadí ještě... na té diskuzi prostě. Jo, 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 ok, ok. Mě by jenom zajímaly jako v pohodě, jsem ochotný, já jsem úplně stoprocentně ochotný přijmout jako Hrotyho názor, protože Hroty je konzistentní. Hroty prostě řekne, hej, mně se tyhle ty sračky líbí, mně se líbí Love and já s tím nemám problém. To jsou Ale prene, filmy, mi no, toho abych, pojdej, abych, já abych nejsem toho, šílený. Abych tohle to přešel, no, potřebuji znat odpovědi na dvě otázky. Za prvý, proč ti nepřišlo dobrý Nice Out 2? No ale já jsem Nice Out dal jako 6 z 10. To no mě jasně, Ale to mě víš nepřijde. Se badilo, na Knives Out 2? No ale víš, co vtipný? Já když jsem no. mluvil o tom filmu s Káťou doma, já jsem řekl, ty vole, to je vlastně Knives Out 2, ale bavilo mě to, na rozdíl od Knives Out Přesně 2. Přesně tak. Proč se ti nelíbalo Whitey, tyho Thor Love and Thunder? No tak to víme, ne? No. Hele, ale, a to je ono To jsou já... pro mě dva stejný filmy, jako. Tohle jo, to je e... kulminát, jako těch z těch... Jako no ale to ale Vejde, ty no. to furt nechápeš já nemám, já jsem nikdy neřekl o tím, že neumí točit. Mně vadí, že ty zřekl o Vonovi, že neumí točit. Já, já jsem jenom řekl, jasně. že mě to nesedlo. A když okay, hele, okay. Když lidi řeknou mě to nesedlo, já jsem s tím úplně v cajku. Dokonce v tom Instagramovém příspěvku jsem to psal a vadí mě, že to i ty, že jsi to přehlídnul. Mně nevadí, když člověk o Argylovi nebo Torovi čímkoliv řekne: Mně ten styl nesedí, já jsem se u toho nebavil. Já chápu, co tím chtěli říct v tom tím filmem a jasně, autor. Jasně. Já chápu, co Vajity tým myslel, když dělal Love and Thunder, jenom mě to nesedlo sedlo. A neřekl hmm. bych ale že YTT je debilní režisér. Jo. To jsem by way, taky někdy o Matthew Vanovi jako neřekl. Já, já, jsem řekl, no, že... řekl si, že je v piči a že už od něho nesmíš vidět že, nic. Já jsem říkal, že je vyčpělej, jestli to tohle a a to mě vadí. No, to no je dobře. důvod, proč jsem na tebe chtěl zlej, jsem si protože... Jsem chtěl jsem to uvíct na pravou míru, toho, že samozřejmě nemůžu říct, že Matthew van, neumí točit, protože mně se líbí, jak ty vždycky na to koukáš úplně ze 100%. když někdo řekne prostě filmu, nevím, tohle to je sračka, tak měš, není to sračka, bylo to natáčený na kameru a prostě bylo to světla a není to sračka. Tak úplně stejně, jako by jsem, na dneseně jsem řekl, Matthew Vaughn je vyhořel, jestli točí tohle to, ale ano. Máš pravdu, nemyslím si, ano, Matthew Vaughn umí točit filmy, viděl jsem to v minulosti, na to mi několik mých oblíbených filmů. Pojde. To mi stačí, hele, dej si Argailovi, ty teda nehodnotíš, kdyby dal Argylovi odpad na ČSFD, ale uznal Rálně, bys, že umí točit, tak je to OK pro mě. Reálně Argylovi bych dal tak jedna až dvě hvězdičky, ale ty dvě bych mu nedal. Takže je to, takže je to jo? Reálně, man. já jsem neviděl horší film od ant 3 a u ant 3, to je zajímavý, jsem měl úplně stejné pocity, jakoby vnitřní prostě uh, sklíčenosti a vlastně stavování žaludku. Úplně stejně jako u ant 3 jsem se díval na lidi jako vedle mě, jestli to myslí, jako by ty lidi vážně, jestli jo, se tomu smějou a jak na to dávají. Já, já, já jsem zase neviděl zábavnější a vtipnější film od Fast X, <laughs> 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 takže lidi, co si užili Fast X, zajděte na Argo. <laughs> Přesně. Chci Maťa... válku v komentářích. Marťas, mě hrozně zajímá, jestli. No tak do kina na to asi nepůjdeš, si myslím, když je to takový, jako, že ne, nevíš. Ale jsi na to zvědavý teď potom, co slyšel? <laughs> <laughs> jako klidně tomu dám šanci. Já právě mám ty první volnové filmy do zdrát, taky jako Kike, i ta první třída a tak, jako super. Ale až teďka poslední dobou mě jako taky moc nebaví. Právě třeba ty, myslím, že poslední jsem viděl ty King, uh, Kingsmany prv, jak to je? První mise. První mise. Tak uh, tam jsem se jako moc nebavil. No, ať právě jsem doufal, že to bude zrovna ten film kde mi ukáže, že jako to napraví, tu reputaci po dvojce, tak bohužel... Tady, tady je by the way, úplně krásná jako podsta té scéně. Tam totiž první misi je scéna, kdy jsou na té, na té frontě, že jo, v té tmě a teď vytahují ty mm. nože, aby nemuseli střílet. A tady je vlastně dost podobná sekvence v takovém hangáru, kde se rozteče ropa a teď tam je úplně náběh na a ty tu tam první vytahou misi. nože a ty pak se tam stane vytahovat, něco úplně začnou vytahovat, úplně Začnou vytahovat nože a ty, ty pičo, tak to je jak ta epická scéna Aha, z první někdo, Proful, si myslíš, ty si myslíš, že to jde tímhle směrem, tak jsi na to nahypenej a on řekne, fuck it, jdu na něco jinýho. Hrozně chytrý to Marty byl, jakože když jsem na to koukal na tuhle scénu, jak to popisoval, když tak jsem si úplně říkal, brilantní ty vole, ty se nemá, ty se si <laughs> nemá. Ty, <laughs> <jo. laughs> ty jsi mrtvý, Jako klidně to dám šanci, protože jenom proto, abych zjistil, na kterou stranu se jako přikloním já. Mně se líbí, jak výjimečně Hele, se tak jako by úplně na opačných stranách. Nesmíš, nesmíš ty od toho čekat fakt jako předchozí vonový film. Není, vole, ne je, je to fakt jiný. Je to ujetý jak sviň a občas je to hnusný, ale já se bavil. A ty máš taky rád, Marťa sama ne? Jo, jo. No, tak to si tam užiješ. Ten je fakt skvělý tady. dobrý, tak jo, tak nakonec jsme se úplně nepohádali. ne. já jsem to čekal horší. Ale mě můj poslední. tak vejde, najdi si nový podcast. Ne, já tak jako my víme, kde je problém. Jakože proč, proč se takové... Jako, je to ve mně. Mě, to ve mě, ne, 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 ne. Je to ve Vejdový, ne. přesně. Ne, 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 ne. Ve Vejdový je problém. Tak jo, ale děkuji, tak... Děkuju, že jsi aspoň vejde, ocenil, že jsem konzistentní. Ne, <laughs> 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 <hle> já jsem tam spíš koukal na ten Instagram a říkám, na to, že se ta hra ty mu líbila, to mě vůbec nepředstavuje, ale to je a já jsem, ale ještě poslední věc. Já když jsem šel do kina, tak já jsem obom klukům říkal, hej, já čekám fakt jako sračku. Mně se nelíbily trailery, mě to vůbec jako nelákalo, nebavilo. A vůbec jsem si říkal, půjdu na vyčpělýho vona. Kámo, od vlaku, vole, Dostal do si a... ho, akorát se byl ovlivněný publikem sedmi lidí. <laughs> <laughs> já bych řekl, že to byl ten hlavní hyper toho smíchu. Ty vole, já jsem... <laughs> kámo se tam úplně boural sál, vole. Já bych řekl, že kdyby tam Toren se mnou nebyl v tom kyně, tak si to užiju tak na polovině. Musíš se mnou chodit do kina, nevíš? Ty jsi s těma intelektuálama určitě. Tak. Hele, tak jo, konec, pojďme dál. Fargo, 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 Fargo. To už má na kontě pět neuvěřitelných sérií a po té čtvrté, kdy to úplně nedopadlo podle představ fanoušků, tak údajně máme na kontě za jednu z těch silnějších řad. Tak Marťas co nám tady o té další antologii můžeš říct a jak dobré je tam Steve ze Stranger Things. Ký ona je <tějte>. to antologie? No, jako každá série je jiný příběh. Já o tom nic nevím, já nevím, že A. to vychází nějak z toho filmu, ale... Z filmu test. to úplně nevychází. <laughs> Nebo jako, že se to odehrává no to... v té lokaci. No to, to taky ani ne. Ono <laughs> <laughs> jediné, co okay, to... <laughs> tak, vůbec, tak o tom nevím vůbec nic. Dobře, <laughs> tak, tak já začnu teda tím, že původní film Beatří Kojenů vlastně setupl tady tu Fargo Fargo styl točení, kdy vlastně hlavní pointa, co propojuje ten seriál s, to, s tím filmem, je takové to, co největší důraz na, na to, aby to vypadalo realisticky. Oni si tam i hrajou s tím, že uh, ti dopředu dávají takové ten, uh, to varování, nebo jak to nazvat, nebo uh, uh, poznámku o tom, že vlastně je to na základě skutečných událostí a že změnili jména, aby jako chránili ty oběti a tak. To je jedna věc, která mi trošku jako vždycky leze na nervy, protože to není vůbec podle skutečných událostí, je to spíš jenom tak jako volně inspirované nějakýma třeba kriminálníma případama, co oni jako vzali z novin a poskladali vlastně příběh tak nějak, který má ten feeling toho, že by mohl být skutečný, protože jako tam se e neděje. To je jako vzajetí démonů, prostě inspirovanost, skutečným minulostem. <laughs> právě, že až ne tak moc, jako že tady je to, samozřejmě některé ty situace jsou dost vyhrocené nebo vytažené až jako na hranu nějaké uvěřitelnosti. To je právě ten uh, trošku Fargo jako trademark, že ty si jako říkáš, že ty to by možná se asi tak úplně nestalo, ale je to pořád v rámci toho, že jako občas se najdou Až tak crazy jako případy nebo nějaké jako vraždy a, a podobně, kde to je fakt takhle crazy. Takže myslím si, že to je hlavní jako ten tahák toho Farga, že on jako bruslí na té hranici té uvěřitelnosti mezi tou realističností a tím černohumorným podáním těch násilných scén to je právě to, co jako propojuje ten, ten seriál s tím filmem. Já teda osobně jsem viděl ten film, líbil se mi, není to pro mě jako žádný masterpiece nad 90% nebo tak, ale je to hodně solidní film, který mě dost bavil. První série je naopak pro mě jako masterpiece, kdy, jak jsem to viděl, jeden, jeden z nejlepších takhle jako krimi, komediálních vlastně příběhů, hrozně to tam táhli za mě dva herci, Martin Freeman a Billy Bob Thornton, kteří jako yes. úplně bezchybní, druhá série mě taky dost bavila, ale už to nebylo prostě takovým jako mega způsobem, další série jsem vůbec nekoukal, protože jsem vždycky slyšel, no. že, že už to moc nepovedlo, takže tam jsem tomu ani ta nedával třetí, moc šanci. Ta třetí pre ještě jako docela dobrá, ta čtvrtá mm. až jako co jsem slyšel je, je fakt taková hodně slabá no. Mm -hmm. No a tady tu pětku jsem v podstatě vůbec neměl v plánu koukat, ale pak jsme měli speciál s Infem, kde Inf to jako říkal, že se na to těší. Jsem si říkal, jako, že když už Infa to jako nějak nahlodalo, takže se podívám, co, o čem to bude nebo tak. Podíval jsem se na trailery, Vybral to hodně zajímavě. Pustil jsem si první díl a jako nemohl jsem jinak, hned jsem to dokoukával, jako jak, jak to vycházely ty díly, protože to vycházelo co, ty, co týden. Takže to byl jeden z těch seriálů, který jsem jako pravidelně, hned co to vyšlo, musel jsem to prostě okamžitě vidět, protože mě ten uh, příběh fakt jako držel a lákalo mě objevovat, co se tam stane dál. Tak abych to teda uvedl, o čem to je. Uh, tenhle příběh je o uh, ženě, kterou v podstatě jako pronásleduje její minulost a ona, ona ji nemůže nějak utéct. Více o tom nebudu říkat, protože je tam dost jako podstatná ta část toho seriálu o tom odkrývání toho vlastně, co se děje, jak, jak ty fungují ty spojitosti nebo tak. Protože za začátku tam máte uh, v podstatě dvě takové uh, rozdílné příběhové linky, které úplně nevidíte, jak souvisí, a oni se potom krásně propojí a začne to dávat celé smysl. Uh. S tím, že tady není vyložený nic crazy, jakože co se týče toho technického zpracování, že by to bylo něco jako režijně nebo po editu nebo tak jako mm, něčím úplně extra výjimečné, ale na to, že to je FX produkce, tak jsem z toho měl fakt jako takový až ten HBO high quality feeling, kdy prostě tohle to úplně sedí tomu dramatu, a dokáže v podstatě všechny ty scény předat skoro až na maximální úrovni jako nějaké třeba emoce nebo i ty akční scény jsou dobře natočené, dobře provedené. Evokuje to hodně uh, takový brutálnější mix sám doma s MacGyverem pro mě, protože ta hlavní <laughs> postava je dost kreativní a ona je to vlastně holka, která většinou bojuje proti chlapům nějakým jako nabušeným nebo jako trošku uh, fyzicky silnějším takže ona hodně využívá toho jako svého prostředí a nějakých kreativních způsobů, jak s nima bojuje. To se mi strašně líbilo, že to prostě není jenom takové to typické, třeba jako uh, holka tady vezme baseballku a jde si to rozdat s nějakým chlapem, ona vždycky jako vymyslí něco, uh, aby měla vlastně navrh v té situaci. Znikul. Uh, hodně musím pochválit, že jsou tady některé montáže, které jsou hodně povedené, uh, hudební, prostě jako kdy se vlastně třeba buduje nějaká, nějaká akčnější scéna nebo něco. Je tady jedna úplně skvělá, když už si zmiňoval, že to Káťa koukala, tak určitě bude ráda, že zmíním Prodigy, tam byly úplně jako nečekaně. Vůbec jsem nečekal, že by se tam jako mohlo nějak sedět nebo tak, tady je taková yeah. montáž na Prodigy, kde ta vlastně ta rodinka se jednak jako připravuje halloweenské kostýmy, kde oni se jako hrajou na vojáky a to, ale zároveň ta matka ví, že je dost pravděpodobné, že na ně přijde nějaký útok, takže jednak je to hra pro tu jejich dceru, ale jednak ona se jako připravuje na ten samotný útok, takže jak tam vidíš, jak se úplně do vojenského, víš co, pomážou se těma barvama nebo tak, ještě je to ten Song Prodigy je takový hodně hravý, hodně jako dodává tomu tu energii, a hned potom to přejde plynule do takového až hrdelního zpěvu, jako změní se úplně song. Najednou to začne být úplně mysteriózní, až takové temné, až skoro hororové. Do toho tam vidíte prostředí, ty záporáky, jak ti se zase připravujou. Je tam uh, takový právě, co, co jsem slyšel, tak v těch posledních sériích tam vždycky přidávají nějaký mysteriózní prvek, což v těch prvních sériích ani v tom filmu nebylo. Tam je to vyloženě jako skutečné. Uh, tady přidali trošku mysteriózní prvek, že tomu hlavnímu záporákovi, nebo tomu hlavnímu vrahovi. Uh, oni tady dávají až takový jako mystický prvek, že, že je trošku jako nesmrtelný, nebo něco takového tam naznučujou. A on právě v jednu chvíli, kdy je úplně jako mentálně na tom hodně špatně a, a je tam celý pomazaný nějakýma taky barvama, tančí tam kolem ohně. A to jak přejde do toho jako hrdelního zpěvu a tak, tak to pusto bylo dost, dost cool. Takže rozhodně třeba tady tenhle ten moment za mě jeden z nejlepších v tom, v tom seriálu. Do toho tady máme hodně dobře prodané ty různé postavy, protože na tomhle taky si vždycky Fargo zakládalo, že oni vám dají velký, široký cast, prostě že i ty vedlejší postavy většinou mají dost silné charakteristiky nebo něčím, čím jsou zvláštní. Tady prostě můžu úplně o každé postavě říct, že právě má nějakou tu svoji vlastnost až do, do té karikatury vytáženou. Jo. Je tady prostě ta dobrocřilá manželka, která se snaží být na všechny hodná a milá a prostě taková ta ideální manželka. Je tady naivní manželek, který si v podstatě ani nevšimne, co se děje kolem něho za celou dobu. Manipulativní tchyně, která potřebuje mít všechny jako pod kontrolou a, a aby všechno bylo podle jejího. Skorumpovaný právník besitný ten vrah a egocentrický šerif. A všechny tady ty postavy, ať vypadají jako hodně jednodimenzionálně z začátku, tak vždycky jako ten seriál si dá záležet na tom, aby tomu dodal trošku hloubku, a později pochopíte třeba, proč ty postavy jsou takové, jaké jsou, aspoň teda u většiny. Tam, promiň, že to jen skočí, mě se strašně na farku líbí, že ty jsi to zmínil už v té první sérii, že byli Bob Thornton a ten mm, Martin Freeman. Mně se právě líbí, že každou tu sérii si podchytí minimálně dvě, tři fakt jako zvučná jména. Já vím, že v jedné sérii se právě potká UN McGregor s, se svou manželkou, že jo, z Mary Elizabeth <těk> Ols, uh, Olsen, vole, uh, Winstead, uh, kde je to docela vtipný, protože on tam hraje úplně jako šílenou roli, jo. A v jedné sérii zase máš jako Chris Rocka, je tam Jason Schwartzman, jo? že to se mi na tom vždycky jako líbilo, že podobně jako True Detective, oni si vždycky vytipou někoho, a jako pak to kolem nich jako postaví těma vedlejšíma postavičkama. A tady Česně, pokud tak. se nepletu, dívám se na Česofedo, tak je tam, že jo, ten, uh, no Madman, Ježíš, jak on se jmenuje. John Hamm. Ano, John, John Hamm. A to, to, jsem slyšel od Káti právě, že je tady fakt jako jako hajzlík. Je tady je to parádní, tyjo. Právě teďka se k tomu chci vyjádřit, k těm různým hercům. Jako, chtěl bych hned k Jonle Hamovi, protože to je rozhodně jako highlight tohohle seriálu, ale musím nejdřív fakt zmínit tu hlavní herečku Juno Temple, která úplně parádně podává tady tenhle, ten, tu, ten charakter, který měla zahrát. Protože ona fakt, jak jsem říkal, v začátku působí dost tím dojmem, že je tak trošku hloupoučka a jenom prostě jediné, co jí zajímá, je, aby se jako starala o svoji rodinku a, a, a jinak jako. Není moc až jako, že by pobrala chytrosti nebo něco takového Ale postupem času právě zjistíš, proč to tak je Že ona v podstatě jako uh, hodně hraje Na takovou tu kartu, že ona chce, aby ostatní takhle vnímali, Aby hmm. jako uh, neviděli v podstatě, jak moc chytrá je Ona to tak nějak jako schovává A má dost dobrý důvod, proč to proč to dělá Což jako je právě hodně ten uh, tahoun toho, toho seriálu, že ty vlastně chceš zjišťovat Proč se chová tak, jak se chová a jestli to dává smysl nějakým způsobem což jako pro mě osobně to se sklaplo úplně perfektně a fungovalo to na, na, 100%. Pak je tam teda ten John Hamm, který hraje takového egocentrického šerifa, který si přesně jako myslí, že on je ten zákon, víš co, a i když mu tam ostatní říkají, že jako ten zákon porušuje, tak on říká, ne, zákon není to, co je psané, ale zákon je to, co já řeknu, víš co. A je to přesně ten, ten uh, komplex. No. Přesně. Ale jako Johnovi, ano, mi to úplně perfektně sedí. Jo. Je tady úplně třeba parádní scéna, kdy ho vý, přijdou vyslíchat FBI agenti a on tam je v takové té venkovní vaně vyhřívané, dívá se na ten svůj ranč, protože on je, že jo, rancher, že jo, nějaký uh, uh, ranger, <hýk> A on tam přijdou k němu ti FBI agenti a on jako se ani nevyleze z té vany, ani se neoblékne, prostě ještě tam vyloženě vyleze z té vany, ukáže jim svoji chloubu, aby, mu, aby jim ukázal, jak jako vůbec se uh, si jich nevšímá vůbec vůbec mají to Tady ty scény právě s ním fungují úplně perfektně, protože ty prostě mu to věříš, že on si fakt jako ve svojí hlavě myslí, že je takhle nedotknutelný, což jako hraje velkou roli v tom, v tom samotném příběhu, a no. Pak... A ten Joe jo jo Přesně, k tomu se si říkal dostat. Aha, ten to tady za mě úplně mega protože fakt? to je ten, Až tak? To je ten wow. perfektní uh, dílek té skladačky, kdy on tady hraje dost podstatnou roli, on hraje syna tady tohohle šerifa, a on chce být takový, jak, jak jako je jeho otec. víš co, on chce projektovat tu sílu, on chce vždycky přijít do té situace a prosadit si tu svoji, jenomže on je přesně ten typ, který jenom chce být takový a vždycky mu to jako nevíde. Vždycky je potrestaný v podstatě za to, že je arrogantní a že si myslí, že má větší sílu než, než ve skutečnosti má. Což bylo úplně pro mě jako osobně. Jako úplně jsem si mega užíval Sledovat tady tohleto, že vždycky je nějakým způsobem potrestán a, a jak v, v těch situacích funguje A Joevi Joe, Joe, jako ta role perfektně sedí, protože on umí hrát tady tyhle uh, V podstatě on hraje Steva z první série Stranger Things, že je prostě takový hmm. ten Heisdijk, který uh, vždycky nějakým způsobem dopadne špatně trošku hmm. A má skvělý příběhový obrouk, jako ú, úplně krásně se to s ním uzavře a ještě musím zmínit uh, Lamorného Morise, který je z seriálu New Girl, uh, Nová holka, který tady hraje trošku menší roli, ale strašně rád jsem ho tady viděl, protože už právě z toho, z toho seriálu předchozího jsem mu měl dost rád. Abych to teda začal nějak uzavírat, tak uh, ještě vypíchnu to, že samozřejmě tady skvělé zapracování nějakého, jako trošku komentáře na tu americkou společnost, jo. Oni si tady vezmou právě ty uh, věci ze skutečného světa, jako třeba to, jak tady. Politička nutí svoji rodinu fotit se zbraněma, aby jak kdyby zapůsobila na svoje voliče, což jako normálně typicky dělají někteří, někteří poslanci a senátoři v Americe. Je tady krásný konflikt takového toho městského života z toho venkovského, ale co mě úplně jako nejvíc bavilo, tak je sledovat tady ty power levely. Oni tady mají v podstatě postavy, které nemají vůbec žádnou sílu v tom světě, nemůžou nějakým způsobem jako utvářet to, co se kolem nich děje a jenom uh, se nechávají v podstatě vláčet uh, tím světem a vy se díváte, jak, jak, se snaží jako bojovat proti tomu. Pak tady máte nějaké postavy jako toho Joa který si myslí, že má tu sílu v tom světě větší, než ve skutečnosti má a potom, když narazí, tak, uh, tak to vytváří vtipné situace. A pak tady máte ten vrchol, kdy fa fakt jako tady máte třeba toho šerifa a a poslankyni, kteří mají tu reálnou sílu a když se tady tyhle ty dvě síly jak kdyby potkají a jejich uh, nějaké cíle se protnou, tak pak teprve začíná jako ta pravá v podstatě válka nebo něco, co, co, nedopadne úplně dobře. Takže tady tenhle ten seriál si fakt jako poctivě buduje všechny tady tyhle ty úrovně a když už dojde na nějaké jako setkání těch dvou největších sil tady v tom seriálu, tak to funguje pro mě úplně na, na ten nejvyšší úrovni a je to takové to, když ten scénář si tě úplně jako povodí, víš co, že si vybuduje ty dva velké silné charaktery a ty se úplně těšíš prostě z toho, co, co ten konflikt jejich uh, přinese. O čem je přesně vlastně ten, ten, celý seriál. Ten úvod byl fakt silný, jako ty první epizody mají mega spát, jsou tam hodně zvratů, všechny ty setupy, jako jsou, je zábavné sledovat a tak. Později to trošku zvolní, ale i, i přes trošku slabší konec, já osobně jsem rád, že oni se vydali trošku jinou cestou. A je tady takové jako parafrazování třeba právě na tu, na tu původní Fargo, nějaké odkazy třeba na Tahle země není pro starý", kdy oni vezmou prostě nějakou situaci z toho filmu a trošku ji tady obrátí, takže když jste jako vložně fanoušci tady tohohle žánru, jo, kolem toho Farga a třeba ty ta, Tahle země pro, není pro starý, tak myslím si, že pro ty lidi to bude ještě jako mít větší dopad a více si to užijou, než někdo jako kdo přichází k tomu ale jak kdyby třeba poprvé. No, takže já teda jenom to uzavřu tím, že některým lidem se třeba nelíbí ten konec, jo. Jednak protože je tam trošku nerealisticky podané jako vyřešení s tím hlavním záporákem, což mě úplně nevadilo. A někteří jiní zase mají problém s tím, že on v podstatě potom ještě poslední nějakou půl hodinku sleduješ něco takový jako do, trošku dovětek, který by tam úplně nemusel být. Ale za mě právě to potom ještě trošku víc jako povýšlo tuhle sérii na něco zvláštního, protože to Fargo si vždycky zakládalo na tom, že je to o tom násilí, je to o tom černohumorném podání tady těch násilných scén a zakončit tuhletu sérii prostě něčím, co jde úplně proti tomuhle, jako proti tady té mantře, tak já jsem s tím spokojený. Já jsem rád, když jako se tvůrci rozhodnou jít nějakou jinou nečekanou cestou a na druhou stranu já nemám pocit, že bych nedostal tady tuhletu jako černohumornou násilnou složku, Protože jednak toho bylo dost napříč celým, celou sérií a i to v finále, jako byly tam momenty třeba s tím, s tím druhým otcem, kdy měl vlastně ten šerif s ním konflikt takový krátký nebo tak, které byly trošku nečekané nebo šokující, takže za mě je úplně, úplně v pohodě. A pro mě se to vyhouplo fakt jako na stejnou úroveň, jak ta první série a wow. mega jsem si to užíval. Vole, to jsem si myslel, že tu první ti už nic nesesadí. No. Mm, já, jsem zatím viděl, já jsem zatím viděl právě jenom tu první, ale už dlouhou dobu se do toho odhodlávám. Tam je jenom problém, že žádná u nás oficiální služba to prostě furt nekoupila. Takže to u nás člověk musí jako sledovat nelegálně, což je prostě mm -hmm. na hovno. No. Já nechápu, že to nekoupí někdo. No, tak jo, ale díky. Hele, fakt nahajpil. nahajpil ty to vždycky umíš tak dobře prodat, takže já jsem na tom velice zvědavý. <laughs> Takže tak, no, tak hele, pojďme, pojďme teďkom z těch drsných krajů do ještě drsnějších krajů, aspoň v rámci nějaké historie, a pojďme se teďkom zase pobavit o dalším švédském, potažmo dánském filmu Bastard, který dokonce máme. Bastarden. Mám po... Bastarden, který dokonce v angličtině má i podtitul nějaký The Promised Land, či ano. něco na tenhle způsob. No a je to teda další ten severský film s Mecem Mikkelsenem, který vždycky natočí v Americe v Hollywoodu nějakou sračku a řekne si, OK, měl bych to napravit a vždycky každý druhý rok teda natočí něco z domoviny. <laughs> Loni natočil Indiana Jones, tak to potřeba napravit bastardem. Přesně, uh, takže on to vždycky takhle prokládá. <laughs> on to docela prokládá a to mi na něm přijde hodně sympaticky, podobně jak ten Jackie Chan, že vždycky střídá tu Ameriku s nějakou svou domovinou. No a Bastarden je tedy příběh ze 17. století, kde vlastně máme vysloužilýho vojáka Ludvika, který se vlastně vrací uh, domů, uh, chce vlastně zaujmout místo v jistém vřesovišti, ze kterého chce teda jako udělat půdu, uh, která uh, bude i pro král ale jako výhodná, chce tam že ho obdělávat, chce tam založit kolonii a všichni mu pochopitelně hází klacky pod nohy. Ono se může zdát, že když člověk řekne, že ten film je o tom, jak Mads Mikkelsen sází brambory, že to bude kurevská nuda. To spoiler, vole to není spoiler. to, uh, že vlastně se mesmý... budou pěstovat prambory, se odhalí až v polovině filmu. Já se omlouvám. <laughs> je, to, je to, asi je to, ta nejdůležitější, je to ten nejdůležitější zvrat seriou filmu, omlouvám <laughs> Ale ne, chci říct, že jako to, že sleduješ v úvozovkách farmáře, vlastně farmář hledá ženu, je to tak trochu. <laughs> Další spoiler. <laughs> můžeme pokračovat dál tuhle analogii. Co jsem ještě nevyspoileroval. Ne, hele, ono to působí možná takhle na první dobrou, když to člověk vypráví, že to bude taková ta nuda, že to bude ten dvou a půl hodinový film, kde sleduješ ty krásný jako scénérie, tu přírodu, fakt to, ten sever tam úplně, je to, je to hrozně jako poutavý, podobně jak třeba nedávno ten Sisu, který taky využívá tady té severské části, ale je důležitý říct, že i když se to prezentuje jako dánské statečné srdce, tak to rozhodně není dánské statečné srdce, co se týče nějaké akce a nějaké velkoleposti. Ten film je hodně osobní, je hodně přízemní. Pokud dojde k nějaké konfrontaci, k nějaké šarvátce, tak se skutečně týká třeba pěti až maximálně deseti lidí a nemůžete tu v žádném případě očekávat nějaké velké bitevní vřavy. Je to skutečně příběh tého méce, toho Mece, toho Ludvíka, který postupem jako času uplynulých týdnů, měsíců a let, obdělává to svoje políčko, obdělává tu svou domovinu tam a do toho teda, jak už jsem tady naznačil, mu to vždycky někdo se snaží překazit. To co mě tady na tomhle filmu mimo jiné velice, velice bavilo a poutalo, bylo to, že jsem po dlouhé době měl ve filmu zápornou postavu, které jsem opravdu přál to, ať jako nehezkým způsobem v Ano, ať mu seknou péru, to by bylo úplně nejlepší. No. no a z tohoto důvodu teda, nebo to je to, co mě tady fakt jako velice, velice těšilo, protože ten záporák je fenomenální. Je skvěle zahraný, je to takový ten typ toho slizouna, který má tu moc, má nějakou tu sílu e, ničit druhým lidem, těm, kteří se nemají tak dobře životy, e, ať už tím, že jenom povolá nějakou, e, že něco podepíše, že tam někam vyšle vojáky a tak dále. A skutečně je to takový ten slizkej, hadovitý záporák, který mu přejete fakt, ať jako chcípne. Hrozně dobře to hrál, má výborný vyostřený konfrontace s tím, s postavou s Mecem Mikkelsenem a celkově tady to pření nebo tady to tnutí mezi něma, tak to je úplně fantastický a má i krásný dohry. Celkově ten film dobře obsazený v rámci i vedlejších postaviček, nejsou to žádní herci, spíš takový jako neznámý, dokonce tam je holčina, která myslím ani nikde do posud nehrála. Z tohoto hlediska ale to působí hrozně přirozeně, protože ty herce nemáte s ničím spojený, s ničím jako spjatý a díky tomu fakt cítíte, že to jsou ty postavy. Čili z tohoto hlediska to podle mě ta nevědomost těch, toho castingu, tak tomu hrozně pomáhá. Jak už jsem tady zmínil, ty scénérie, tak to je taky jako určitě atribut, který tomu filmu hrozně přidává. Hrozně mě bavilo tam sledovat ty dlouhé táhly záběry na to vřesoviště, na ty skály, na, na, ty, na, ty, nebesa. Je tam krásná montáž, sekvence, kdy on v období že ho, čtyř, čtyřročních období a to podzim zima tam právě obdělává to pole a to je tak skvěle sestříhaný, tak jako atmosférický, kdy tam prostě zadrhává něco do té, do té hlíny, teď jako prší na něj, jsou tam ty blesky, teď jako otočí ten vrut a najednou střih a vidíš ten ten stejný záběr, ale najednou se tam vyjasňuje ten, to jaro, vyjasňuje se tam vlastně nějaký, ty, nějaký to slunce a tak. Takže z tohoto hlediska to umí fakt vyvolávat takovou tu živelnost. to oblíbené slovo, které já říkám, že jo. Animálnost. Animálnost vlastně, ne? Já nemám živelnost, ano. Čili z tohoto hlediska je to fakt strašně hezký film na pohled, navzdory tomu, že vlastně ani nebyl moc drahej, ale táhne to právě ta osobní, ten osobní cíl toho mece, který prostě chce kurva pěstovat a chce, aby mu do toho nikdo nelezl. A to, jak dokázali kolem této obyčejné zápletky jako vybudovat tolik konfliktů, tolik politikaření, tolik nějaké i jako komentáře historického, nějaký ty šarvátky plus osobní jako tehtle mechtle s dalšíma postavama, to je jako fascinující a pro mě osobně a teď se omlouvám, vejde, je to z letošního roku zatím to nejlepší, co jsem viděl, i lepší než Poor Things, protože mě to hitnulo, přišlo mi to fakt silný. Vůbec se neomlouvej, Poor Things patří do minulých roků ještě. <laughs> A hrozně jsem si to opravdu užíval, Myslím. takže pokud ale teda ještě, než předám slovo, poslední věc, mám tam menší problém, opět se to týká tempa ke konci je to prostě trošku antiklimatický, ale to je moje oblíbené slovo. Takže. <laughs> uh, ano. No, jako ale... Navzdory tomu, navzorují tomu, že to je animální ke konci, tak uh, to bylo trošku antiklimatický. <laughs> Každopádně, musím říct, že po, pro mě to třeba tahal hlavně ten scénář, který mi přišel koherentní a. <laughs> <laughs> oh, ještě tady chybí to, aby Marťa pomluvil Jamesa Camerona, nadhoďte mu někdo udičku, <laughs> to tam nebylo v tom že nemusím <laughs> ne hele, za mě je to fakt velká pecka, hrozně bych chtěla, aby to vidělo co nejvíc lidí, je to poctivá jako severská filmařina, Mec je tady úplně jako démonicky skvělej hrozně jsem si ho tam užíval a mně se strašně líbí, jak on tady vždycky v těch svých filmech ukazuje že je prostě fakt tak dobrý. Protože když ho vidíte v těch Indiana Jonesech, Star Wars, když ho vidíte tady v těch Marvelovkách, když si říkáte co to je za nýmanda prostě, co to je za obyčejnýho jako, jo, herce, ale ty vole tady, no tak to jo. Podle mě, podle mě pozvedává i ty Jo, je. ale já je samozřejmě souhlasím s tím. Jeho Casey je... z Doktora Strange je postava, která <laughs> <Zapomadlo> rozhodně <to. laughs> tebou jako rezonuje, víš, ty, ty, ty teď si říkáš kdo je kurva Casey Lewis. <laughs> je to Casey Tak Casey Lewis, Já už vidím. Takže <laughs> <laughs> Jako fakt, dolů, výborný film, hrozně mě těšil. Jo, já asi navážu a vlastně jenom odsouhlasím všechno, co si říkal. Rozvinu akorát to, že fakt, jako mě tady ten scénář hodně bavil. Přijde mi to hodně potahaný tím scénářem být natočený. Je to taky velmi efektně, je tam dost, jako režijně dobře vybraných scén, který potrhávají danou emoci, daný moment. Ale přijde mi, že právě na to, že je to vlastně taková jednoduchá zápletka, jak jsi říkal, o tom pěstování, kde se snaží splnit jako velký sen toho dánského krále, aby on získal ten šlechtický titul a byl prostě mezi tou vrchností, k tomu prostě směřuje celý jeho život, k tomu prostě celou dobu dřel a tohle je ta poslední věc, kterou musí udělat, tak tam člověk může vidět v tého postavě velký odhodlání, chápe, proč mu na tom tolik záleží, proč tak moc jako se zatím žene a zároveň ale je strašně nefér, že se takhle postaví do cesty toho šinkela, toho záporáka, který je jako nejvlivnější muž v tom dánsku, že jo, mimo toho krále a vznikne tam ten konflikt a je strašně zábavný to jako sledovat, jak oni se mezi sebou přou, jak vlastně ten šinkl není zvyklý na to, že mu někdo jako vzdoruje, že prostě mu všechno neodsouhlasí, do toho tam vzniká jiná dynamika, třeba z jeho nastávající snoubenkou která vlastně má taky nějaký postraní úmysly a vlastně by se jí hodilo, kdyby ten Mads Mikkelsen vyhrál a objevují se tam i jako jiný vedlejší postavy, který to strašně obohacují na té samotné farmě a tak dále. Je tam dost jako nepříjemných scén, které jsou podle mě taky strašně dobře zrežírovaný tím, jak málo vlastně ukazujou, ale tam vlastně ta představivost skrz to, jak to vyvolává ty emoce v rámci nějakého zvuku a dalších věcí funguje mnohem líp, než kdyby se to fakt jako snažilo nějak režíně znázornit tyhle jako nepříjemné věci a v tomhle to funguje fakt jako skvěle, já jsem si to užíval od začátku až do konce, ta dynamika mě strašně bavila, fakt jsem jako nečekal vždycky s čím dalším přijdou, s jakým dalším klackem pod nohy toho mece Miklsne v toho naplněního snu, jak on vlastně dokáže předčít nějaký ty překážky a tak dále a vlastně byl to film, který jsem fakt jako prožíval s těma hlavníma postavama, že jsem se dokázal opravdu hodně vcítit do té situace, do toho, co se jim tam děje, jak i ten Mads Mikkelsen se postupem času změní trošku, mění tam nějaký ty své priority, ta jeho katarze, té hlavní změny sice přijde úplně na konci až po několika letech, ale to strašně jako za učinění, fakt jako člověk dostane ke konci takový ty pocity, jako že jo ty vole, jako přesně takhle to má být, tohle je prostě tak skvělý zakončení pro ty postavy, a pro jejich osudy a tak dále a enormně se mi to líbilo fakt jsem si to užíval prakticky od začátku až do konce, jediný, jediný co, že před tím koncem fakt jako na mě i taky to tím tempem úplně nefungovalo, bylo tam pár momentů, kdy to taky trošku přešlapovalo moc na místě, kdy jako už jsem čekal, kdy tam dojde k té katarzi a furt nic a furt se tam jako ukazovali dost podobný problémy ke konci, který už jsem byl takový, jako byl jsem jich takový přejedený a už jsem chtěl vlastně, ať se to hne někam dál, ale jakmile se to jako pohne dál, tak to fakt stojí za to a to vyvrcholení je jako parádní a v rámci toho, jak jsem prožíval ten příběh s těma postavama, tak tohle jako nejlepší film za dlouhou dobu, co jsem viděl, no. Hmm. Z těch novějších so, určitě. Jasně, ale si vlastně s váma jak toho záporáka, tak podtrhuju hlavně ten scénář. Mně vlastně přijde uh, hezký, nebo zajímavý v dobrém slova smyslu, jak ten film je jako dánský, ale ten scénář působí takovou tu jako americkou uh, americkým vibem z nějakých těch 90. let, tady přesně to den jako říkal prostě stateční srdce a tak se fakt líbí, jak, Vlastně on ten film je natočený podle nějaký hodně populární knížky v tom dánsku, to jsem tak pochopil. A ten Nikolaj Arcel, ten režisér, tak si vlastně jako do toho přidal takový ty, řekněme, jako romantický prvky, trošku jako z Červený knihovny, kdy tam jde prostě o nějakou jako romance a tak, ale mně to naopak přišlo jako fakt dobrý. Mm -hmm. A vlastně na začátku mi to přišlo že to je takový jako hodně plochý příběh, že by se jsem říkal, jasně, to je typická Heroes Journey, prostě Matt Mikkelsen tam půjde vole pěstovat brambory a do toho mu prostě tady ten hajzl bude házet klacky pod nohy, což takhle jako je, ale tím, jak se do toho právě dá nějaký to drama, dá se do toho nějaký ten milostný ten, tak to dostane jako víc vrstev a musím říct, že právě ta katarze výsledná fakt funguje strašně dobře a je to přesně takový návrat k těm poctivým jako filmům a určitě jeden z těch nejvýraznějších filmů teďka toho Skandy Film Festivalu, co bylo v Praze. No? no, ono to podle mě jako fakt tady dobře rozpitvává ty témata, který to jako načíná byť jsou to takový ty standardní témata pro tyhle typ filmů, jakože Uh, právě ten Mads Mikkelsen je ten obyčejný člověk, který se celý život snaží vypracovat k nějaké té šlechtické pozici, zatímco ten Shinkle, ten jako nej heizl, který je hmm. jako privilegovaný a všechno mu jako spadlo do klína a vlastně chce akorát víc a vlastně zbytečně jako se staví do tohohle konfliktu kdy on už vlastně může mít všechno, ale to, že má jako všechno, tak mu vlastně dává to právo si chtít yeah. brát víc a tak dále jako, Mně se hrozně líbilo, jak, jako fakt působil jako malý dítě, jako že byl prostě fakt jako mm. úplně, jsme měl, prostě pár facek, jako umanutý, no. Mm, Přesně, no. Takže jako i tyhle ty věci, a i v nějaký jako romanci to funguje strašně dobře, to se mi na tom líbilo, že to mělo fakt jako rozsah těch emocí, že opět se to zase jako neutápilo v té jedné jako dané chvíli, že by člověk čekal, že to bude fakt jako třeba deprese, takový to jako, já si tady pěstuju jsou brambory a někdo se mi tady do toho sere, já jsem furt jako naštvaný, ale jsou tam jako fakt chvíle, kdy jsou tam jako šťastnější, něco tam oslavujou, nějaký malý úspěchy, nebo tam Manny mají brambory. nějakou... Jako... No, přesně. <laughs> <laughs> Takže jako... Fakt jako emocionálně to na mě fungovalo velmi dobře a mega jsem se do toho ponořil, do toho příběhu. Okej, okay. Marťas, určitě si to doplňuje, to fakt pecka. A... Jo, to si dám určitě. Tak jo, tak jelikož Vejt zas jako toho tolik nenamluvil, tak já si myslím, že teď by se mohl přesunout krátce k animáku novému. Protože ty jsi také odborník na animáky teď, že jo, Minulé to byl Leo, teď je to Orion. Já miluju, miluju animáčky, rád se je pouštím. Právě to ve mě uchovává takovou tu dětskou. Ale <laughs> podle mě, protože já ti předejdu, já si myslím, že důvod, proč tě tohle zaujalo, je samozřejmě Kaufman, že jo? Hej, já se teď mě recenze. Já jsem o tom filmu vůbec nic nevěděl, než jsem se opustil. Ale fakt jsem chtěl na něco oddechového. Věděl jsem, že tohle je podle nějaký jako knižní adaptace, že to je. taky jsem jako v tom viděl ten Dreamworks a že vlastně jako tohle je ta jejich první práce, která jde asi jenom jako čistě na Netflix. Mm -hmm. A jako zaujalo mě to tím animačním stylem, hnedka jako s Flekusem jsem to prostě zapnul, že vyzkouším, jako o co jde. A ten animační styl přesně je to takový ten trend toho spojování jako 3D-2D. Ale tady je to zatím snad jako nejméně násilnou formou, že fakt jako většinově je to 3D, většinově to jako odkazuje na styl toho komiksu, kdy vidíš v těch konturách že to je jakoby ala kreslený nebo ala prostě má nějakýma olejomalbama a tak, ale zároveň ten hlavní hrdina tam píše takový jako svůj skicák strachu, který on zažívá o tom o, příště, ale to, ale že ty skici tak vlastně vidíš jako dvě d malby, který tam jako na něj promlouvají, takže opět takový ten styl toho Mitchells vs. The Machines a tak. Ten film, vlastně jako abych nějak vysvětlil ten příběh, tak je to o tom klukově, který má prostě strašně moc strachu. Bojí, bojí se fakt jako úplně všeho. A nejvíc ze všeho, tak se bojí jako tmy, temnoty, ať už prostě v takovém tom filozofickém slova smyslu, že po smrti bude jenom tma, anebo i toho normálního smyslu, že se prostě bojí být sám v pokoji a, a, a tak dále. No a ta tma tak je tam právě jakoby stělesněná do takové jako příšerky, která za něm přijde, protože to má už ho má plný zuby z toho, jak je furt vyděšený a prostě mu ukáže, že není třeba se některých věcí bát a tak a potom to právě dojde do takový jako filozofické uh, roviny, která mi hodně třeba připomínala uh, Pet, uh, Malýho malého prince uh, ten francouzskou tu adaptaci z roku 2015, která je výborná za mě. Přesně já mám hrozně rád, když ty animáky mají takhle jako nějaký silný, nosný, jako filozofický témata a to tenhle ten film měl. Krom toho, že řemeslně je to pro mě naprosto jako skvěle zvládnutý, kdy Počkej. každou chvíli je Díva, to... Ty fakt jo? Já, jo, já na to, já to slyším, jako jak je to hrozně levně vypadající právě. Ne, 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 mě to hrozně bavilo, tím vizuálním stylem. Okay, okay. Mě bavilo, jak se s tím jako vyhráli. Samozřejmě, ono jde vidět jako, že to je asi levnější, ale zase oni to, to, že to je levnější, maskují za ten styl. A fakt jako výborně se tam hrajou právě s tím, jak ta tma nějakým způsobem jako... Uh, ví, víte co, uh, víte jak funguje tma a světlo jo? takže prostě <laughs> se nějakým způsobem rozplývá a, a tak dále. <laughs> fakt mě to jako bavilo ten začátek je extrémně jako režijně nabitý že ty pohyby té kamery fakt dávají smysl Hrozně to na mě působilo takovou jako živelnou energií. Prvních třeba 20 minut to mi úplně uteklo, jsem říkal, ty vole, to už jsem prostě ve čtvrtce filmu, ten film má jenom nějakou hočku a půl. Vůbec jsem jako uh, fakt tomu jako uh, nespadne dech. Až teda do té poloviny, kdy se právě začneme jako dostávat do těch víc filozofických témat, ten film trošku začne přešlapovat na místě, aby potom uh, uh, nabídl takovou jako metarovinu ještě, kdy se tam hraje s tím, že vlastně celý ten příběh tak vypráví tatínek svojí dceře jako pohádku na dobrou noc a s tím se tam nějakým způsobem operuje, že to je ve dvou Rovinách, což mě přišlo jako hrozně zajímavý nápad, ale časem se právě to začne různě jako kombinovat a začnou se tam vymýšlet takový jako uh, hrátky se scénářem ale pořád jakoby, pro mě to nebyla nějaká jako koncepční uh, honě brčina, nebo tak něco, furt mě to bavilo, i když chápu, že tady v tomhle tom momentu to může pár diváků ztratit, ale mě hrozně baví prostě, když ty animáčky mají takovejhle jako přesah a mě se to fakt udržovalo na té uh, emoční rovině, že prostě fakt jsem cítil jak s tím tátou, který vypráví ten příběh a za pochodu si vymýšlí jako nějaký příběh pro svou dceru, tak i s tím hlavním hrdinou uh, a se všema těma vedlejšíma postavama. A na konci jsem cítil takový jakoby smutný pocit, který já vole, jako občas cítím u těch filmů, že prostě se to nějakým způsobem mě dotýká, je jako celkově jak ta postava je napsaná, říkám si, čím to ty vole je? No a na konci vidím jméno scénář Charlie Kaufman, no tak je to jasný. Jsi to nevěděl celou já dobu. Já jsem to nevěděl, a... celou dobu jsem to nevěděl. A ten Charlie Kaufman, on by the way, on, on, tam jako je jedna postava, která mu je hrozně podobná. A já jsem říkal, ty vole, to mi prostě jako od povědomí. A jako zpětně jsem, jako je to ono. On, a vůbec jsem nevěděl, že to psal on a jde v tom teda jako cítit, protože je to přesně asi jako věc, kterou bych očekával od Charlie Kaufmana, přesně jako i s těma hrádkama, ze scénářem, s tím, že to není takový jako klasicky konvenčně odvyprávěný animák, i skrz tu a tak dál. Vlastně to vůbec není věc, kterou bych očekával jako od studia Dreamworks. Myslím si, že právě jako největší problém v tom filmu vidím to, že pro ty děcka je to možná místy trošku moc, že bych to doporučil dětem, kteří jsou třeba trošku starší, jakože třeba na 10 let, není to jako ten Leo, kdy taky Leo má nějaký jakoby, uh, svoje jako témata a tak, ale fakt cílí na ty uh, děti prostě na prvním, na prvním stupně, no, ale vlastně nabízí se i jako srovnat tyhle, tyhle dva animáky, to Leo a ten uh, Orion Atma, protože oba dva fungují jako na bázi nějaký <coughs> terapeutistický, uh, jak to říct, snaží se, aby děti se tolik nebály nebo aby nějak overcomely prostě svoje problémy, a tomu Orionovi se to podle mě daří jakoby líp, co se týče té tý filmarské stránky, že podle mě je to jako hezčejc natočený, je to zábavnější příběh, a prostě nějakým způsobem to na mě fungovalo víc, no než tam. Oni, oni do toho museli podle mě ale scénářem hrozně šáhnout, protože já jsem právě skrz jedno video od Dreamworksu si ani načítal tu, toho Oriona and the Dark jako tu dětskou jo. knížku. A ona to je fakt taková příručka, jako by pravidel, aby se děti nebáli, ale není tam. Já jsem tam, nebo možná to tam mhm. bylo, ale já to tam neviděl v té knížce právě to filozofování moc. jo. Čili no. z tohoto hlediska jsem hrozně rád, že tomu dopřáli ještě tady ty vrstvy navíc, no. Tak cool. No za to si právě myslím, že může trošku ten kaufman, protože ono vlastně ten důvod, jak on to vypráví ten táta té dceři a tak, tak ono, i když na to koukáš jako dospělej člověk nebo by, byť jako rodič, tak ti to vlastně dá, že ty vlastně seš s tím tátou a vlastně to tomu dodá takový jako další rozměr, jo, že ty si řekneš, aha, tak to je vlastně jako o dost důležitější uh, věc, než co jsem si myslel a tak, no, takže, cool. takže tak. Tak jo, tak hroty, ty pojď ještě v rychlosti. Já ti tady nadhodím ty lovce, okay. taky z Netflixu, nová korejská záležitost, filmová, tak řekni, jak to dopadlo. Protože taky neslyšel jsem, jestli nějakou Oriona nějaký extra pozitivní ohlasy, tak třeba podobně jak wait, mě přesvědčí, že opaku. Hele, asi nepřesvědčím. Lovci z konce světa, Hunters from Bedlands, nebo Bedlands Hunters, tak nějak se to jmenuje anglicky, je nový korejský postapo který vlastně pojednává o tom, že sledujeme vlastně Koreu po tom, co se tam odhrálo nějaký obří zemětřesení, celá civilizace skolabovala a lidi tak nějak jako přežívají. A ta zápletka je hodně o tom, že vlastně tady je nějaká určitá komunita a objeví se tam jako lidi z nějakých vysněný jiný komunity, kde, o kterých se jako traduje, že je fakt jako skvělá, že tam mají jako vodu filtrovanou, vyrábí tam a tak dále, je tam jako skvělý život a jednu rodinu si tam vezmou sebou. A oni jsou začátku taky jako milí, přívětiví, ale ukáže se, že vlastně jako to tak jako růžový nebude. Tak sledujeme jako tu skupinku lidí, která se vydá zachránit ty lidi do té komunity. Je to prostě taková typická zápletka, která je obohacena o nějakého šíleného vědce, o nějaký výzkumy, o něčem jako zombíci, ale vlastně to nejsou spíš zombíci, spíš jsou to taky jako nesmrtelní vojáci. A ten film je strašně jako strohej, co se týká toho, Děje a zápletky a funguje to hlavně díky strašně charismatickému obsazení, který tam velmi dobře funguje. Specificky musím samozřejmě vychválit Dunga Seokama, kterého můžeme znát třeba z Eternals jako uh, toho, jak se tam jmenuje. No, já jsem jeho jméno taky zapomněl. Gilgamesh? Jak, Gilgamesh, jo, jak bylo s Angelinou Julino. Jo, Jo, jo. jo. No, nebo třeba z vlaku do Pusanu. Je to strašný sympatiák, který vždycky hraje jako velmi takový ty milý, takový silnější postavy, který nakopávají všem prdel a tady je strašně jako zábavný. To jeho charisma to megatáhne, má okolo sebe další fajn charizmatický postavy a zároveň to tahá dost choreografie soubojů, což bych nečekal u takového pozdapa a nějakého toho fajtění, že tady vlastně máme tři ty hlavní hrdiny, které se někam vydávají a každý má trošku jiný bojový styl, je tam právě tady tenhle ten silnější týpek, který dává rány, až někdo odlítá prostě tři metry dozadu, pak je tam typka nějaká bývalá vojanda, která jako je víc taková akrobatická, pak je tam takový mladěch, který spíš tak jako boxuje a jako by vypadl z Bloodhounds. Takže jako hmm. tahle ta různorodost těch postav je strašně fajn v tom bojovém stylu a v nějaké té lehké dynamice a tady to charisma těch herců a ta akce je to hlavní, co bych jako na tom vypíchl. Jinak je to fakt to největší kliše všech klíč, kliš, v rámci postapokalyptických věcí. Fakt to jako je to příběh, který jste viděli tisíckrát na jiný variace, je tam prostě šílený nějaký vědec, nějaká šílená zlá komunita, pak jsou tam tady ti dobří lidi, kteří jdou jako do té nevýhodné situace a nějak se to jako vyvrbí a není tam moc co víc bych k tomu jako dodal. Je, lehce se to táne v pár momentech, ale nějak jako výrazným způsobem, nazval bych to prostě takovou fajn jednohubkou pro lidi, co mají rádi tady ty post a po akčnější žánrovky, pokud jako fakt někdo vyhledává něco takového a už má nakoukaný takový ty nejprofláklejší věci a neví do čeho dalšího bych píchl, tak bych se jako na to podíval, ale mimo to to podle mě nemá smysl moc vidět, no. Takže pokud jako... má někdo doma bunkr a takový ty MRI prostě věci, <laughs> které se jedí, tak... <laughs> <laughs> ale jako Fajn jednohupka, která mě neurazila, jako v rámci žánru, já mám slabost docela pro tyhle věci a pro nějakou dobrou akci a choreografii, tak jsem si to užil, ale není tam fakt jako nic, co bych mohl nějak extra doporučit, takže pokud to někoho Jasně. láká, tak ať si to dá, nečeká nic extra a užije si to, ale mimo to není důvod, proč by to kdokoliv asi musel nějak extra vyhledávat, no. Hele, než to budeme pomalu ukončovat s Marťasem, tak já si tady ještě s dovolením do toho vsunu jednu záležitost krátkou, protože právě ve spojitosti s tím Badland jsem si řekl, že jsem o tom nemluvil a je to od ledna na Netflixu. Je to taky azijská produkce, je to záležitost jménem Bratři Sanovi, je to seriál, který má na kontě 8 dílů, nemá to moc dobrou sledovanost, takže si myslím, že po tom otevřeném konci to ani nebude nějak pokračovat. A co je tady docela jako důležitý říct, tak hlavně roli je tu Michelle Leon, která teď samozřejmě V posledních, v posledních v poslední době díky všechno všude najednou sbírá jednu zásadní roli za druhou. Bratři Sanovi jsou dost jako zajímavý projekt, protože ona tu nehraje vyloženě nějakou BD z drsňačku, případně nějakou postavu, která by byla v tom úplně v tom popředí. Ona hraje mámu od dvou synů, kteří se po dlouhé době vidí. Ona zároveň je manželkou nějakého mocného jakuzáckého šéfa v Číně a právě s ním tam žije jako jeho pravá ruka i ten starší syn její. Ona ale mezi tím se svým mladším synem, aby utekla od jaku a tady o těch záležitostí, tak utekla do Ameriky a tam toho mladšího syna vychovává v té nevědomosti. Čili asi chápete, oč půjde, tady ta zá... o čem ta zápletka bude. Ti dva se samozřejmě brzy setkají, ten mladší kluk zjistí, že teda má ty kořeny v té jakuze, že jeho starší bratr je tady ultimátní zabiják, který skutečně klátí úplně miliony lidí, prostě totální fakt jako borec. No a je to vlastně překvapivě dost jako komedie, není to úplně nějaký silný drama, protože je to dost od Lehčený. A co teda stojí za zmínku nebo důvod, proč mě to hodně drželo a bavilo, kromě té dynamiky těch dvou bratrů, protože logicky protiklady jsou nejzábavnější na sledování a když tam máte toho připostranného gíka a pak toho drsňáka, který nikdy nepoznal nějaký jako rodinný pořádný vazby, tak to funguje mezi něma tak je to akce. Ta akce tady natočená velmi pěkně, je tu třeba asi 15-minutová koláž, kdy ten starší bratr jde na golfový hřiště, je tu strašně netradiční kamera, kdy on pomocí té golfové holy tam prostě mlátí lidi do toho dronem, vlastně objíždíte celý ten areál, kdy je to taková jako počítačová hra, kde on skutečně jde po různých jako patrech, začíná tam kropit i míčky po nich a tak dále. Čili je to dost jako stylově natočený a já jsem se o tomhle projektu dozvěděl nejenom skrz tu Michelion, ale skrz to, že na Twitteru mi vyskakovaly sekvence akční, kdy právě pro mě tehdy ještě neznámá postava, je to ten starší bratr, bojuje proti partičce na nafouklých takových těch dinosaurů, který máte na dětské párty. Jo, jak jsou takový ty kostýmy těch Tyrexů, Tadá, ne? Ne? Z, Znáte to. Hej, a bez prdele, to bylo tak strašně zábavný, protože tam je hrozně důležitý moment, kdy oni jako vyjednávají, jde tam o nějakou před, o předání informace a teď ten jako drsňák, ten jakuzácký boss, tam prostě jako fakt fajtí s napouklýma ty rexama, který mají úziny ty vole v ruce, ne? No to tam někteří mají katany. A je to, hej, ono to zní jako vtipně a ono to jako vtipný je, ale tím dobrým způsobem, jako není to cringe, je to fakt jako zábavný. Tam dochází k těm situacím, kdy on do nich praští, teď se to odrá, o, odráží, že jo, ty pěstí jeho nebo ty, ten dinosaurus sám od sebe přepadne, protože v tom kostýmu je hrozně těžký chodit. Takže ty akční sekvence jako jsou hodně výrazný, jsou takový zapamatovatelný a skoro každý, každý druhý díl je něco takového. Ve druhé epizodě zase se to tam mydlí uprostřed uh, saun a nějakých jako solárek, takže tam prostě lidi jako vychází z nějakého kouře, z nějakých baheních lázní a tak a jako fakt to má dobrý nápady. Problém je, že ten seriál se podle mě úplně nerozhodl až do konce, jako jestli bude tím dramatem nebo tou komedií a podle mě dohromady to sice funguje, ale když právě spadnou do té druhé roviny, tak to nikdy nedokážou využít na 100%. Takže i když se bavíte u těch ašních scén a i když tam jsou nějaké emoce v rámci těch bratrů nebo té mámy, tak pak když jde třeba k nějakému úmrtí jo, ze strany nějakých těch jako přátel a tak, tak já vlastně jsem jako necítil nic, protože mi to furt přišlo takový odlehčený a oni najednou si začali hrát na hrozný dramata. Čili z tohoto hlediska se pro mě jako bortila nějaká iluze toho, co to teda je za žánr a to mě trochu jako ten seriál schazovalo plus ke konci se to stává trošku víc jako klišovité, ale to asi není úplně výrazná ta. Takže pokud chcete vidět sympatický trio, sympatický casting, ta Michelle je tam fakt výborná, tam třeba hned v úvodní scéně, on ten mladší syn jde jako domů, mezi tím se tam proběhla nějaká bitka s tím starším synem, a teď on vidí tu svou mámu, kterou zná 18 let jako tu hodnou maminku, která ho vypravuje do školy a tak, tak on uvidí, jak tam prostě má na zemi mrtvé tělo nějakého prostě záká a teď ho jako řeže na kusy, ne? A dává ho do pytle a jenom mu řekne, zavři dveře, řádně nikdo nevidí a do nespítel. <laughs> jo, je to takový, je to takový fakt jako vtipný, jo? Takže ta komedie je tam dobrá, to drama podle mě skoro vůbec nefunguje. Má to jenom 8 dílů, je to rychlovka, s Krsty Fajty si myslím, že je docela, docela dobrý, takže nechám to na vás, bratři Sanovi, za mě dost fajn, ale mám smůlu, že jsem v minulé době viděl třeba na útěku 20 dílný. viděl jsem ty čmuchaly a to jsou prostě lepší korejský nebo azijský věci za mě ten ano. Takže tak, Martias, ty to pojď pomalinku už uzavřít s posledním seriálem. A Jo, Nez, no, no, Nezapomněl jsi na to s tebou nikdy? Já jsem řekl, že to budeme pomalinku zavírat, to znamená, že ještě... Dobře, dobře. <laughs> Mám to tady napsaný. A pojď nám teda říct něco o kluk, co spolkl vesmír, je to tak v češtině? Je to tak. Tohle bude teda krátké, protože jsem původně tady měl se dvě stránky o Jujuzu Kaisen, ale o tom se nebudeme dneska bavit. <laughs> Necháme se to přijet na příště, takže... Já to, já to, nakoukám, teď to tady slavnosti slibuju, <laughs> okay. já to pro vás nakoukám děkujeme, protože to by byla zase hádka podle mě takže to si dáme, na, dáme příště a tohle teda vůbec jsem neměl připravené vůbec nevím popravdě, co o tom řeknu ale zkusím něco vymyslet a, je to teda takový retro-dramatický seriál z australského prostředí je to o klukovi, který má dost na život žije v, v rodině která je úplně na kraji té společnosti takže se tady řeší hodně takové věci jako alkoholismus, uh, a závislost Takže. na drogách. Proto ty o tobě, ty biografie. nebo, domácí násilí, jo. Prostě takové ty typické asi věci, co, co očekáváte u, u té nižší části společnosti. No dovol. <laughs> <laughs> Je trošku potom uh, samozřejmě cool sledovat, že i tady v těchto těch podmínkách oni tam mají prostě nějak... Uh, jakž takž fungující rodinné vztahy a není to pořád jenom prostě o tom, o tom, že je všechno na hovno. I když teda po prvních pár dílech jsem měl dost pocit, že ten seriál je jenom o tom, že ti ukazuje prostě, jak tady máš kluka, kterému všichni umírají, jdou do vězení nebo něco, nikdo mu nezůstane, protože každá postava prostě musí nějak špatně skončit, což fakt jako začátku takhle dost vypadá. celkově prostě ten film, teda ten seriál je rozdělen do tří takových jako velkých poloh. Je to v podstatě začátku hlavně o tom dramatu toho dospívání tady v těchto těch špatných podmínkách. Pak je to takové, se přetransformuje do hodně takového až mafiánského filmu o tom dílování těch drog, kde se tam řeší prostě ty struktury, kdo, kdo díluje a jak. A na konci je to takové novinářské detektivní drama, takže ono se to jako snaží vždycky jako evolvovat a měnit ty polohy což na jednu stranu můžete říct, jako to ozláštňuje, že aspoň to není prostě nic, že bys od začátku věděl přesně, co dostaneš. Na druhou stranu, jasně o trošku problém, že třeba ta první část, kdy mě už začínala fakt bavit, jako ty vztahy mezi těma postává nebo tak, tak se to rozpadlo a ten seriál začal být úplně o něčem trošku jako vyzněním jiném. Takže tam mě trošku oko potom ztratil. Ale uh, celkově prostě mám pocit, že to bohužel moc nefunguje tady, tady ty změny úplně tak, jak si autoři představovali. Seriál se teda snaží jako nějak překoupovat nějakýma zvratama nebo prostě hlavně tím, jak, jak, jsou schopni daleko zajít s tím násilím, protože vzhledem k tomu, že tady máte hlavního představitele nějak kolem 12-13 let, tak úplně nečekáte, že to prostě bude nějaké krvavé nebo že tam budou lidi umírat. A ten seriál právě vždycky v každé příležitosti se tě v podstatě ujistí, že ano, já, jako my jsme schopni takhle daleko zajít a, a tady tím trošku třeba šokovat. Což potom ve výsledku pro mě jako vytváří takový dojem, že úplně nevím pro koho ten seriál je, protože na jednu stranu tady máš jako fakt podstatnou část z toho dětského pohledu, takže bys řekl jako jo, to je pro děcka, ale tím násilím a těma tématama, co se tam řeší, tak si nemyslím úplně, že to je pro děti. Na druhou stranu pro dospělé ty témata nejsou až tak hluboc, hluboké nebo tak dobře podané, aby se si to jako dospělí užíval i tady z tohohle pohledu. Takže je to tak nějak na půl cesty mezi tím dospěláckým a tím dětským pohledem a úplně nevím jako pro koho, pro koho to může fungovat na 100%. Nejvíce mě teda překvapilo, je tady jeden prvek, který je fakt dost cool využitý. Myslím si, že i to je vlastně to, co když se podíváte na trailer, tak asi nejvíce... Mm, Vstane jako prvek, který je tam jiný. A to to, že tady jsou hlavní dvě postavy těch děcek, které mají společný sen. Oni vždycky sní o tom, že jsou jak kdyby v nějakém autě ve vesmíru a tam jako proplouvají tím vesmírem. A je to úplně jako odtržené od reality zbytku toho, toho seriálu. A ty si říkáš, jaký to má smysl. A ono se tam pak úplně jako nádherně vysvětlí, proč to teda jako se jim zdá a jaký to má smysl. Tak tady tenhle ten moment je rozhodně pro mě ten, to nejlepší, co ten seriál nabídl. Ale bohužel, a bohužel... neobjeví se tam Nick Cage náhodou v těch snech? Neobjeví se tam Cage, <laughs> <Kajč>, bohužel. <laughs> Sakra. Jo, pak, je ta, pak věc, co můžu vychválit, tak je určitě třeba dynamika mezi těma postavama, nejenom mezi těma hlavníma dvěma bratrama, která je úplně výtečná, tam se krásně buduje ten charakter toho druhého bráchy, který jako nemluví, ale má nějaké jako skoro nadpřirozené schopnosti, že občas on, on, má takový jako magický prst, že on napíše do vzduchu něco a ono se to jako vyplní. A ještě to tady jako graficky pěkně ozvláštěné tím, že když už něco píše do toho vzduchu, tak ty jako divák to vidíš vyloženě jako slova napsané do, do toho vzduchu ostatní postavy samozřejmě jako chovají se, jak kdyby jim normálně s ním mluvil, že oni to dokážou přečíst, což se potom i později využije v závěru toho seriálu. celkově, když jsem se díval na ty hodnocení, tak dost lidí píše, že se jim to hodně líbilo, že to není nic extra výjimečného, ale je to prostě třeba solidní čtyři hvězdičky nebo tak. Já bohužel jsem těsně pod těma čtyřma hvězdičkama, je to pro mě takových jako solidních 65%, kdy mě vyloženě jako nebolelo se na to dívat, a na druhou stranu jsem ani úplně necítil třeba touhu jako pokračovat dál. Spíš je to takový ten streamovací content, jako výplň, když fakt jako nemáš co dělat, víš co, potřebuješ něco, tak si pustíš tohleto a ono ti to jako vyplní krásně těch 7 hodin, nebo kolik to má ale na druhou stranu nemyslím si, že to je to něco, k čemu se třeba člověk bude později vracet, ať už jako na rewatch, nebo myšlenkově prostě, nebo tak. Takže pokud jako ten, ten náročný divák, který si chce jenom zaplnit nějakou tu dobu a třeba po trailerech mu to přijde jako sympatické nebo tak, určitě to zkuste, není to nějaké vyložené zklamání, ale pro mě to z toho průměru úplně nedokázalo, nedokázalo vystoupit. No. Hele, já mám jenom rychlý dotaz, ten Travis Fimmel, já nevím, koho tam hraje, on tam asi hraje hmm. toho otce, myslím. On hraje vedlejší. vedlejší. Je tam, jako, vlastně vedlejší. On, Je tam jako vedlejší nevlastně. postava, nebo? Já se úplně nechci vyjadřovat, protože by to byl možná trošku spoiler, ale... Okay, okay. Jako, hraje tam podstatnou roli a právě z začátku když sklapla jako ta chemie mezi tím uh, hlavním protagonistou dětským a tím Trevisem jako jeho nevlastním odčímem, tak to, to bylo něco, co ty první díly rozhodně táhlo dopředu. Ok, tak jo, tak poslední věc, kterou jenom v rychlosti, fakt minutku, minutku, maximálně dvě probereme. My jsme ještě s Hroťákem a s přítelkyně myšli na uh, romantickou komedii, která teďkom pobláznila box office v Americe, protože to má asi ty jo, nevím, 15 násobek otvíráků a všichni na to chodí a všichni si o tom jako šuškají, jak je to strašně skvělá komedie romantická jak to je takový ten návrat k těm klasikám starým a tak, což rovnou si myslím, že není úplně pravda. Tam asi dost velkou roli hraje to, že do kina už jako v pár pěkných let moc těch řekněme, třiáčkových romantických komedií nechodí a spíš se to odklízí na streaming. A proto si myslím, že ten hlad tady po tom žánru se ukázal teď u filmu S tebou nikdy, kde teda tu ústřední dvojici hraje vycházející Sydney Sweeney a zároveň podobně vycházející Glenn Powell. Já musím říct, že právě ti dva to hodně táhnou, oni jsou sympatiáci, mezi něma to jako krásně jiskří. Je to úplně, ale úplně vydřeněný jako kliše, který znáte ze všech romantických záležitostí. Prostě dva, kteří ze začátku se k sobě úplně moc je tak později ty city k sobě propuknou. Není to asi v ničem úplně výjimečný, má to tři, čtyři scény komediální, které jsou fakt vtipné, u kterých jsem se opravdu smál. Jedna třeba má v roli pavouka a zároveň jako svlíkání. Podobných momentů je tam trochu více. Ale jinak si opravdu nemyslím, že jde o nějaký výjimečný počin, je to fajn žánrovka, opravdu, opravdu si myslím, že v tom velkou roli hraje to, že jich moc nebejvá v tom kině a je to určitě pro ty páry dost jako fajnová záležitost, jo? pokud máte přítelkyni, přítelé, whatever, chcete na něco podobného zajít a nebaví vás to pouze v té telce, je to moc fajn film na takhle ten zamilovaný večer a myslím si, že tam vlastně nikdo nedělá nic špatně, ale rozhodně to není nebo nedosahuje to kvalit těch, jako řekněme, nejkultovnějších romantických filmů třeba z konce devadesátek nebo na začátku nového tisíciletí. Alespoň to je teda můj názor, ale šlape to pěkně, má to hromadu kliše, je to občas hrozně jako přitažený za vlasy. Vedlejší postavy tu nejsou moc zábavný, ale ta hlavní ústřední, tak ta, tam to fakt jako jde moc pěkně. No hele, já musím víceméně souhlasit. Hlavním tahounem toho filmu podle mě je námět toho scénáře a ty hlavní dvě postavy, respektive ti herci, ti mají fakt jako skvělou chemii, zároveň jde vidět, že ten režisér jim dával nějaký prostor improvizovat a jako funguje to velmi dobře, že v té romantické rovině jim člověk jako fandí, docela se do nich cítí, užívá si je a ty postavy, ti herci prostě fungují velmi dobře a člověk je nalazený na té dané vlně ale bohužel ten scénář celkově není tak moc chytrý. Ono mě vlastně bavilo to, že to má takovou netradiční celkem jako zápletku pro ty romantické komedie, že vlastně tady, no jako ne úplně netradiční, ale není to prostě... Ty jsi Pran jich viděl, viděl všechny málo. romantický dramata na Netflixu. Já ne? jsem jich viděl hodně, ale nebo je takhle, to... počkej, stůj, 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 stůj. Otázka na Martyho a Filipa. Uh, myslíte si, že je v rámci romantické komedie nějak jako přelomové a nevídané? To si neříkám. <laughs> Držu mu. Ne, počkej, to neříkám. Já, tako, já no, jsem si to k tomu chtěl, chtěl dostat. <laughs> <laughs> já já miluju to grilování tady. <laughs> ne, jako, mě, mě, já jenom chci říct, že to, že ti dva předstírají, že jsou spolu, kvůli nějakým jiným událostem, to mám pocit, že bývá v hromadě věcí. Jako ten jo, předstěraný či, vztah. Či, že, jo, Marty to řekl. Ale já... <laughs> <laughs> Prokázal to. pravdu. To. ty končíš. A... Je to, ne, je co chtěl to... říct? Tak chtěl jsi něco jo? Ne, tak jakože celkově mě bavila ta dynamika vlastně to že není to úplně ten standard, ale samozřejmě to není nic revolučního, že prostě máš ty dvě postavy, které jako od začátku, mně přišlo strašně fajn, že tam máš ten úvod, kde oni si strašně mm. sednou, jsou strašně jako k sobě, úplně si říkáš ty vole, tak to je jasná láska a myslíš si, že to půjde tím daným směrem, teda aspoň já jsem si to myslel, já jsem se neviděl trailery, ale potom dojde jako k takovému nedorozumění, celý se to jako posere a oni se začnou jako nenávidět, ale ten osud je jako nějakým způsobem zpátky a teď oni jako k sobě cítí tu nenávist, ale zároveň jsou nuceni jako přestírat. Kama, ano, sorry, je teď to je to nejvíc, nejvíc generický. <laughs> přesně, <laughs> přesně. Ale jako je to strašně generický, ale tím, jak to ten film podával, tak mi to přišlo vlastně svěží a už jsem to strašně dlouho jako nikde neviděl. No, protože v kinech už tyhle žádry nejsou. <laughs> Dobře, ale bylo to pro mě jako příjemný, ten námět a to, jak ty postavy spolu fungovaly, použil jako všechny ty vedlejší postavy okolo My přišli jako figurky čistě na šachovnici, který tam nemá jako nějaký větší dopad, že tam třeba máš jako rodiče od té hlavní postavy ženské, který jsou strašně takový, jako že jich chcou kontrolovat život a chtějí přesně ať jako dělá tohle a tohle a tohle a ona potom se jako ukáže, že jako ne, že jako jde s nějakým svým jiným směrem a jako vyřeší se to z ničeho nic a oni, no víš, my jsme to tak nemysleli a my vlastně chceme, aby si byla šťastná a udělali si to po svým a není tam žádné jako rozřešení a přijde to tak jako vodní a to se dá tak jako aplikovat na všechny ty vedlejší postavy plus mi přišla ta režie toho filmu strašně jako stroha, strašně jako generická, kdy mi přišlo, že tam v pár momentech bylo scénaristicky nebo improvizačně jako docela komediální zlato, který se dalo jako vytěžit docela do mrtě, ale tím, jak to bylo natočený, nejvíc jako fakt jako genericky nemělo to ani ty komediální šoty pořádný, ani ten střih nic, tak to vlastně bylo jenom takový jako fajn vtipný, jako he, místo toho, aby se fakt člověk jako popadal za břicho a to jsou jako věci, které to hodně tahají dolů, ale jako taková fajn romantická jednohubka, která neurazí, je to OK, ale určitě to nedosahuje do nějakých kultovních jako statusů a věcí, o kterých by se mělo do větší hloubky mluvit. No. Hmm, ale dvojka bude. <laughs> Katě, no. <laughs> Uh, ale třeba ten Glenn Powell, ty vole, doufám, že se bude objevovat víc, to je fakt sympatiák, no, po tom Top Gunu a teďkom tady, fakt, fakt dobrý. Dobrý, tak jo, tak tím pádem je to neuvěřitelné, ale po dvou hodinách a 22 minutách, alespoň podle času míry, Marta to bude stříhat trochu díl, uh, tak jsme opravdu na konci, zní to neuvěřitelně. Uh, no kluci, uh, budeme mít co dělat, tak jdeme dál, jdeme na duel. Jakože přijde mi to neuvěřitelný, protože je to už čtyři díly, co jsme neměli duel. A já jsem se na to teďko díval. A to je teda úplně crazy, že jsme měli takovou pauzu. Ale to bylo vždycky něco. Jednou to bylo, že s Adamem jsme měli něco, pak byl nějaký ten s Robem, že jo, tak jsme do toho nechtěli zasahovat, pak byly topky. No a teď konečně nastal ten čas a my se můžeme posunout v tomhle Pavoučkovi, který se venuje post-apu, nebo spíš konců světa. Tenhle duel je pro mě jeden z těch těžších, protože v tomhle duelu se setkávají dva filmy, které já mám osobně dost rád. Byť jako si už dopředu uvědomuju, že jeden z nich je kvalitou výrazně lepší. A je to tedy duo Proroctví s Nikolasem Cagem od režiséra, který třeba dělal uh, Já robot, případně dělal, no chtěl jsem říct Bohové Egypta, ale <laughs> to asi nikdo řešit nebude. <laughs> Hype. Hype, přesně. <laughs> Alex Projas, nebo Proas, nevím, jak se vyslovuje příjmení. A v ránu, tak ano, tak to jsem, já jsem na to zapomněl, na ten poslední. No a což, by the way, kde, kde kurva tenhle režisér série, když jsme u toho, jako, co se s tím sakra stalo? Takhle jsem No pár špatných filmů a... <laughs> mm -hmm. No a my, uh, proti němu si teda postaví film uh, třetí díl, uh, závěr trilogie novodobé s planetou Opic, válka o planetu Opic, který naopak má na kontě režisér, který se od té doby pořád jenom der a výš na výsluní, a to samozřejmě Matt Reeves, který teďkom je v Batmanově univerzu, ale právě dělal ty, ty planety Opic, takže se podíváme na tyhle dva filmy. A já, víte co, já to nebudu zdržovat, já rovnou začnu v rychlosti, jak jsem řekl, oba dva filmy mám moc rád. Oba dva filmy jsou filmy, který bych neměl problém si kdykoliv pustit znovu, ale rovnou dopředu říkám a spoileruju to, že já si uvědomuji, že Proroctví jako není režíně, scénářem, hereckými jako záležitostmi tak kvalitní, tak dobrý, tak jako objemný. A myslím si, že Válka o planetu opět je po všech směrech lepší, ale chtěl bych tady chvilku mluvit o tom, že Proroctví byl jeden z prvních filmů, kde jsem po dlouhé době viděl Nikolase Cage v jiné roli než v typické akční, v případě v nějaké jako takové ty typicky zábavné. Pro mě to tehdy, já jsem ještě v té době, když jsem to sledoval, to proroctví, tak já v té době neměl nakoukaný ty jeho vážnější polohy, neměl jsem nakoukaný ty jeho dramata a pro mě to bylo fakt jako zjevení, že tenhle herec, který jsem v té době znal z lovců pokladů a z, z Con Air a takový, takže dokáže hrát něco... <laughs> ano, že dokáže hrát něco takového. Pro mě to bylo jako pro pubertáka tehdy úplně jako nevýdaný a uznávám, že právě to má i nějakou tu nostalgickou notu pro mě. hrozně si pamatuju ten konec, který mi doteďka přijde prostě jako dobrý. Přijde mi fakt výrazný, přijde mi, že si ho jako budu vždycky pamatovat. A baví mě i takový ty momenty, které ten Alex pro nás fakt jako zvládal i v Já kdy jako se on tam bylo, ta scéna třeba s tím autem, kdy tam proježdí v robotovi v té továrně, nebo ne, ten jeřáb v té, v té továrně, jak tam ty... Jeřáb je v domě. V továrně tak, tak. je jiná scéna a auto je v tunelu. <laughs> Vůbec nevíš kam. Jeřáb, jeřáb v baráku. Myslel jsem ten jeřáb, ale já jsem si ten nedokázal spojit. Tu demolici baráku, no. Ano, ano. A to je bagr a... ještě navíc takový. A je a je takový no, takový bagr robot. <laughs> No, tak teď jsem se úplně zdiskreditoval, vale, tak. Ale to ne my se nebavíme o tomhle filmu. Já jsem chtěl říct, že tam je přesně ta tam je scéna té demolice. A úplně podobný wow efekt jsem měl i ve scéně, kdy Nikola Skvěč kouká na to letadlo, jak padá. Vlastně přišlo hmm. mi to hrozně výrazný, přišlo mi to vlastně dost jako na podobné úrovni, což je logicky, když je to stejný režisér. A tady ty jako nečekaný pro mě v tom filmu, ty wow akční a atmosférické momenty, fakt na tom žeru. Líbí se mi i takový ten to poznání, kdy oni jdou k té stěně, začnou tam jako zjišťovat, o co tam teda jde, jakým způsobem to bude a tak dále. Čili má to spoustu jako skvělých scén, ale jako celek to určitě jako nešlape tak dobře, jak by mohlo. Cage je tam super, já si ho tam jako užívám, i když to působí, že to není nějaká role, ve které se může úplně vyblbnout. Jo? On je tam takový dost jako při zemi. Ale ty vole ten konec. Ten konec, jako když kdy on jde k tomu rozhodnutí, kdy on jako musí nechat někoho jít a sám jako zůstává. To, ty vole, to mě přijde prostě Však strašně silný. silný. Ano. Fakt strašně, jako na ten konec prostě nezapomenu nikdy, já, já jsem to nečekal jako vůbec v té době, kdy jsem to jako koukal, a to se mi fakt jako zarilo tak hluboce do té paměti, že to nikdy nevymažu a já uznávám, že ten konec pro mě dělá ten film, jo, že vlastně ta hodina a půl, co sledu předtím, má sem tam výrazný momenty, má sem tam jako slabší momenty, ale je to spíš tak jako průměrný, díky režii průměrný. Ale ty ten konec je prostě strašně silný. No ale pak máme tu válku planetu Opic a tam to řeknu natvrdo, to je pro mě jeden z nejoblíbenějších filmů jako poslední desetiletky. Matt Reeves tady po tom předchozím dílu planety Opic zandal fakt atmosférický granát, ty vole. Tak vyspělej, neuvěřitelně silný dramatický blockbuster Strašně se mi líbí, jak tady tu apokalypsu samotnou nebo ten konec světa pro lidstvo znázorňuje, jak vlastně to lidstvo si za to může samo. Miluju to, jak je, se tu vyřeší celá linka kolem Woodyho Harrelsona a jeho charakteru. Miluju to, že tobe to jako, tebe to nabádá k tomu, že půjde o ten revenge story, kdy ten Cezar se bude mstít, kdy ten Cezar si to s ním jako zúčtuje a je tam ten zvrat, líbí se mi, jak je to ta alegorie na nějaký ty koncentráky, jak celá ta pasáž vlastně v tom, v tom centru, kdy oni tam vězní, to je ty vole tak strašně jako nepříjemný, tak zlý, ty po té trilogii, když sleduješ ty dva díly, tak ty s tím Cezarem prostě seš už nějakou dobu, chceš, aby prostě měl ten dobrý konec, aby měl ten happy end, chceš, aby skutečně ty svoje fopičky dostal jako ven, tady z té brindy, chceš, aby žili spokojený život a pořád se to jako nějak nedaří. Čili ta atmosféra spojená ještě s tím, že se to odehrává jako v, té, v tom sněžném prostředí, v té vánici. Já prostě miluju jako cokoliv se v zimě, jako věc je třeba v tomhle ohledu, že jo, ale celkově mám to rád. Uncharted to dvojka, kámo, ty vole, let's go. Čili tohle je pro mě jako něco, co tu atmosféru šponuje úplně do maxima. Jo? Fakt to samotné prostředí a ta, ta, ta animálnost. <laughs> která tam v tom koncentráku prostě je. Takže strašně silný. Andy Serkis tam podal tak dobrý výkon, že doteďka nechápu, že nebyl nominovaný, být aspoň třeba jako, ne aby to vyhrál, ale aby byl nominovaný za tu roli, protože to, co tam předvádíte, podle mě jako nedoceněný do dneška, jako co s tím opičákem zvládnul. Přijde mi, že tam fakt jako ta mimika, ty emoce, který do toho dává, to je živoucí postava, ten Cezar. A pro mě jedna z, jako z nejdůležitějších a nejpámátnějších postav jako minulých dekád, jo? Ten, ta, ten, samotný Cezar. Čili fakt ten film miluju, je skvělý, líbí se mi ta odvaha, se kterou ten Matt Reeves celou tu sérii posunul na úplně jiný level a já nemám problém říct, že pro mě i na mnohem vyšší level, než ty milovaný kultovní klasiky z těch 60. a 70. Čili já jsem obří, obří fanoušek té série, nemůžu se dočkat toho letošního dílu a Opice, vole. Opice prostě. Opice hype. Ano. Takže apes together, <laughs> together strong. Ano. <laughs> <laughs> Takže můj bod 100% válka o planetu opic, o planetu opic. Banger. Uh, hodně z toho, co Kuba řekl, tak uh, je tady uh, mám úplně stejně. Začnu tím, že rozeberu trošku tu válku o planetu Opic. Já jsem původní Opice, tu původní, já nevím, co to je, jestli trilogie nebo kolik je těch filmů. Asi až osm dělů to má. Až <laughs> tak moc? <tyvo>. <laughs> <laughs> tak jsem viděl, myslím, tak první dva. Nezanechalo to ve mně až takový velký dopad. Jako tenkrát, když jsem zjistil vlastně ten cool zvrat s tou sochou svobody, to bylo dobrý, ale nějak extra mě to neoslnilo. Možná to bylo dost tím, že už když jsem se na to díval poprvé, tak mi ty kosty, mi těch opičáků přišly trošku jako komické, takže jsem úplně nedostával z toho ten nějaký epický, dramatický rozměr, který by to možná mělo, kdybych se na to podíval teďka, jako trošku dospělejší. A ta nová trilogie mě naopak hodně bavila, protože ten první díl přišel úplně čistá, jasná, vůbec jsem nečekal, že mi to bude bavit a jako rovnou řeknu, že mě baví z té celé trilogie nejvíc. Ač prostě třeba ta trojka je uh, mega akční, ta dvojka je mega epická nebo tak, pořád prostě největši, největší emoce a největší kouzlo pro mě má ten, ten první film. Ta vidlička... <laughs> Když podá tu bydličku. <laughs> jo. Ale ve výsledku uh, jsem mega spokojený, že se povedlo uzavřít tu trilogii tak, jak se to povedlo, protože všechno, co se tady vytyčel Medriefs, tak myslím, že splnil na, na výtečnou. Uh, je to důstojné uzavření tady té trilogie. Um, je to, má to krásný ten epický až takový biblický rozměr pro toho Cezara kdy vlastně. A tady se uzavře ta jeho legenda, která potom kdy pokračuje skrz celý vývoj tady civilizace. Dostaneme tady epické válečné scény, jako některé ty, nebo válečné, jako spíš takové akční, protože ta samotná válka tady není až zas tak velká, ale každá ta akční scéna, která tady je, tak je úplně parádní. Jako od, první, od toho prvního útoku, Uh, potom uh, ty, ten, ten finální útok a tak všechno jo, funguje tak, jak, jak by mělo. Uh, dostaneme tady i uh, ten jak dby, hluboce osobní příběh toho Cezara, že na pozadí tohohle všeho tady de facto cítit ten, ty jeho konflikty, každé to jeho rozhodnutí prostě chápete, uh, že je těžké pro něho udělat třeba a ten jeho neustálý boj mezi tím, kde on chce vlastně ukojit tu svoji uh, touhu po pomstě a na druhou stranu se bojí toho, že by skončil jako, jak se jmenuje, ko Kobe? Kobe. tak tady tenhle ten konflikt na mě fungoval prostě skvěle, uh, strašně jsem rád, jak se to nakonec vyřešilo a jak je to podané, soucítil jsem s, s tím Cezarem a naprosto souhlasím s tím, že tohle je jeden z nejlepších výkonů, jako s... Uh, takových jako těch zdigitalizovaných postav. Možná úplně jako ten nejlepší, protože si teďka nedokážu úplně vybovit, co bych jako dal na nad tady ten výkon. Ty jsi zapomněl na Avatara, Marty? Vin Diesel jako <laughs> I když si pomyslím na tohle je pořád to nejlepší. Jako. Hey, já mám Glum. upřímně, ne, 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 já mám upřímně Zem Cezara zavisla, radši než no. Glum. Gloom, byl super, ale u Gluma jsem právě nikdy necítil až zase jako ty, ty emoce, víš co, jako, když tady prostě se Cezar musí rozhodovat a udělat nějaké těžké rozhodnutí nebo tak, Mělo tam to daleko větší dopad, než, než to ne Gloom, protože jako je to uvěřitelnější, jo? Je, je, tam protože prostě... Tak jako asi z natury té postavy. U kluků jsem furt jediná emoce, co prostě furt vystavila na mysl, tak byla spíš jako taková ta lítost nad tím jeho osudem, nad tím prostě, jak dopadlo, nebo no. tak. Zatímco u ten Cezar ve mě dokáže zbudit rozhodně větší jako škálu tak je to těch kom emocí. komplexnější postava mm -hmm. asi. No. Ale jako tam prostě stačí, když jenom čumí do kamery, ty vole, teď si jako vydechne. A kámo, já to úplně mám husinu, vole. To říkáš jen proto, že, vole, Gloom vypadá jak na kreku, kdyby, jo. Ano, vypadá jak, vypadá jak Kondryho páteční noc, vole. No To chci nedal zmínit, že právě se mi strašně líbí, jak Med tady pracuje s těma svýma opičíma charakterama, protože si myslím, že by bylo daleko, nebo že je dost jednoduché, aby ten režisér zkouzl k tomu, že prostě v tom bude chaos, že tam neúplně nerozlišíš ty jednotlivé opičáky mezi sebou a, a takový průměrnější divák, že se třeba bude ztrácet v tom, kdo je kdo. Je kdo. On tady dokáže dát, vybrat si prostě skupinu těch uh, hlavních svých postav, kterým dá tu perfektní charakterizaci a vždycky prostě jde poznat, o, koho zrovna sledujeme, jo? že tady máte prostě toho, toho hlavního Cezara, máte tady toho Morise, je tady výrazný třeba ten, jak se jmenoval, Sníh, nebo jak se jmenoval ten... O, Winter. Winter? Winter. Winter. O, nebo Donkey. Rak Raketa. O, je tady skvělý, uh, skvělá ta postava toho Bad Monkey, to ten ošklivý opičák. Kámo, to je by the way, to je, já když jsem viděl poprvé Válku planetu opic, to byl jediný důvod, pro, jako co jsem tomu filmu vytýkal, když jsem Fakt? odcházel no, počkej, já to já chci teď jako no. říct, že postupem času a vlastně i s druhým skouknutím jsem zjistil, že to vlastně je s tou postavou ještě lepší. <laughs> je, je. Já si myslím, že já byl... to právě úplně, že kdyby tam nebyla, tak by to bylo až moc temné a tady tahle ta prostě On tam nepřidává až moc té, té komické jako vsuvky, ale funguje to vždycky perfektně. Jo. Na druhou stranu dokáže i ve mně zbuzovat emoce, protože má skvělý jako background a příběh. Jo, jo. A hlavně celý ten jeho, jak kdyby, ta jeho existence ukazuje vlastně rozvíjet tu mytologii toho světa, protože do té doby jsme si mysleli, že, že Cezar a ta jeho parta jo. nebo ta klupa jsou jediní. Tím. No, chytří, hmm. chytře, chytré opice. A tady tohle to prostě úplně krásně zapadá po všech stránkách a ta, jo, jo. ta, postava prostě bez ní by to nebylo pro mě ono, ten, ten film. Sou, asi si tak. Jako sou, souhlasím, ale poprvé si pamatuju, že jsem byl hrozný jako emo boy a hrozný edge lord a prostě jsem si to řekl, kolo, do, teď, no. do, té, do té temnoty mi ta opice vůbec nesedí. A pak zpětně, ty vole, jak se mohl být tak hloupý, ta opice geniální. <laughs> no, pak samozřejmě technicky je to, je to, parádní, protože už tady Medrives prostě ukazuje, že tu akci má v malíku. Strašně se mi líbí ty stylistické volby, jak ty si tady zdůrazňoval ten, ten kontrast toho sněhu a, a to. Jednak je to potom jako. Rozlišíš to v, v jednotlivých filmech, protože má úplně jinou atmosféru než ten předchozí. Na druhou stranu, perfektní volba, protože ty černé kožichy těch opičáků na tom s, na, na tom sněhu úplně září. Jsou tady některé šoty, které jsou úplně, ty bych měl zarávat. Třeba, jak se Cezar zvedá z té země, všechno tam ty hoří a to je úplně a... parádní. Je tam pár takových že jo, záběrů úplně parádních. Do toho musím vychválit, že používali hodně praktických efektů, měli postavené sety obrovské, takže jako z toho nejde moc cítit nějak jako, i když tam je hodně digitálních efektů, tak vždycky jsem měl pocit z toho, že to je strašně jako přirozené a uzemněné celý ten, ten, děj a všechno, co vidím. Jo, je tady prostě, mám pár výtek, především s tím z finále, protože, jo, jedna věc, co, co řeknu, tak je trošku blbost, ale Prostě je to až moc hollywoodské pro mě, že tam všechno vybuchne jedním granátem, jo? že oni si tam dělají v podstatě opevnění, aby se bránili před nějakýma naletama nebo tak, a hned za to opevnění si dají vole vybušniny, které jako můžou takhle jednoduše zničit celou base. Pr protože. Lidi jsou hloupí, opice jsou smart. No, ale pro mě to je takové trošku moc hollywoodské finále, že prostě uděláme tam jednu akci a pak všechno vybuchne, víš co? No jasně, jasně. Takže tohle to je trošku jako to. Druhá věc, co mi trošku jako ubrala na, na tom finále, je to, že jsem očekával trošku větší ten konflikt mezi těma lidma, těma dvěma frakcemi lidí a těma opicami mezi nima když ve výsledku je to v podstatě jenom o tom, že opice utíkají, přiletí tam pár vrtulníků, ty se zestřelí a pak všechno vybuchne. Je to takové no. trošku zkratkovité. Ale a... to se mně právě líbí, že si to ty lidi vyřešili sami vlastně, víš? A to mi nevadí. To mi nevadí. Ale já jo, bych jo. Já, já bych chtěl třeba ještě aspoň třeba dvě, tři minutky nebo jo, pět jo. minut prostě trošku víc akce, aby to mělo ten větší dopad. Protože chtěl bych prostě, aby, aby to fakt mělo pocit te války, víš co, jak to má v názvu. Mm -hmm. Zatímco popravdě ten konflikt není až zas tak velký, aby to úplně jako ospravedlnil pro mě tu, tu war. Co jednu věc, ale co chci, co chci jako fakt zdůraznit, vůbec mi nevadí ten konec s tím plukovníkem. Naopak jsem strašně rád, jak to vyřešili, protože to úplně pro, pro dle mě jako potrhuje ty myšlenky v tom filmu, které jsou tam jak nahozené. A kdyby ten, uh, Kdyby ten konflikt s tím půlkovníkem byl vyřešen jinak, tak si myslím, že by to bylo daleko víc generištější a bez, bez toho dopadu. Hmm. Jo, takže za mě rozhodně parádní film, škrábe se na, ty, na těch pět hvězd, ale úplně stejně, jak mám u Batmana problém s tím finále, kdy to prostě úplně neseplo, tak tady je to úplně ten stejný případ, kdy já bych celému filmu strašně rád dal prostě těch pět hvězd, ale vždycky tam něco prostě trošku chybí. no. Ok, no a co pro rovství, protože a... ty vole ty z toho tady děláš úplně analýzy vole. <laughs> a pro uh, já jsem to neviděl předtím než jsme to dali do tohohle, do tohohle žebříčku. Uh, podíval jsem se na to před pár dny poprvé a musím říct, že docela mě to bavilo, hlavně z začátku, protože ten úvod je docela povedený, líbily se mi ten, ten úvodní myšlenka toho vlastně na čem je postavený ten film. Uh, celý ten retro úvod s tou malou holčičkou byl dostatečně creepy bylo to uh, zajímavě mysteriózní líbilo se mi tam ty uh, hrátky s těma našeptávačema, protože ač jsem jako byl trošku zmatený, proč to tam je, nemyslel jsem si úplně během sledování, že to tam úplně zapadá, tak ke konci to fakt jako krásně seplo a jak se zpětně třeba vysvětlují ty věci jak tam ten má kluk má ty vidiny s tím hořícím světem, nebo Uh, jak uh, vlastně Nicolas Cage je ozářený, jenom tím, že tam Borec otevře pusu. všechny Tady ty věci se mi líbí, jak se nakonec vysvětlili, to je cool. Ale když to trošku méně na mě funguje, tak jak ty si říkal, že, že si byl úplně uhranutý, nebo jako, že zjistili byla ta první s nehoda s tím letadlem, mm -hmm. tak jako. První efekt byl dobrý s tím pádem a to, ale jak tam začal pobíhat a snažil se pomoct, já zase musel svát, protože Fakt? jako okay. dívat se na Nikola Cage, jak se tam snaží pomoct uhum. lidem, kteří jako už, jako už jim nejde moc pomoct on a on, on tam vždycky hodí deku na někoho a běží nedál. dál, ty to jsem vůbec no, jako... Co máš dělat v té situaci, vyděšený. jsi vyděšený. Jako... Si vůbec nedošlo, jako, že by to mohl mít takový jako efekt jako zbytečnosti nebo podivnosti ta scéna, no. No, protože já jsem si to úplně... Já jsem prostě v tom viděl to, že ten scénář a ten režisér ho nutí prostě, aby vždycky nějak, nějak interagoval trošku s nějakým člověkem a potom se tak posunula ta kamera dál, aby, z... aby nám ukázal ještě víc z toho dopadu, z toho, hmm. z toho neštěstí. tak to, mi to trošku to... vykostruovaně. Na mě to působilo, jako, že se snaží zachránit co nejvíc lidí, že jo? No a že a... se tím svým způsobem snaží jako aj uh, vlastně odvrátit tu predikci. Ano, ale jak když jsem se na to díval, tak mně přišlo, že nikomu z nich nepomohl a jenom to bylo vždycky takové jako... Jo, Dívej mami, já, já pomáhám, ale... Je to film s Nikolasem Cageem, u něj nemůžeš Může být. uvažovat racionálně, Marty. Ale abych to vykoupil, pak přijde to druhé neštěstí a to jsem si perfektně užívá, protože to je skvěle zkonstruované. Jednak je tam takový ten bait and switch, že jo, s tím, že prostě nejdřív se tam řeší nějaká zápletka, ona se dočasně vyřeší, máš chvilku toho klidu, že si říkáš, aha, tak to, to se teďka jako nic neděje nebo tak hm. a v tu chvíli tam přijde ta druhá věc, která to je ještě jako... Uh, jak kdyby dorazí to finále ale i když to není prostě tak brutální jak třeba Invincible, protože Invincible má, má daleko lepší scénu z metra tak stejně se mi líbilo, že tady trošku toho goru je a třeba ten pohled jak se to s z toho předku té metrosoupravy, jak vidíš, jak to tam jako tlačí ty lidi nebo tak, to je docela, docela cool. A říkám, celou tady tu sekvenci, to jsem si fakt jako mega užíval. Kdyby tam bylo víc takových, tak by ten film rozhodně byl pro mě na, na vyšší úrovni. A co už tam potom trošku méně jako funguje, tak je celé to za, zaobalení na konci, kdy v podstatě ten film pro mě má takové tři konce a ani jeden úplně nefunguje jako na, na 100%, protože ty, to, ty si tady říkal že ten konec právě je to, co to pro tebe povyšuje. Já teda, mně se líbí, že se snažil vymyslet něco jiného s, těm, s těma děckama, že to je mm. prostě něco, co by úplně třeba neočekával. I to tam trošku funguje, protože on se to snažil třeba budovat, z začátku nějak odůvodnit nebo tak. Ale potom, když přijde ten druhý konec, kdy už projíždí tím, tím New Yorkem, a to, to je přesně nějaký takový jako standardní konec, který bych o toho očekával. A když přijde ten třetí konec, ten sentimentální, úplně jako s tím shledáním, a ještě, ještě když je to takovým způsobem udělané, že oni sotva se obejmou, tak tam přijde ta hlavní vlna, a už všechno smete, víš co? To no, už je jasný. tak moc bečkové a tak moc. A jako... já, spíš, já spíš upřímně, jako jsem tím myslel, jako by to uvědomění a to rozhodnutí, víš, jakoby kdy. No, ty ten to s těma, těma dětma. Ano, no, ten první. Je cool, jakoby. Cool. Jo, jo. Ale právě, že kdyby to potom nějak jako lépe zaobalil, mně to přijde, že potom každý ten konec, který tam ještě nastavil, tak už je jenom horší a horší a, a je to tam zbytečné, hlavně ten sentimentální, prostě si nemyslím, že tam muselo by to rodinné obětí a shledání a těsně před tím výbuchem, to už mi přijde skoro, jak kdyby ten film přiznával, že je bečkový a nevadí mu to, víš co, což jako jo, jo. je v pohodě, ale prostě pro mě třeba tady úplně jako mega ztrácí zatím za tou válkou, protože ta bečko Kápu. z toho, bohužel, jako jde cítit skoro na každém kroku, no. Takže jako ten film mě rozhodně bavil, nebylo to nějaké utrpení sledovat. Pokud vás baví vole sledovat Nicolas Cage, jak jenom sedí z whisky a a čumí vodě <laughs> dvě minuty do, do kamery, to je tak bude <laughs> to jako pobavění, ale pokud nejste Nicolas Cage fan, tak myslím si, že můžete vynechat a o nic nepřijdete. Dobře. Za mě bod valce, no. Vejt, vejt, tady usiná, potřeba, by Vejt mluvil. Oh. Co? Já neusínám, já poslouchám Martyho. <laughs> já, já, já to trošku převrátím, trošku převrátím a dám bod uh, válce o planetě Opec. Řeknu, že si doteďka pamatuju rok 2017, kdy jsem to vlastně viděl naposledy, celou tu trilogii, když jsme se vraceli z dovolený a já jsem prostě a rodičům nějak řekl, že jsem prostě někdy neviděl uh, planetu Opec a zrovna dokončil ten třetí díl. Takže hnedka, co jsme se ráno vrátili, jako prostě z letadla, tak někdy v jednu jsme k tomu sedli, pustili jsme první dva díly a na třetí se šlo do kina. Takže já do teďka to mám prostě tak jako ucelený, prostě skvělý mm. jako zážitek a tu trojku fakt považuji za nejlepší díl z těch všech třech, jako nejvíc emocionálně, a nejvíc vlastně jako drsný film, kde prostě fakt se dějou jenom špatné věci furt do kolečka, až dojde k tomu jako samotnému konci. Uh, tak jako celkově souhlasím s Torenem a považuji to vedle Duny vedle Mad Maxu, Fury Road, fakt za takový jako ten etalon těch blockbusterů za posledních jako taky to období 2010 a 2020, tak tam bych měl přesně tyhle ty tři filmy jo, takhle jo, po sobě jo. a prostě tak jako je. nic na to nemá, takže pro mě je to jasný favorit, jakoby co se týče tohohle žebříčku. Ale už jsem to fakt dlouho nevěděl a plánuju, plánuju rewatch, takže řeknu jenom to, že přesně jak Marte říkal, líbilo se mi mně se líbí, jak každý film vlastně jako mění trošku ten styl, jak ten začátek, tak to je vlastně taký, jako dalo by se říct, normální střívko prostě s Jamesem Frankem a tak vybudeš si tam vztah k těm postavám, ale vlastně to ještě není. Ta planeta opic, která přijde potom, ta dvojka zase působí jako totální, prostě Shakespeareovský drama, který je úplně fakt dokonale napsaný, a vše, všechny postavy tam vlastně mají důvod, proč, co dělají, vlastně všemu rozumíš, a je to prostě jenom složitá situace, která se nějakým způsobem musí vyřešit a vyeskaluje právě tou válkou, která teda jako byla způsobená těma Opicema a tě, tou jednou. A, to, a, a ta trojka právě pokračuje v tomhle tom. Hrozně se mi tam líbí takový ty stakes, toho, jak vlastně ten Cezar se tam stane až takovou jako náboženskou postavou vlastně, jako to je, mě to připomíná taky jako putování prostě Ježíše, který potom na konci to není jako náhoda, no? <laughs> za nás ne, no to je jasný, že to není náhoda. Ale vlastně tohleto ten symbolismus se mi tam jako hrozně líbí a fakt souhlasím s tím, že Cezar je jedna z nejlepších jako, filmových uh, postav, hrozně moc se těším i teďka na, ten, na tu další uh, pokračování s tím jeho synem, akorát si úplně nemyslím, jako že by to mohlo Jakýmkoliv způsobem jako navázat nějakým způsobem dobře. Jenom, jenom malá oprava, on to nakonec nebude syn, ono se nakonec zjistilo, Fakt že to jo. bude o nějakých 100-200 let dál a jo, jasný, vůbec tam nějaký. Já jako, Prostě Větomek prostě vzdálený. Uh -huh. Jasně. No takže tak, ale vlastně tímhle s tím hypem, tak jsem chtěl trošku uvíst to proroctví, protože já jsem si přesně myslel předtím, než jsem to nakoukával, což proroctví trošku spojilnu, já jsem říkal, že jsem to neviděl, takže jsem to tady počnul a v průběhu sledování jsem zjistil, chtěl... a jo vlastně já jsem to viděl, ale zapomněl jsem na to. Jo, a přesně jsem si myslel, je, tak to bude úplně jasný, prostě proroctví to bude nějaký jako Bčko přesně z tohohle období s Nekem Cageem. Byl uh, bral jsem to na lehkou váhu, ale vlastně mě pře překvapilo a, a, jako příjemně potěšilo, jak ten film řemeslně je jako výborně zvládnutý, jak dokáže různě balancovat nad různýma žánrama, je tam prostě hororová jako nějaká estetika do toho, tam máš prostě ty dramatický emoční momenty a pak se to nakonec překotí v nějaký to uh, sci-fi, zase trošku nějakých těch symbolických uh, rozměrů. A musím říct, že mě to strašně bavilo, když jsem si potom na konci přečetl, kdo to režíroval a uh, ten tvůrce, co dělal dál za filmy, tak mi to bylo úplně jasný, úplně mi to seplo, ale samozřejmě bavíme se o filmu, který je víc Bčkovej, uh, a tohle toto. Akorát přesně jako já, já vlastně, kdybych měl někomu doporučit prostě běčkový film na tohle téma, nebo prostě měl bych nějak i, i lidi, kteří baví prostě konec světa, tak naopak, jak říkal Marty, že tohle se můžou minout, tak tohle si myslím, že bych jako klidně, klidně doporučil a má to fakt uh, moc fajn momentů. Právě asi nejsilnější momenty ten co říkal Toren, kdy Nick Cage se jako uvědomí to, že prostě musí uh, toho svýho syna nechat jít a že už s tím prostě nejde nic dělat. A tam se uvědomí vlastně i to, že on tam zůstane a vlastně, že celý jeho život byl tak trošku jako jinak postavený. Hmm, uh, hmm. Tak to mi bylo... Ty vole, je to, přišlo, mě to tím fakt jako tím... když se o tom bavíme, a úplně ty filmy mám teď úplně oba dva v hlavě, úplně mi rotujou jo. a vždycky, jak jsi, o tom někdo, jak takhle vyprávíte, tak mě to fakt úplně... Já mám fakt ty filmy tak rád oba, ty vole. <laughs> to je fakt super. To jsou fakt, fakt skvělé věci. Hroťáku. Tak jo, já jsem si myslel, že tady budu nejvíc mluvit o té planetě opět a dalších věcech, protože jsem teďka čerstvě znovu revočoval celou tu trilogii a dával jsem si to znovu, plus jsem i dneska se ještě koukal na proroctví, ale už jste to tady strašně jako rozsáhle celý rozvinuli, takže to nebudu nějak extrémně obkecávat ale ty vole, ta planeta opět celá ta trilogie, to je prostě taková novodobá klasika, to je šílený. A je hlavně šílený, že fakt je to taková trilogie navazující na nějakou jako legacy značku, na nějakou věc, která jako je nejkvalitnější z té minulé dekády, kde se nám vracel nějaký ten Jurský park, vracelo se nám Star Wars a spousta jiných značek, ale to jako trilogie, neříkám, že jako jednotlivý film, protože mně se třeba strašně líbí ten Blade Runner a Mad Max a tak dále, tak jako trilogie, to absolutně jako nemá konkurenci v tomhle, tom a je to fakt jako strašná špička. A pro mě to má paradoxně jako ta trilogie vzestupnou kvalitu. Pro mě to každým filmem lepší a ta válka je pro mě vyloženě desítková záležitost absolutně mi přijde bezprecedentní to, jakým stylem to zakončuje tu trilogii, že to fakt není ani tak jako velkolepý film, jako komorní film, který dává ty postavy fakt jako na temný místo, hlavně toho Cezara, fakt jako tam proskoumáme do hloubky nějaký ten jeho charakter, celkově ty motivy, ty niance těho, toho konfliktu jsou tam strašně silný a přijde mi, že celá ta trilogie, každý ten film jeden buduje na tom předchozím a jde to dál a dál a strašně mi přijde zajímavý, jak ta válka o planetu opic tady proskoumá i to, jak ten konflikt, který tam vlastně řeší, začaly už prostě postavy a lidi, kteří už dávno ani jako ne, neexistují, kteří jsou po smrti, ale ti lidi vlastně válčí a vlastně ani neví proč a jako pokračují v tom boji. Skvěle se tam jako rozvíjí ten Woody Harrelson, který je tam jako vynikající a ta jeho postava má geniální zakončení, jak jste říkali. Pro mě to je jako fakt špičkový film, zatím pro mě osobně to nejlepší, co Matt Reeves jako udělal a absolutně to žeru že to jsem... pro tebe lepší než Batman, protože předtím ty jsi byl vyhypovaný ano. hodně z Batmana. A... Ale já Batmana miluju, ale já u něj mám třeba jenom čtyři hvězdičky paradoxně, protože a. já ho strašně miluju, mě strašně sedí jako do stylu, ale já mám mega problém a. s tím Vůle koncem. Uvědomuješ si ty chyby, jo, Přesně. A já, ať jsem, já jsem to viděl už asi šestkrát od té doby, a. co to vyšlo a ty ten konec mě Nezapujeme. stejně jako vždycky stejně jako trošku zamrzí, víš? Ale já, mě, to, mě to, teď na chvilku jenom vypadlo a mě zajímá, jestli Hroty odpověděl na otázku, jestli je to lepší než Batman, tak si odpověděl ano? Ano, ano. Souhlas, ok. Dobře. Uh... No, já jako tady právě paradoxem s tím koncem vůbec nemám problém, no mě to jako funguje celý a vlastně se mi líbí, jak je to celý ukočírovaný, byť chápu, že ten název Válka je strašně takový zavádějící a vlastně evokuje trošku úplně jiný film, než který ve skutečnosti dostaneš, ale říkal jsem si, že ty vole proroctví to jsem nikdy neviděl, takže jako říkal jsem si, ty vole, to je jasná válka o planetu Opic, ale režíruje to Alex Projas, který ho já prostě miluju, respektive je to fakt jako moje velké dětství, paradoxně zatímco ostatní prostě sledovali Matrix a spoustu jako jiných kultovních filmů, tak z nějakého důvodu ke mně domů se zatoulal prostě Já Robot, hey, Vrána a Dark same. City. Já jsem to tyhle filmy jako furt nakoukával a doteď je mám všechny strašně rád, rád se k ním vracím a miluju je. A taky mě právě mrzí, že ten režisér toho moc nedělá, takže jsem si říkal, že tohle pro mě má jako obrovský potenciál. A ta první hodina mě jako strašně bavila, bavilo mě celé to jako odkrývání tajemství, celá ta mystifikace, to odhalování, co se tam děje. A on to fakt má jako režimě strašně dobře uchopený, na mě právě působily silně i ty scény, ať už s tím letadlem, tak s tím metrem. Celý to fakt jako mělo neskutečnou gradaci a koule, ale vlastně mě překvapilo, se to že... dvě hvězdy na <laughs> Ne spoileru. A celý já, mě jako... Já jsem to nechápal, když mě to tady v kanclu řekl, vole. Říkal, že jsi posral. A celý mě to jako fakt mega jako chytlo a bavilo. A pak jsem se jako všiml, že ještě zbývá nějakých 50 minut. A jak vy právě vyzdvihovali ten konec, tak pro mě se to tam celý vlastně absolutně jako začne rozpadat a přestává to pro mě jako fungovat. Že vlastně ten build-up toho Mysteriozna pro mě byl mnohem efektivnější a zábavnější než to finále, který mi přijde vlastně, že mě vlastně nedává takhle zpětně moc smysl celá ta zápletka, trošku se to pro mě rozpadá a což bych jako dokázal v klidu odpustit tomu filmu, kdyby to pro mě bylo uspokojivé na té nějaké metaforické emocionální rovině, ale vlastně na mě tam nefungovaly ani tyhle ty věci, protože mi přišlo, že ten vztah toho Nika Cage e s tím jeho synem na mě moc nefungoval, že mi to fakt přišlo, že většinu filmu ten Nick Cage je tam takový jako že tam má toho syna, jako má ho očividně tak nějak rád, ale vždycky jsou tam takový scény, jako že běž domů, já tady musím něco řešit, vypni televizi a tak mu jako rozkazuje a moc tam pro mě vůbec ten vztah těchhle z těch nefungoval. To se mi platí pro nějaký ten motiv tého víry, ztracené a znovu nalezené ke konci a další tady tyhle věci, plus fakt jako celá ta zápletka, odhalení, co se tam vlastně děje, co se tam přesně to, tak mi to přišlo fakt takový jako podivný, nedůvodnitelný a v tom momentě se to pro mě kompletně jako rozpadlo a nefungovalo to na mě absolutně jako v žádném směru, takže byť ten build-up jsem si strašně užíval, tak vlastně zpětně, když jsem to dokoukal, tak mě to zanechalo dost takovým neuspokojeným, prázdným a vlastně pospětným ještě přemýšlení a přemítáním nad tím filmem, tak se mi to líbilo vlastně míní a míní takhle zpětně, takže pro mě to definitivně válka o planetu opice a bohužel porodství mě v tomhle ohledu dost, zklamalo, no a víc tam jsou s ním tady s okay. OK. Tak jo, tak já ještě samozřejmě mám tu povinnost ohlásit, jak to dopadlo v rámci diváků, ale myslím si, že jsou tohle diska nejde o žádné výrazné překvápko, opět asi narážíme na to, že proroctví prostě nevidělo tolik lidí jako třeba válku planetu Opic. Nicméně, pojďme se podívat na to, okolik válka o planetu Opic vyhrála. Vydržte mě, to tady se zaklaplo, já vám řeknu ty počty hlasů. Zkuste si typnout procentuálně, jak to bylo drtivý. 85% 14%, 14% 90% počkej, počkej, mluvíte všichni zároveň a nesešel jsem ani jednoho. <laughs> tak postupně pojďte. Kdo bude 14% prodat, stojí 86% planeta Opic. 85% planeta opic a 15% pro Rostrý. A já jdu 90% pro válku a 10% pro restrým. Pro tak je to 86%. Já jsem to říkal, oh. on to dal úplně přesně, versus 14, teda. a je to přepočtu na hlasy 1094 hlasů versus 176. Hmm. A to je i tak hodně, to jo. Hmm. Je to mega, je to jeden z těch nejvýraznějších. No, to znamená, že nás už čeká vlastně příští duel, což je semifinále, tam se utká u konce světa versus šílenství. To bude A epizodu poté, teda to bude den poté versus <laughs> den poté versus Valkoplanetu Opic. No, uvidíme, Ty je, uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Tak jako jo, taj, tak... Jak se koukám, tak ta druhá polovina, to je fakt jako to jsou filmy pro to redat, jo. Den poté, proroctví, velkou pět. Já jsem ani nevěděl, jako... proroctví, nebo tak jako, že máš tak uh, rád. No strašně, strašně mám rád, <laughs> ale jako, hej, úplně, já to mám úplně dojebaný prostě, já mám všechny své úplně filmy dole a jenom <laughs> ja, no. se vyřazují, vole. <laughs> <laughs> jo, ja, no. Melancholie třeba. <laughs> ne, to ne. <laughs> Hele, tak jo, tak uh, pojďme dál, pojďme dál, pojďme na dotazy! Jako vždycky, extrémně platí, že moc děkujeme za podporu, ať už tu finanční, tak právě v podobě nějakých lajků a samozřejmě i komentářů. U topky e, poslední, tak jsme fakt, a aspoň myslím, že mluvím za všechny, e, moc rádi, že vás ten nový koncept bavil, že jste vůči tomu byli třeba i trošičku jako takový opatrnější, že jste se báli toho, jak to bude působit, ale nakonec to vypadá, že jsme se rozhodli dobře, že to fungovalo, že je tam fakt jako pozitivní feedback, že v tom teda asi máme i příští rok pokračovat a jsme rádi, že se tak nějak jako našla spíš ta pozitivnější reakce. Takže vám za to moc děkujeme a samozřejmě i za ty prašulky a za to, že chodíte na Hero, Hero díky kterému můžete mít potom exkluzivní tady přítomnost a Vejt bude číst vaše dotazy. I když dneska jsme vybrali i pár z těch z YouTubeka. Yes. Takže první dotaz. Rorace, Čulsíček šmoulové. Dovolím si jednu lehce filmovou Filozofickou otázku. Jak to dopadne, když se střetne vše průrazná střela a ničím neprůstřelný štít, jak byste tuhle scénu natočili a vyeskalovali ve filmu? Mějte se a já jdu hajbovat Dunu. Ale já absolutně netuším. Já jsem neměl... já mám na to jednoduchou odpověď. Vznikl no, by. by temný rytíř. <laughs> protože tam je střet <laughs> Jokera a Batmana, který jsou prostě... Ah, jasně. <laughs> jak to tam <laughs> popisuje... To je uh, nezastavitelná síla s uh, nepohyblivým, nebo s, po, s objektem, se kterým se nedá pohnout. Ale ne, jako, pokud to mám říct nějak seriózně, tak samozřejmě vždycky záleží na tom, jaký by byl asi kontext toho filmu, kontext té scény, jestli totiž drama, akci nebo něco, ale dokážu si to živě představit jako nějaký úplně fakt sraz těch prostě dvou úplně mocných těles, který tak moc tlačí proti sobě, až to udělá tu tlakovou vlnu energie všude okolo, úplně to všechno začne likvidovat okolo, dokud minimálně buď něco z toho neuhne, nebo dokud to nezničí hm. absolutně všechno. A nebo bych to udělal nějaký úplně tichý a jenom tak to osvítí prostě všechny ty postavy si... okolo jsem si představoval, že kdyby právě ty ty šly k sobě, tak pak bych udělal takový to zrnění té obrazovky, napsal bych error a prostě bych skipnul na další pasáž. <laughs> já, bych, já bych, na začátku toho filmu by klasicky udělal prostě build up toho payoffu, že prostě měl bys prostě postavu, která ti řekne, že tohle je vše průrazná střela, že to prostě jako je nejsilnější věc. A teďka by prostě bojoval proti Nikolasu Cageovi. přestřelce. Nikolas Cage by byl třeba 100 metrů daleko. A on by řekl prostě to v prdeli, to nedáme, a vytáhl by tu všeprůraznou střelu. Střel by Nikolase Cage, který stojí 100 metrů daleko. A Nikolas Cage by si sundal svoje pončo a pod něm by byl ten neprůstřelný štít a tak by ho jenom odhodil. Ale on by nepotřeboval neprůstřelný štít. Já jsem si myslel, že v tvém scénáři bude Nikolas ten neprůstřelný štít. To jsem si taky chvíli myslel. Jasně. <laughs> uh, mysli na to, až ho budeš obsazovat. <laughs> no a já teda si myslím právě, že to je spíš jako technická otázka, protože takhle jak to popsal, tak by to vyloženě jako muselo táhnout ten vizuál a to, jakým způsobem je to podané, aby to jako bylo nějakým způsobem zajímavé tam bych se rozhodně inspiroval nějakýma anime věcma, protože jak má, nevím, třeba máš střed uh, Saského s Narutem a s no. přesně. Tak tady tyhle ty věci to bych si vzal asi jako za inspiraci, jak, jak vlastně dát najevo nějak jako mega silné dvě, dvě strany, které se potkají. Uh, ale myslím si, že jako nej, nejlepší je prostě přepsat to do charakterů a ty charaktery vybudovat si, a, aby to bylo osudové, to střetnutí, aby to nebylo jenom o té samotné jako fyzikálnosti toho střetnutí, ale aby to dávalo smysl i jako uh, konflikt nějakých dvou stran, které, které chápeš a znáš jejich motivace. Což si myslím, jak je v že ty jsi tady vytáhl jako toho Batmana, protože uh, pro mě je osobně asi nejblíž tomu občanská válka a Iron Man versus uh, Captain America, kde prostě to jsou takové dvě protipóly, dvě, dvě Protichůdné síly, které když se potkají, tak prostě nevíš úplně, jako která, která hmm. vyhraje. A tam to bylo perfektně podané, myslím si. Takže něco takového bych si představoval. No jasně. Další otázka, Fine Life. Čusan, krasavci. Nedávno jsem byl na přednášce Václava Marhoula, zaměřené na film. Otázka je tedy na snadě. Jak tohoto osobitého tvůrce vnímáte a co říkáte na jeho tobruk a nebo na barvené ptáče? Je to režisér, který filmovou tvorbu... Posouvá díky Adu na hype, ale tak já odpovím, za mě určitě jako posouvá minimálně tu českou tvorbu, je úplně neuvěřitelný, jakoby co s tím nabarveným táčitlem dokázal, že to je fakt jako, uh, teďka nevím, jestli jediný film, který dokázal obejít nějaký, to je jako hlavní evropský festival, doufám, že nekecám, ale každopádně jako obrovský úspěch, ale já se přiznám, že nabarvenému ptářeti se z mnoha důvodů vyhýbám a ani ten jeho Tobruk jsem nevěděl, takže vlastně s tímhle režisérem hmm. nemám nějaký jako personální te, zkušenosti. To no. je hustý, protože právě ty dva zmíněné tituly jsou ty jediný dva tituly, které jsem od něho viděl, paradoxně. má tři filmy. A Tobruk Tobruk mně přišel jako fajn, jako válečná záležitost. Samozřejmě velký respekt, že to působilo na ten český film jako takhle, takhle velkolepě v vo uvozovkách, ale pořád je to. Nestrovnatelný s tím, na co jsme zvykli z Hollywoodu a tak dále. Čili to bylo fajn, ale docela rychle se mi to vypařilo z hlavy. Co se týče toho nabarveného ptáčete, tam jsem měl fakt jako tu super možnost se tam setkat i s těma hercama, se samotným režisérem na tom gala večeru tehdy, jak mě tam už ani nevím, při jaké příležitosti pozvali, což bylo super, ale jako není důvod, abych tomu díky tomu, jako, abych tomu nějak nadržoval. Mně se to líbilo, ale upřímně si myslím, že ten film už nikdy nechci vidět znovu. Je to hodně nepříjemný, je to takový to, že každou, každých 20 minut ten hlavní hrdina, ten malý klučík jako padá do dalších a dalších smutných, depresivních a šíleně zlých situací. A hrozně mě vlastně potom ke konci už vadilo, že tam není skoro, nebo ta naděje tam je, skrz určité postavy zprostředkovaná, ale mě prostě vadí, že to je fakt taková, že tě to chytne jako diváka, hodí tě to do toho bahna a jenom tě to máchá fakt v tom sajrajtu té deprese, no, že já jsem si z toho neunesl nic jiného než to, že svět je prostě špatný místo a lidi jsou špatný, no, takže to je takový trochu jako blbý, no? že jsem tam z toho necítil moc něco dál a občas mi až přišlo jako komický, jakou smůlu ten hlavní hrdina má, jo? že mi to přišlo už takový jako vyumělkovaný zbytečně. No. I když ono, je to, ono, to, bylo dáno tím, aby ti vždycky odvyprávil nějaký téma logicky. Ale no, těžký film, těžký film. Jako dobře natočený, dobře jako zrežírovaný, všechno tohle dobrý, ale jako nechci to už vidět. A co se týče, co se týče toho posunování, jak řekl Vejt, určitě to posunuje určitě to posunuje v rámci toho, že to právě objíždí ty různý festivaly a tak, to byl i ten Tobruk, ale já ho jako nemám jako nějakýho svýho, no, nějakou svou modlu, které bych úplně vždycky permanentně držel palce. No já za sebe jenom rychle řeknu, že jsem od něj nic neviděl a vlastně to ani nějak neplánuju, nějak mě to vůbec nelákají ty jeho filmy, co má natočený za sebou. Ale zároveň si myslím, že minimálně jako točí filmy, které způsobují nějakou debatu okolo sebe, že jsem o nich vždycky slyšel, vždy, vždycky byli nějak kontroverzní, vždycky se nějak rozebírali, což je super. A nevím, jako jestli to vyloženě nějak posouvá českou filmařinu, ale minimálně točí prostě filmy, o kterých se mluví, který vytváří nějakou diskuzi a to se nedá říct o mnoho českých filmech. Kdy, tak já teda dodám, že já jsem taky neviděl ani jeden z těch změněných filmů. A jsem trošku překvapen, že nikdo nezmínil Mazaného Filipa, protože to je pro mě osobně jako jedna z nejlepších komedií posledních let českých. A je, je, já vím, že to nesedne určitě každému, že to má hodně specifický jako humor i prostě ten styl, jakým je to natočené nebo tak, že ty kulisy jsou třeba často takové, jako vypadají papun, papundeklově. Uh, ale prostě pro mě je to součást kouzla tohohle filmu, kde to hlavně prostě táhne uh, Tomáš Hanák jako v hlavní roli toho, toho detektiva. Kde je to celý takový uh, nojdovský detektivní příběh, který je právě hodně opepřený těma jeho komentářema, které jako ten jeho suchý humor, kdy on komentuje ty, ty situace kolem sebe, tak to za mě mega táhlo. Takže ač jako uh, třeba nebarvané ptáče jsem měl delší dobu v hledáčku a ne neskoukl jsem to tak co je týče tohle, že se týče toho, že tak minimálně ten mazaný Filip u mě vždycky bude mít to special místo. To mazaným Filipovi jsme se říkali i ve škole, vzhledem k tomu, jakým způsobem se to Vzhledem k tomu, tak, že ty jsi mazaný Filip. Ale... <laughs> <laughs> Už je... Už je... Už je tak teď jsi ho namazal na chleba. Jsi <laughs> <laughs> z toho namazal mikrofon. Kundy 96 píše nazdar Gíkecáři. Dneska pro vás nemám otázku ohledně filmu nebo seriálu, tak to skipujem teda. <laughs> Ale otázku do produkce. Chci se zeptat, jaké máte plány do budoucna s Geekem? Planujete ho nějak posunout na next level, uh, třeba dělat nějaké specialismu zone live, rozhovory a podobně? Tím nechci říct, že už mě nebavíte, nebo tak něco. Jste <laughs> <laughs> můj nejoblíbenější podcast, který už jsem slyšel dvakrát. Wow. Jen jsem zvědavý, co do budoucích let čekat. Tak můžeš čekat třeba to, že to dáš po třetí. <laughs> Zdar a sílu přeje váš dlouholetý posluchač. Uh, <laughs> hello, já se, hello, se hello. Pačkej, pačkej, pačkej. otázky směruji na, na Torena. Já, ne, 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 já se, se jenom chtěl pobavit nad tím, jak je hroty začal čistou otázku, ne? A ty si vždycky vypíná ten mikrofon. Ne? A jako, já jsem se teď myslel fakt smát, že on jako ještě ani to nečetl, a hroty. No tak to musím já přesně, protože já tady s tím začnu a řeknu vám přesně, jaký jsou plány. Já mám jenom jeden hlavní plán a ten je zbavit se to Rena a převzít to tady a pořádně to začít výst, protože vole, to zbavíme se ho. Kokota, který mu se líbí, vole, Argyle a neuzná toho ten... prostě. Prostě, prostě. prostě. Ty mluvíš úplně mi z duše. to na hratyho kanálu, vole, Stejně, prostě za chvíli bude větší. To jako. je zrada, to je zrada normální. No takže to jsou hlavní plány, aby to tady hlavně získalo nějakou rozumnou úroveň a potom se uvidí, no určitě jako rozhovory s hercem hercema, hlavně z Ameriky. Rozumí. Matthew a vona si sem pozveme, řekneme mu, jak mu dát na to vysvětlo, a... tady dáme ho na červený <laughs> hezky kluci, máte to hezky vymyšlený, to se mně líbí. No, uh, jak to říct? Uh, já mám pocit, že na to je tam potom ještě jeden dotaz. On je trošku spojený s, s Geekecem live, nebo jako s nějakým Geekecem naživo, což je teda minimálně za mě, a bavili jsme se o tom i s klukama, určitě další z těch možností, kam to chceme občas proměňovat a promítat, aby to nebylo pořád takhle jenom online. Ale ono a... to může být brzo naživo, jenom stačí, aby to Ren konečně objednal ty skurvený mikrofony. Uh, já jsem vám dvakrát <laughs> už říkal, nebo ne dvakrát, já vám už vlastně od května minulého roku říkám, hoďte mi do košíku na e-shopu, co mám koupit a já to zaplatím. Od té doby jsem tam žádný odkaz neměl. Já jsem v tom nevíc. Já ve takové no tak, technice taky. Tak, taky no nevízený. tak vole, tak nestojí to na mě, já jsem ochotný to celý nevízený, zaplatit. Já, to já jsem Vyjde, ho, vole. to celý, Vyjde, celý zaplatit na svoje náklady, vole. Vy do toho nedáte ani kačku, vole. My tam máme Je... gauč pro tři lidi a jedno křeslo v kanclu, tam předtím, kde sedí teďka Toren a jasně, tam, jasně. tam se to může naživo odehrát, no. No, dobrý. tak to jsem chtěl říct, že to je určitě jako plán, který chceme uskutečnit a doufám, že to stihneme letos, normálně do léta nebo tak, to nějak už provoznit. Ne, že by se to natáčelo každý díl, to rozhodně ne, to i by pro nás nebylo úplně, úplně dobrý skrz tu pravidelnost, ale chceme to jednou za čas určitě takhle točit, takže to je jedna z těch věcí. Určitě nemám problém i s GeekECem Live, jako co se týče nějakého živého kontaktu s divákama, co se týče nějakého chatu a tak, to je jako jasnačka, to jsou taky prkotinky. To stejný můžete nás potkávat i letos v Brně na projekcích Kina Art, kde se budeme snad jako častěji vydávat, kde vždycky si uvedeme nějaký film a pak tam s náma můžete pokecat v Brně, vždycky to budeme jako o tom informovat, kdy to bude ty další projekce. No a co se týče nějakých dalších větších plánů, tak upřímně, upřímně, jako není nic, co by teď vyloženě nějak jako rezonovalo, jo, nebo co bychom se interně bavili. My samozřejmě letos budeme slavit další výročí, což jako tak jako každý rok slavíme výročí. Teď to bude, myslím, sedm let už od té, od té, první epizody, takže to už je docela slušný. No a já jsem upřímně spíš rád za to, že jsme se po pěti letech vlastně dokopali k tomu, že ročně tady vyjde cca těch 20 dílů, no. To je pro mě jako určitě něco, co je pořád ta primární, ten můj primární cíl, myslím si, že i pro nás je to fajn, že to takhle často vydáváme i pro vás a upřímně jako vymýšlet další věci nad rámec toho zatím úplně jako ne, no, jako samozřejmě, že chceme ten nějaký ten e-shop, nějaký ty věci a toto, to, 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 ale pff, tivo, jako vzhledem k tomu, že každý máme plnou prdel práce a Geeked je spíš taková bokovka jako s prominutím, tak je to těžký, no. Až bude víc lidí na Hero Hero, tak to můžeme někam posouvat. Víte co? Nová challenge, ano. 200 členů na Hero no. Hero. Nikdo nedá. Pojďte dát 200 členů na Hero je Hero taky, a posedete se. Je, je, taky třeba si uvědomit třeba ve srovnání s Movie Zone, žeho, který dělají ty liveka svoje a dělají jako různé další rubriky, že vlastně my jako nejsme takový magazín, my jsme fakt jako vyloženě ten podcast, kde se scházíme a bavíme se o těch filmech a do, jako my s torenem se projektujeme do svých kanálů, takže tam si jedeme svoje a, a těm věnujeme 90 nemáme prostor ani no. volného času. No. Jako, musíte si uvědomit, že na tom kanále vychází 20 videí prostě měsíčně na, kaž, na každém z našich a to je prostě přepočít dejte si to na hodiny, to je, jako my tomu dáváme úplný maximum prostě, jo? Právě proto já teda doplním, že souhlasím v podstatě se vším, co tady Kuba řekl s tím, že jako určitě se nebráníme nějakým novým věcem, že když nás něco napadne nebo dostaneme nějaký tip, tak rozhodně zkusíme i něco nového a neoskoušeného. Ale myslím si, že hlavně tenhle rok bychom se měli soustředit na to ještě trošku rozšířit tu naši divadskou základnu, zkusit třeba nabrat nějaké nové lidi, ať, ať, je to trošku mohutnější. A když se nám něco takového povede, tak potom i bude větší pobídka k tomu, jako zkoušet něco nového a rozšiřovat ten, ten podcast nějakým jiným způsobem. A vlastně se tu točila jedna rubrika navíc, ale ta nevíme, jestli vyjde, protože tam byly určitý technické problémy, ale něco se tu vymýšlí a něco jako pokem takového zábavnějšího, méně informativního. Něco se a to, něco se tady ne, váží. Hele, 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 já to můžu... <laughs> Let them cook. Uh, hele, já jenom, ne, to, to není žádný tajemství, jako... Um... Já bych určitě chtěl víc zapojit kluky z Geeketsu do nějakých jako soutěžních formátů, ať už je to nějaký risku, ať už to jsou nějaké poznávačky, nějaký binga. Tohle je něco, co určitě bych časem chtěl využít, ať už v té online podobě, nebo právě tady na život třeba na tom gauču a tak, jako a udělat z toho i, i takový Rastin jako gauchu je srandovný <laughs> srandovný <laughs> srandovní show, takže hele plánujeme stejně jako ten Movie Zone, já dokonce jsem s Civalem si psal, my jsme se měli bavit o nejlepších filmech, ale pak z toho sešlo, protože ani jeden z nás nemá čas a upřímně mi to ani přišlo trochu zbytečný už takhle v únoru to natáčet, takže jsme to jako skypli, no, čili i z Movie Zone chci dělat víc projektů, jenom já vím, že z vaší perspektivy divácké se to zdá, že na to třeba jako kašlem nebo tak, ale jako máme to prostě fakt jako hodně. Ono to nevypadá, ale prostě každý máme jako normální život, což má každý z vás, posluchačů a diváků ten taky jako stojí hromady úsilí a času. A do toho, jak říkám, my fakt šlapeme jako hovada, no. Jako musíte si uvědomit, že spousta oblíbených youtuberů, který sledujete, tak ti si vydají měsíčně tři videjka ty vole a pak mají čas jezdit týdně na dovolený, no. Ale my tady grindujeme. <laughs> takže tak. Ale minimálně můžeme slíbit teda ten live díl, jakože jo, jo, jo. to přesně závisí na jako technice, ale... To říkáme už půl roku, takže já bych řekl, že Tenhle rok určitě vyjde nějaká uh, jako živá epizoda. A bude, bude toho určitě víc, ale nebudou to žádný jako úplně bombastický přelomový věci. Spíš tak jako Myslím. upgrade a aktualizace těch věcí, které znáte. Ale ta nabídka na Hero Hero platí 200 členů a poserete se. <laughs> Martin začne mít rád Jamese Camerona. Tak to bych nesliboval. To to je moc velká cena, ale. členů? Tisíc členů. to Martin speciál o Jamese Cameronovi. Nastav tam ty milníky, víš co? Tohle jak, jak to jak je vždycky u toho, jak to je Mastercard nebo Visa, vla jak to má, tohle je k nezaplacení, vole, tak tohle je k nezaplacení. Bubla píše, joha posádko, gíkecu, Dlouho jsem nepokládal otázku, nechávám si vás a MZ na poslouchání do práce na daní a neslyšel jsem poslední čtyři díly, tak to musím napravit. Položím vám stejnou otázku, co naposledy v MZ. -ku. Otázka zní: Die Hard 5 je sračka. <laughs> Dobrá otázka. <laughs> Dokázali byste vymyslet lepší, smysluplnější zápletku a nastřel pár akčních scén, aby náš milovaný John McClane neměl tak hroznou koncovku série? Díky za odpověď a pikají, motherfuckers. Mata Geekers, píšu, Um, ale já jsem neviděl s... pitku nejhert, takže... já se toho klidně ne, chopím a řeknu, že třeba za mě vyloženě ta zápletka nebo ta jako hlavní kostra není třeba nutně jako fakt jako hrozný problém toho filmu že klidně nemám problém s tím, že jako John McLean se jde nikam shledat se svým synem a něco tam jako společně rozjedou ale ten film určitě by potřeboval mnohem víc vypilovat scénář v rámci tady toho vztahu a těch postav ale největší kámen úrazu pro mě u té pitky bylo to, že vlastně John McCain byl vždycky takový ten všední policajt, takový ten všední týpek, se kterým se každý dokázal stotožnit a který byl v docela jako uh, akci v rámci ukotvení reality, že tam člověk jako vyhřel těm situacím, které se dějou a bylo to takový fakt jako uvěřitelný. Ano, už ta čtyřka hodně šla za hranou, ale furt to pro mě bylo jako snesitelný, ale ta pětka fakt jako tu postavu dává do nesmyslných šíleností, úplně se tam dějou fakt jako hovadiny, které jsou fakt exterminátora víc než jako z Die Hardu, takže kdybych já byl nějak za tím filmem, tak bych hlavně se zaměřil na to, aby ten John McClane byla zase ta lidská postava a aby ta akce byla mnohem, mnohem víc přízemnější a bylo to celý takový víc uměřit, uvěřitelný, protože právě tam jsou třeba scény, kdy on tam jako přijde a je někomu jak postava z GTAčka prostě ukradne auto a má úplně v piči, Přitom tam na tom diehardu bylo vždycky vtipný a zajímavý vidět i ty interakce s těma běžnýma lidma, jaký on má třeba v té trojce a tak dále. Takže to za mě byla největší chyba té pětky, no. A na to bych se hlavně zaměřil. No, já musím říct, že souhlasím, samotná ta zápletka by asi nebyla, jako s, s, jakoukoliv zápletkou, s jakýmkoliv tématem, když je někdo šikovný, tak udělá jako divy, takže to není úplně jako problém, problém je ta režie, problém je ten scénář, problém je přesně to, že, ale já teda Nejenom to, co říká Hroty, ale já všeobecně měl pocit, že já vůbec nesleduju postavu Johna McLeana. Ať no, už jde ještěný. o ty hlášky, ať už jde o to, jak se jako chová vůči jako těm mm. postavám, taky i vůči synovi O.K. Jo, že já jsem z něho vůbec nesítil, mm. já, trošku mi to připomíná posledního Indiana Jonese, ale tam ten Ford byl pořád ten Indy, jako mm -hmm. tím chováním, ale... Jack taková ta Experru vzdálená. V pomstě. No, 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 už to jsou takový ty, poznáváš ty postavy, ale jsou takový ty vzdálenější jako nějaký střípky té minulosti, jo, sem tam to prosákne, ale spíš ne. Na no u McLeana mám pocit, že v T5 se to nebylo jako vůbec, tam nic neprosakovalo, tam to byla úplně jako postava, kterou Bruce Willis hraje a vůbec jsem neměl pocit, že to je ten John McLean. Teda... No. bylo to jako nějaký jiný akční film, kde hraje no. Bruce Willis, no. Plus teda já jsem chtěl říct, že, že si čtvrtý děl zaslouží víc lásky, pak jsem se teda podíval třeba na čase foto a koukám, že to je v červeném a 77%, což teda jako dobrý, to jsem nečekal, že to je takhle vysoko, protože já teda musím říct, že třeba tu čtvrku mám fakt jako hodně, hodně rád, i když už trošku přehání a... Právě o to víc jsem byl tehdy zklamaný z té pětky, protože hmm. víte co? Po mnoha letech se vám vrací značka, což bylo v případě té čtverky, A já jsem si říkal, no, tak to dopadne, prostě blbě, že jo. Ta čtverka mě fakt bavila po těch letech. Byla trochu jiná, aktualizovaná, ale bavila mě. Pochopila hmm. ten koncept té trilogie. No a tak jsem se začal těšit. Oproti tomu, jak jsem se netěšil na čtverku a překvapila mě, tak jsem se začal těšit na pětku a ta mě strašně nasrala, že jo. Takže, tak, no. Uh, no, jako není to dobrý, ale to téma není vůbec problém, nebo ten scénář, jo. Tam. Jako asi by se mi líbilo víc, kdyby ta pětka, když by to byl poslední díl, kdyby se to zase odehrávalo vyloženě na nějaké jedné lokaci, aby to byla takový jako to určitě, zaciklení, jo, zaciklení nějakého toho tématu, ale... John jako... McLean jde naštívit svého syna do jeho firmy a tam přijdou <laughs> teroristi. Ano, třeba. A není tam uh, Severus Snape, ale tam Albus Brumbal. Jako, já nevím, jak to máte vy třeba, ale... Já, já mám fakt ty čtyři díly jako hodně rád, já, já taky, no. tu sérii fakt jako řekl bych až miluju a mě hrozně, jsem mě... hrozně mě to mrzí, co se s tím stalo jako a nejvíc mě mrzí, že Willis už nikdy nebude mít šanci to jako jen. se styčenou hlavou uzavřít, to mě asi sere na tom nejvíc. No. Já jsem paradoxně měl jednu dobu třeba i tu trojku, jakože mě hmm. strašně baví třeba Třeba první hodina a půl, teď nedávno jsem to revočoval, tak první hodina a půl té trojky, nebo hodina a čtvrt je úplný pík, ty vole. To je tak jako Našlo brutálně paní, skvělý. Pak jako ke konci se to začne trošku víc zdrolit a už mi to nepřijde třeba tak dobrý jako ta jednička, ale ta první hodina a čtvrt, jo, jo. to je ty vole úplně, ty pičo, to je tak dobrý. Já mám teda nejméně jako rád z těch čtyř dílů jako paradoxně dvojku, pak mám čtvrtku. Hmm, a pak mám trojku s jedničkou jako oba na vrcholu. No. Dvojku a čtyřku mám no, tak na podobný úrovni. Musel bych si to znovu pustit, hmm. já jsem je strašně dlouho neviděl oba dva ty díly. No. Ale jedničku a trojku ty úplně žeru. No. Co vás? OK, hmm. tak můžeme asi dál, si myslím. Mám čekat na Marta, nebo a to serem. Ne, serem na to. On na to serem. To sere prabenec, taky. spíše. <laughs> Zdravíčko, pánové. Nejprve bych chtěl vyzdvihnout, jak moc fajn mi přišel koncept sdílené top desítky. Bylo super, že jste k filmu vždy, že jste se k filmu vždy vyjádřili společně a ne, nes, neskákalo se od jednoho filmu k druhému. Toren slíbil, že nám naznačí alespoň vrcholek topek ostatních členů. Podělí se s námi, co se líbilo Konrymu, Robovi a Adysovi. Tak to je asi první taková otázka. Na no, jo, jo. U Adise upřímně já nevím, protože teď nic nepsal, ale u Roba skon... No, odpovědej. Tak jako a spider vždy, no. že jo, A Fast no, X asi to bylo, no. Co se týče Roba a Kondry, oni... Čtyři, <laughs> oni to mě nevím. oba, oni mě právě oba napsali ty důvody, proč ta topka není, protože viděli prostě málo filmů a jako nedokážou to dát dohromady. Kondry dokonce řekl, že by nebyl schopen dát ani top 5, ale hodně se mu líbila překvapivě Pixarovka mezi živly, to psal jako, že bych určitě mohl zdůraznit. Oppenheimer ho hodně potěšil, to psal jako druhý typ. A ten třetí jsem si zapomněl napsat, takže se omlouvám, ale byla tam ještě třetí záležitost, já to rychle dohledám. Na no, a, bylo... a Rob říkal něco jako, že nejlepší film Indy 5, no. Hmm, takže to vlastně nepovažujeme za <laughs> legitimní názor. <laughs> <laughs> no a to fakt napsal. si můžeme vymyslet něco, říct nějakou totální blbost a on pak jako bude naštvaný. Uh, jo, on psal. Jo. Já už to mám. Quantum A, jo. Manie. No, Quantum Manie jsem mu ho hodně líbila, no, to jsme úplně nesouhlasili, ale. ale ne, to, to je... proti gustu žádný. Hele, tak já u toho koderu řekl oba typy, protože on řekl top 3, že by nedal ani, a pak řekl Oppenheimer a Elemental, OK, takže tak. A že ho bavilo Ferrari, ale to prej asi nepatří do toho roku. No, tak Marta nějak to sestříhaj, dík. <laughs> Okej, okay, se stříhám. To tady měl fail. Majuška píše, uh, blíží se nám druhé pokračování. Duny, podle vás, uh, jakou bude mít úspěšnost v kinech a kolik dní bude na top příčkách. Samozřejmě na dnu se tento rok uh, půjdu podívat. Hype Duna. <laughs> Hype Duně. Já, tak, to. <laughs> tak já si to teda vezmu, protože jsem tady nemluvil další dobu. Uh, mm. A řeknu, že... Myslím si, že tady ten, ta dvojka bude mega úspěšná. Tady se už vůbec jako nebojím předpovídat něco takového, protože. Bude to přes miliardu. Dost jsem se bál, já, já si myslím, že to trefí tu miliardu, že to bude ta. Jakože nebude to o moc víc, ale. Bude ale to 780 až 840. Protože mě, Fakt, už já, takhle, já, mě už takhle překvapilo, jak moc úspěšná byla ta jednička už jenom vzhledem k tomu, jak prostě tam bylo nahovnost s tím datem premiéry a v jakou chvíli to šlo do kin a tak. Myslím si, že aspoň pro mě předčila očekávání v tom, jak byla populární. A hlavně ta pozitivní odezva na to, že kolika lidem se to líbilo. Samozřejmě jsou tady lidi, co s tím mají problémy, ale. No, ta převažující čas podle mě jsou lidi, kteří jsou spokojení s tím filmem a to i přesto, že to je jenom půlka příběhu a tady v podstatě jako jsme nedostali až zas tak nic extra, jako co se týče toho zakončení toho samotného nějakých jako příběhových oblouků nebo tak. A myslím si, že ta dvojka právě v tomhle tomto to dotáhne, že všechny vlastně ty setupy využije z toho prvního dílu, a že ta šuškanda bude ještě lepší a hlavně Potom v úplně nové roce, kdy ty blockbuster trošku jako selhávaly, že když už byly nějaké high profile jako věci, tak většinou nedostály tomu očekávání, tak myslím si, že ten hlad po něčem hodně kvalitním a blockbusterovém tady je a jdu na teďka přijde v tu správnou chvíli, aby to všechno jako sklidila. Tady se to. Nemyslí, to. ale já upřímně Spíš se taky překláním, i když si myslím, že do značné části je to jako moje bublina a že nejsem jako to jeden uh, expert na čísla a nepohybuju se v tom, ale každopádně si myslím, že extrémně, jako bychom neměli podceňovat tu šuškandu, která se kolem té jedničky vytvořila, protože já mám fakt pocit, že kohokoliv, koho se zeptáš, jako v takovém tom věku 30-40 let, tak většina prostě těchhle z těch týpků, tak i když nejsou nerdi, i když prostě jako nekoukají normálně na filmy, tak ti řeknou, jo, ale v posledních pěti letech jsem viděl Dunu a Duna se mi fakt líbila a jako půjdu na dvojku do kina. Prostě jako vnímám to tak, že já třeba poslouchám jako hodně podcastů a tak a vždycky, když se tam baví o filmech, tak jako na Dunu tam narazí nějakým Ale já si myslím, že to bude úplně přesně ten stejný styl úspěchu a na jako zvýšení úspěchu jako u Spider Verse. Jo? Jednička je milovaná, získala si za ty roky jako nějakou oblibu, nějaký fandom a dvojka přišla do Kin a měla vlastně dvojnásobek toho úspěchu. A já si myslím, že Duna tohle bude prostě následovat. Jako chtěl bych, aby to dalo miliardu. Dokonce k tomu to i na... ten první díl. 400. Uh, a já si prostě myslím, že to bude ten dvojnásobek, jo, jako myslím si, že to bude těch 700-800. Miliarda klidně, 200, dě... říkám. <laughs> ok, ok, já jsem víc při zemi, uvidíme samozřejmě, ta konkurence tam moc velká není, budou mít i ty IMAX sály pro sebe tři týdny, jako myslím exkluzivně, což je jako velká, velká parádička a 100% to bude úspěch, bude to v plusu, dočkáme se trojky, to já jsem jako v pohodě s tím. Ale v IMAXu teďka dávají Argela, hlavně. Takže... <laughs> <laughs> Ale myslím si, že to trochu přeceňujete s tou šuškandou kolem, jo? protože že mm, jako o hodně filmech se nějakým způsobem mluví a, a ten boom potom jako rozhodují úplně jiný faktory. Rozhodují to takový ti jako random diváci, hmm. co chodí do kina a co se o filmy moc nezajímají. Ti způsobují ty miliardové tržby. Jo, ne jako fanoušci filmu a tak to dále. Jo, já to tady spíš mám podobný hype jako u Avatara, víš? Jakože i, i ten mainstreamový divák tak o tom filmu jako slyšel. A já si myslím, že právě jak o tom mluví prostě ty různý jako lidi v okolí a tak, tak nahypujou i ty lidi, kteří nebyli třeba na té jedničce v kině, ale prostě teďka slyšeli. Já týdě. právě souhlasím a, a, jako mě fakt mega překvapuje to, že ta jednička už má takhle dobrou škandu, protože... Ty vole, já je ale slyším jako... jako, a dívej, já dělám ten jako novinkový nějaký servis a tady ty věci na YouTubeku nebo na sockách a jako... Já si myslím, že žijete v nějaké bublině, protože tyhle tam je tolik lidí, co píše jako že je Duna nuda, nechápu, jako co se na tom vidí, proč se na to lidi těší a tak to a jako těch komentářů není málo. těch komentářů a to, není A to málo. bych právě čekal u, u jedničky. A právě si myslím, že u dvojky tady tohleto úplně zmizí, protože ta dvojka bude daleko víc akčnější, daleko víc bude jako no na ruku tomu průměrnějšímu divákovi, který jako nechce úplně řešit prostě nějaké rody a, a jejich jako konflikt, i když tam bude samozřejmě tohleto hrát důležitou roli, ale dostane i tu jako akci a, s, a film s větším tempem. Tak, tak dáme sásku, tak vy říkáte, vy říkáte nad miliardu, já říkám pod miliardu. Já, si, já ne, neříkám úplně miliardu, a já to vidím spíš jako tak 900 milionů do té miliardy, jo? jako to je takové okno. Ne, já klidně řeknu to miliardu, o co se vsadíme, o jupíka. O youpíka. Ty vole, pojďme tu sásku dělat nějakou šťavnatou, o melánž. Pojďte to mi kary koření. Ale kluci, teda dobrá zpráva, která podporuje tu vaši teorii, je, že třeba AMC, když v Americe spustilo před prodeje, tak jim spadly na 4 hodiny servery, takže... A myslím, že jak se dělá takový ten tracking, ne? Jakože toho zájmu, tak jsem někde slyšel, že je docela jako vysoký. No a to je právě ono, Marťas. Ten tracking je dvojnásobný vůči jedničce. Hmm. No ale to je jenom hmm. tracking. Ale to, to, ty lidi prostě řeknou, co na tom tak úspěšný, na to, co to musí vidět. No hele, a já jsem se k tomu ještě nevyjádřil, tak bych ne, rád řekl, že... Nevšimli jsme no. si nevím, <laughs> rád řekl, že mě to vůbec nezajímá já, já vůbec tady tohle řeším. já se těším na ten film a tak ale to my taky tady a my to sp... odpovídáme já vím, ale vás to jako baví tady to a mě nebaví vůbec jako <laughs> předpovídat tady kolik to je prostě, vole, sportka já nevím, to, je prostě, je to, jo, obček, to není sportka, bo. kámo, to podle mě vůbec není jo, sportka jasný, musíš dobře, ty jo, musíš na základě edukovaného, vole, odhadu dobře, vole, To je to sázení, vole, na fotbalový zápasy <laughs> Uvědomíš si hroty, si hroty, že když teď řekneš číslo a to číslo nebude správný, že nic neprohraješ, že jo? Uvědomuješ si to, že tě Vím, nic ale nevím, proč bych říkal jako nějaké číslo, který ne, no si prostě tady odporčit. vymyslím v vale, manifestu v hlavě. Jseš hejtr čísel. Jsem hejtr, ale financí. Podle by já, se měli všechny filmy byla dělat byla prodacný, vale, a neřešit se, kolik vydělávají, vale to pro všechny Já, vím, já vím, že to k tomu patří, jako to, ale mě to osobně fakt jako nevyvolává to ve mně vůbec kdyby kdyby jsi se zajímal o čísla, tak Dungeons and Dragons vydělají miliardu. No jasný, vole. No právě, vole. To, že tady řekl nějaký svůj typ, tak to není není na výsledku. Tak čemu se tady o tom budu bavit? Venku spíše, zdravím hoši. Dneska mám pro vás slibovaný rozstřel. Let's go. Robert Rodriguez versus Zack Snyder. Robert Rodriguez. <laughs> Nikdy bych to neřekl, ale tady, <laughs> jako když nemám jinou možnost, Robert Rodriguez. Jako. <laughs> A vy zas vy řešíte jeho poslední filmy. Jako když srovnám nejlepší film Zaka Snydera, co jsou vočmení, versus nejlepší film Roberta Rodrigueze, což Bych je samozřejmě se podíval na It's It's 2. než na nový film <laughs> Ale to <laughs> je, je asi pravda, taky, no? Je pravda, že Robert Rodriguez udělal můj velmi oblíbený film a to Desperado, no. Hele, já řeknu okay. Snydera, sorry, za ty jeho nejlepší filmy. Prostě. Já řeknu taky Zeka Snydera, protože oh! mně přijde, že poslední roky Robert Rodriguez vůbec jako nemá zájem točit filmy, já nevím, proč to vůbec dělá. Jako. ale ta Battle Angel? Něco. No, to byla taková náhoda. <laughs> to tam James Cameron tam <laughs> ne, já si myslím, že Rodriguez je reálně dobrý, akorát prostě Hele, on natočil Bugov of... prostě... On natočil Bugov Boba Fett a tomu nikdy neodpustil. <laughs> <laughs> ok, <laughs> validní Ale příchozí versus Duna, zajímavý rozstřel. Příchozí. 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 Ale jenom skrz to, že já mám oba dva filmy na desítce, hmm. ale jenom kvůli tomu, že je to prostě emocionálně silnější. Až, až, potom přijde vle, dostřel příchozí versus Duna dvojka, tak pak už nebudu vědět. <laughs> no. jako za začátku jsem chtěl dát Duna, ale fakt jenom jako o kousek, ale já to s těma příchozí mám, úplně stejně a třeba příchozí jako mám na bulučku, ale Dunu ne, no. Ale asi rozumět. jo, asi, tak já bych řekl, ne, já bych řekl příchozí, protože to podle mě fakt jako... No takhle, třeba pro mě osobně Duna je z těch jako od Prisoners pro mě vlastně svým způsobem nejslabší film Denise Vilneva. Oh. I když u něj mám pět hvězd. <laughs> Nejslabý, nejlepší, ale, ale myslím, slabý si, že, <laughs> ale myslím si, že... Nejlepší film roku. Ale myslím si, že, ta, ta, dvojka jako hodně potáhne i tu jedničku pro mě nahoru, no, ale do té doby je to hmm. jako jednoznačně příchozí. Hroty ty prostě přešel v tom roku 2018 za denem vilénu a, řekl, to je dneska slabý, ty vole, no. je, to jenom, je to jenom nejlepší v roku, já jsem říkal já, já, jsem to, měl na třetí místě, až v to, jestli na na to na třeba chana to. je Jako ho, hrozně slabý. Je to heretic, <laughs> infidel. <laughs> Ordinace v růžové zahradě versus ulice. Co co je je to, co z... hlasování. Ulice, protože Ordinace. z těch pár dílů, co jsem viděl, mě ulice bavila víc. Ordinace za čest míra Ordinace, určitě. Nová planeta Opic versus Fury Nová planeta Opic. A to je teda jako dopředu, jo? Jako hodnotíme filmy, které nevyšly. Jaký máš hype, na, na co no, máš větší? Mimo, mimo, z čeho máš větší očekávání? Furioza. Furioze. jednoznačně. Protože Já mám planetu Opic, větší hype. Protože tam prostě je ten George Miller a Přesně. ten trailer. Tam, tam věříš, neuvědět, že to prostě to, bude, bude skvělé. ty no, to mě, mě právě jistil. zajímá. Marty, to mě u tebe zajímá. My jsme se o tom totiž s tebou ještě nebavili, ale co na to říkáš? Protože ten trailer je hrozně pod palbou toho, jak je to jako hrozně umělý a CGI a mě to úplně serem. Je to přijde jako prostě furt dravý a extrémně cool a to, že to je trošku víc CGI, no tak v bože, vole. opice jak jako. ne, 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 Furiozu, myslím. A jo, tak. Já jsem neviděl žádný trailery, ani na jedno, takže... A, ah, ok, ok. Já vycházím prostě jenom čistě z toho, že... Uh, u Planety Opici nejsem úplně jistý výsledkem, zatímco u Filiozy nemám důvod nevěřit tomu, že to bude dobré. Sice West sice no. Ball je novodový James Cameron a prostě úplně <laughs> jim... <laughs> jinde, tak... Se podcete, neviděl jsem do té dědiny jeho film, ale úplně ho zbudňu. Ale Hroty tady má takovou svatyni ve Sebola, protože by jednou mohl natočit Legend of Zelda a když je. viděl jeho tech demo na mission tak řekl, já to potřebuju! Mně stačilo, jenom, že jenom. jsem viděl jeho jako koncepty na film připravovaný myší hlídky a to, že bude možná režírovat Zelda film a už se pro mě stal mezi top 10 režisérů v současnosti. Já mu tady ve sebou úplně prodával, říkal, kámo, vole, vole, je taková hračka. Ne, nevěděl jsi labirint teda. Jakože... ne, ne, ale mám to v plánu teďka, já jsem revočoval právě tu, tu planetu Vopic a hnedka na to mám v plánu si dát ty Maze Runnery teďka. Mejstrám se mi hodně líbí, kámo. To jako, jsem rád, že to, se toho chopil zrovna on, ale ta ty Furiosa... Ty vole, bez bol právě, no. <laughs> <laughs> to, je prostě člověk. Ja, můj oblíbený se. <laughs> ale ta Furiosa, myslím si, že i Marty, jak neviděl ty trailery, že by ho překvapilo to, jak jiným stylem jakoby to hmm. trošku jde. Jakože je to furten. Mad Max uh, Fury Road, jako by ten nastavený crazy styl, ale zároveň je to zase trošku něco jako jinýho, že to není hmm. úplně jako, že to pokračuje v těch šlepejích. Je to trošku víc jako Torláska, jako Hrom, Mě by to taky nevadilo, já prostě mám důvěru v toho režiséra, Že, se dám, jo, může, jo. Může víc ví, co dělá. Jo, já taky, tak bude to stát jak Happy Fit 2, no, síkno. <laughs> <Ta> happy <laughs> Fit 2 je super, vole, proč ne nedáš Happy Fit. <laughs> ne, jako, hele, oba dva filmy mám ve své, já mám Železný bratry, Dunu, a právě Furiozu z Planetou opět jako čtyři neočekávanější filmy letoška, takže... Soumrak mrtvých nebo Zombie Land? Zombie Land. Soumrak, mrtvých. Soumrak mrtvých. Shaun of the Dead, jo. Aha, no, tak Zombieland. Land. Ano, málo co se o mě víc, ale já velice miluju Zombie Land, takže jo. Tak tak. Víc než filmy Edgara Wrighta. Ne, to ne, obecně, ale konkrétně tenhle film, tak jo. Emma Stone versus Zendaya. Emma Stone. Emma Stone. Emma Stone. <laughs> Emma Stone. Emma a tak jestli ty si by bavíme, bavíme herecky, jestli si bavíme herecky, to je tak... mě se celkově, celkově, celkově. No protože já jsem měl úplně flashback z toho, jak jste měl euforii a to si pamatuju, že si hodně jako. No ale tam je problém, já mám problém se Zendayou ten, že Emma Stone má prostě náskok s těma rolema. Zendaya zatím jako se ukázala hmm. v pár věcech a já, já jí dávám jako čas, ať, ať se dostane na tu úroveň no, A Jenom, předbíhám, protože příští uh, budeme s probírat seriál The Curse, kde hraje s Nathanem Fieldrem a ty vole, tam je úplně jako úžasná. Hmm. takže je taky doporučuji. Podle mě hraje je no. ještě, jako podle mě hraje na stejný úrovni. Jak si to jako napříště? Jak si to napříště? Já nakoukám Jujutsu Kaisen a The Clutch. Klub Hrváčů versus 7. 7. 7 za mě. Co kdo řekl z vás? Všichni řekli 7. <laughs> no já... Jako pro mě 7, vole, nejlepší film všech dob. Klub Hrváčů jako je těsně zatím, ale prostě sedm je sedm. Já nevím, já nedokážu odpovědět. To nejde. Takže klub rváčů, dobře, jdem dál. <laughs> Vykoupení řezince Shawshank versus Forest Gump. Shawshank. Tohle je jednoduché. To je hodně musel, hard, jo. kámo, pro mě. Fakt? Shawshank, no. Mm. Ale Forest je taky hnedka zatím. Ty jo. Shawshank jsem měl jednu chvíli i v, jako v oblíbených filmech, ale asi bych řekl Foresta, protože je takový víc jako plnej prostě. Je tam jako víc těch věcí. Je to bomboniera, jako jo? <laughs> je to tam bomboniera. <laughs> no. Terminator 2 versus Vetřelci. Terminátor. Vetřelci. Terminator. Paradoxně ze všech těch věcí tady asi, Kameran. asi nejtěžší pro mě. <laughs> A Oboje dvoje jsou totální Avatar tračky, 2. Že? <laughs> Avatar Avatar <laughs> právě proto, že to jsou podle mě jako nej, nejlepší filmy Cameronovi. Aspoň pro mě osobně. Ale o trošku, o trošku raději mám toho Terminátora. No. Podle mě jsi zapomněl uh, nebo opomenul se jako jeho filmografii Piranha 2. <laughs> ne, Počkej, je, počkat, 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 Je Way of Water nejhorší sequel Jamesa Camerona? No, jako ty Piraně jsou ještě trošku horší, no. Oh, dobrý, dobrý. <laughs> ale ale jenom, trošku, jenom trošku, jenom trošku, jenom trošku. Jako když si na to, vole, kolik... Když si na to, kolikrát, vole, tam unesli děti a kolikrát je museli zachraňovat, vole, v tom finále. Ale je tam 0-0 Piraní, vole. <laughs> no, to je super, ale snad i do to tam Morgan Freeman Ty jsi řekl, versus... že to je sračka? Uh, Pokračujeme dál. Morgan Freeman versus uh, Tom, Tom Hanks. Hanks. Dal si tomu tři hvězdičky, vole. To není sračka. Hele, za mě Tom Hanks ale Morgana Freemana mám asi jako radši. Ale to nemůžete takhle ty otázky pokládat. Je to hlas Morgana Freemana versus Tom Hanks? a nebo je to obličej Toma Hanksa versus celý Morgan Freeman? Package, celý package to je. Za mě Hele, celý package. Jo, povídej. Za mě celý package vyhrává Morgan Freeman. Hele, tohle je strašně těžká otázka, ale za mě je to Morgan Freeman, no, protože prostě jedný z mých nejoblíbenějších filmů, tak on tam prostě figuruje. A mám jako ve svý topce na oblíbených na Česofede Dark Knight a 7 a tak, ale žádného Foresta tam nemám, nebo tak. Ale to, já jsem to chtěl otočit, cestování červí dírou s Morganem Freemanem. <laughs> Morgan Freeman ale... je prostě bůh a někdy i doslova, takže. <laughs> ale pro mě, pro mě, je to prostě duel mezi, mezi z Lego příběhu Vitru... <laughs> versus, versus uh, Woody, z A v téhle Armadu kategorii... postaví mistr stavitel a Kragl odstaví. <laughs> <laughs> a v téhle <laughs> kategorii vyhrává Woody, takže Tom Hanks. OK. Ron Howard versus Tony Scott. Za prvý, u mě by vyhrál Vitruvius. <laughs> Ron Howard versus Tony Scott. Dobrý rozstřel. Ron Howard. Taky mám Rona Ale to Ron Howard. Ale jako Ron Howard. Ron Howard. Kmotr versus Kmotr 2. Jednička. Hmm. Uh, já regulárně nevím, já jsem ty filmy viděl naposled před deseti lety a musel bych si je revočnout. Já mám pocit, že se mě dvojka, když jsem to viděl prvně, tak se mě dvojka líbila víc a zpětně jsem nechápal, proč jednička má vyšší hodnocení, takže možná, možná jako je jednička lepší, ale jako hmm. když jsem to tehdy viděl, tak jsem si myslel, že je dvojka je lepší. Jednička je lepší, ale dvojku mám radši, takže Ok. nechám na tomhle. Nejoblíbenější film Bart oh. to Ne, Ticho, protože vy jste to tady nedávali předtím pozor a už se to poprakrát stalo, ale my jsme řekli, že jenom jednu otázku a za jednu otázku se považuje dostřel. takže tady tohle to už mám červeně a to to se nebude číst. To je kat. Dávej si bacha na Marta, Musíme, musíme to tady hezky sesekat do to byl, venc, to byl venku. Vnitř, byl to byl, byl. byl venku byl si. Dávej si bacha na. Dávaj si Takže bacha na Marta, si bacha, nebo nebo se na tebe bude dívat, když se bude koupat venku v vlastní vole, ukáže svého pipika vole a své mužství vole. Myslel my si, že to tady zamaskuješ tu druhou otázku do té první. Jo, ale ale my nejsme tak blbí. My možná Ale Ale tohoto, ale šerif tohoto je tady Martin a ten ti ukáže. Ještě Nejprve pro Google, neví, se Camerona jako nehorazně podvodníka špatného filmaře. Myslíš si, že na něj vyzeráš? I will find <laughs> no, určitý... you. Píš on to propiskou, to je John Wick, vole, geeketsu, vole. <laughs> jo, určitý set, uh, set of skills, který nebojím se použít, vole. <laughs> Daj, He's the men man of commitment. <laughs> Ten normálně tak strašně tě rozebere na miniaturní kousičky, že už tě ani to nezrecenzuje. <laughs> Já jsem myslel, že Vitrivius se vole, že tě nesloží, vole, ale dobře. jo. He's the man of focus, commitment and sheer of fucking feel. já, chci Martina, ať předabuje tu senu s Lajmem nísnem vole, že si ho najde, vole. <laughs> to, je to do editu. <laughs> tak taken, vole, úplně ten Martin, vole, ne, za úkol udělat AIčko, vole, na Martina, jehož obličej, přišpedliš lajmu nísnovi do takenu a jeho hlasem bude vyhrožovat osobě na drátě. Tedy okay, ve kusu, že kusu si následující komentář více rozmyslí. <laughs> <laughs> jo, no, doufám. Každopádně děkujeme za rozstřel. A další dotaz je tu David D. Čau, ty viděli jste první, první filmy Denise Villeneuve v případě Hoď ten azor na incendies, požáry. Od, právě od požáru nahoru jsem viděl všechny filmy, ale od požáru dolů ne, takže... Já to úplně stejně, jo. Já jsem a já neviděl viděl, ani ty požáry. Já jsem taky neviděl ani ty požáry, ale už strašně dlouho mám v plánu a dodlávám se k tomu to celý dokoukat, protože to člověka miluju, no. Já bych řekl, že požáry jsou fakt masterpiece, jakože to je skvělý film. Já jsem nedal do teď jako jediný mojeho filmu, co jsem viděl a to jsem viděl jako právě nahoru všechny, mm. tak jsem nedal méně jak pět hvězd, no. No a když právě vidíš ty požáry, tak úplně vidíš jako je ten jeho vztah jako by, k těma s těm kulturám a úplně vidíš, jak to jako budoval celou dobu a jak to prostě do té duny jako směřovalo, takže... Požáry jako celkově, doby. já mám pocit z tého filmu Genovafie, že vždycky prostě vidíš úplně, jak on v, nějak, v nějakém jednom filmu prostě něco začne si budovat jako, a potom to využije v tom dalším filmu a furt to posouvá dál a dál. Což právě tady v těchto těch požárech paradní prostě práce s charakterama, jo, skvělý finální zvrat, který je prostě jeden z těch nejzapnatovatelnějších. Hmm. Je se jedna. Prostě. Přesně. Když... Já od teďka, když Marťas něco vykládá a v ruce drží tu propisku, tak se ho bojím, vole. Já nevím, jestli <laughs> okay. se na něj můžu dívat, vole. <laughs> <Okay>. <laughs> Nevyhrožuj mi, vole. <laughs> Bo Martina se zase na ty požáry. Já se taky podívám, ne. slibuju, Martina, slibuju. <laughs> K tomu ještě určitě musím zmínit tu neuvěřitelně tíživou atmosféru, která se jako mega prolíná celým tím filmem. A je to úplně jako neskutečná studie těch charakterů. A strašně se mi líbilo že ten film má tolik sebevědomí a prostě nespěchal na ty scény, že jako si tě úplně jako povodí. Není to něco, co by se chtělo úplně zalíbit tomu mainstreamu, i, i prostě ten, ten koncept nebo tak, není něco, co by se líbilo jen tak někomu. Ale ten režisér prostě si je vědom toho, jak silné, silnou látku má a prostě od začátku do konce jsem viděl, že to pevně drží v rukou. A na to, že to je jeden z jeho prvních projektů, jako těch větších, tak právě už tady se ukazuje v podstatě ta jeho genialita, že něco takového dokáže, dokáže stvořit. Takže za mě úplně jako rozhodně doporučení, ač pro mě to úplně nese na těch pět hvězd, je to těsně pod tím, tak je to rozhodně jeden z těch nejlepších, takhle těch nízkorozpočtových filmů, co jsem viděl za poslední, za poslední roky. Nice. Yes. Tak a jdeme teďka na otázky z YouTubeka pod uh, gíkecem, ještě tím předminulým, před uh, nejlepšíma mm -hmm. filmama. A jako první tak je tady Roman Hlava, tý, který píše, Ahoj, prosím, chci se zeptat na nejlepší výkony Nika Cage, nejhorší výkon Nika Cage a nejšilenější lomeno nejkontroverznější výkon Nikolase Cage. A já, já s tou otázkou mám zásadní problém. Protože nej, nejhorší výkon Nikolase Kage nejde říct, to prostě on každý film má nejlepší. A z toho důvodu nejde říct ani nejlepší výkon Nikolase Cage a nej, nejšilenější a nejkontroverznější, tak to taky nejde říct vlastně. Ale já, já si myslím, že to. je Meleš úplný hovna, protože, všechny to čtyři, vytmavím, protože všechny čtyři spadají na jeden jediný film. <laughs> post. Ano, vidíš, vidíš, jsme na pojení. Jsme na pojení, vole. Ale Dá se na to odpovědět. Mám, ale já tady mám napsané jiný filmy. Nejhorší Rainfield. je pro mě Vikerman, Rituál. Nejlepší hmm. je pro mě Pig, Prase. No ono to nemá překlad, je to furt Pig. A nejkontroverznější je pro mě Polibekupír. Mm. Mm. Tak já si to teda vezmu a řeknu, že za mě je nejlepší adaptace, to jsem čekal u, u Vejda, že řekne teda popravdě. A, mm. Jako bez zesporu, tam se mi líbil určitě nejvíc ten jeho herecký výkon, a, ale dost možná tomu, že za to ten scénář, který to jako megatáhne. Uh, nejhorší, já jsem neviděl většinu těch jeho nejhorších filmů, takže za mě je to Ghost Rider, kde jsem si ho použil jo, rozhodně Ghost Rider. <laughs> takovej, takovej, pík, ty vole kámo, Ghost Rider 2, <laughs> ten je nejlepší jak tam chčí já je ten ohýn, když ty vole. potřebuješ na záchod uh, a si obří plamen nejšilnější, <laughs> nejšilnější a nejkontroverznější tu kontroverzní čas nevím, ale nejšilnější rozhodně jako Mendino, protože ten, celý ten film je prostě crazy, ale ten herecký projev Nicolasa Cagea tam úplně perfektně sedí. Okay. Uh, no. Já jsem odpověděl tou Mandy na všechny ty otázky, takže... Pohodně, tak, tak jo, tak jdem dál. Michal Křížka píše... Uh, zdravím, Dítěcové božstvo. Jaký máte názor po případě vztah k sérii Expendables? Já osobně mám nejraději druhý díl, když to z mi přijde bohužel nejslabší. Dali byste si případný pátý díl samozřejmě pod podmínkou, že to nebude rešírovat Scott v Vau, se to čte. Wau, ale někdo, kdo daleko líp rozumí akce, například. Matthew to <glustí> <laughs> nebo jeho brácha <glustí> a s ansáblem doplněním třeba o jména Richardson, Johnson, Hemsworth, Donnie Yen, Keanu Reeves, J. Gyllenhaal. Jelen no. Hulehen! Já jenom jde, rychle jde. řeknu, že Expendable byl jsem viděl jedničku, dvojku, pak už určitě ne dál. Uh, jako bylo to nějaké jako, uh, jedno slednutí, celkem v pohodě, ale nejsem nějak extra fanoušek, takže úplně nevím, co bych si představoval do budoucna spíš, možná, aby to nechali už ležet. Umřít. Protože ty poslední díly jsem slyšel, že nejsou moc dobré. Jako dvojka je actually fakt dobrá, si myslím. Ta jednička má problém s tím, že ona třeba to nemá tak hezky vybudovaný, ty záporáky, to finále, ty konfrontace těch jednotlivých členů proti někomu. Má jednu fajn akční scénu, ale jinak je to takový hodně mdlý, kde vidět, že to byl ten první díl, že ještě to pořádně ani to netočil někdo jako zajímavý, bylo to takový prostě průměrný hrozně. Jenom tam hráli všechny tady ty staré hvězdy, takže díky tomu se to pozvedalo. Ale překvapivě ta jednička podle mě jsou stupem času docela průměrná. Dvojka mám pocit, že si plně uvědomila, jako co se tu točí využili se tu daleko víc ten Arnold, Bruce, Harrison Ford IT a i díky Vandamovi, který tam výborný záporák, to podle mě funguje fakt mnohem, mnohem, mnohem lépe a je tam fucking úžasná scéna, scéna s tím Chuckem Norrisem, že jo, ta je úplně úžasná. Uh, takže dvojku mám jako hodně rád a u dvojky jediné si myslím, že to je jako reálně dobrý akční film. Trojka už zase spadla do toho průměru, byť Mel Gibson si to podle mě hodně užívá, ale té trojce hrozně ublížilo, že sice začali přidávat postavy, ale už jako jako nemývali tolik prostoru a ten původní tým se taky jako hodně rozředil. No a čtverku jsem zatím neviděl, ale tam jenom, když se člověk podívá jako na to obsazení, tak je to tragédie. To opravdu působí, že neměli komu, komu zavolat a mě to hodně mrzí, co s tou sérií udělali. Po té trojce, kdy oddělali Erko kde naopak měli přidat Erko a měli tam obvolat toho Jackie Očena a další, tak se rozhodli jít úplně jinou cestou, dát tam nějakou omladinu a, td. a to byl prostě přešlap. To nikdo o té série nechtěl, vůbec nepochopili tu cílovku, kterou mají a od té trojky to šlo dolů, no. No a jenom řeknu, okay. že mě ty Expendables vůbec nikdy nebavili, viděl jsem první dva filmy a vždycky mi to přišlo spíš takový No jako docela cringe, jako že upřímně. Vlastně to je pro mě taková SNL sketch s akčníma hrdinama, no. Hmm. Okay. Jsem viděl jenom no a... první dva díly a docela mě to bavilo, ale na ostatní nemám názor. A Alana Richson, který teď mě hodně znám díky temu Richardovi, tak jo, toho, ten by se určitě výmal, ale on nepotřebuje chodit do takových jako záležitostí, ten má svoje věci, takže. Nebo ty další, co jste tam jmenoval, takže. takže na co bych se podíval, kdyby udělali Expendables který by byly jako Civil War, a byla by tam prostě nová garda akčních herců proti staré gardě akčních herců. A to by bylo taky ale trochu cringe, když by tam roklámal -lámal, -lámal ne, třeba. Jako bylo, no, ale <laughs> tam by mi to nevadilo. By cool. <laughs> a uprostřed by byl ten Keanu Reeves, který nestárne prostě. Ten by, bylo, ten by všechny musel usmířit, ten by tam No musel... more violence. Hey <laughs> Já jsem I i tak to, to, jo, to by bylo dobrý jako udělat ve stylu Pik, jakože by tam dal všechny ty akční hvězdy, ale oni by spolu prostě nebojovali. By prostě <laughs> si tam dali čaj a ten Kenu Reeves, nemusíme bojovat. Já nejsem ani starý, ani mladý, jsem bez Ivana. <laughs> jsem něco mezi. A v té podtitulkový scéně by vyšel ze stínu ten John Krasinski <laughs> A, ne, to, tam by vyšel Dev Patela. <laughs> Monkey Man! Ty. <laughs> <laughs> Monkey <laughs> Hype! My jsme tady, hej, Duna nám končí, musíme rozjíždět nový hype, vole. Monkey, Monkey Hype. <laughs> man. Monkey Man hype. <laughs> Kámo, Monkey Man bude nejlepší film mm. o opicích všech dob, vole. <laughs> OK. Ty jsi to neviděl, ten trailer? Viděl, ale jakože, když to zrovna těka... až ne, protože, no, já ti to vysvětlím, Marty, kluci nikdy kripli. neviděli Masala Andre nebo jakýkoliv indický bolivský film. No očividně jim <laughs> to stačí. <laughs> ale jinak jako <laughs> taky hype, já se docela jo, těším jo. na tom potom To bude... To bude ale teďka, jak jsem viděl to RR, RR a Javana, tak já prostě jenom to a říkám, jo, tohle je úplně logický vývoj, kam to mm. jde. No. No, no, ale, ale, Monkey Man se natočil už x let dozadu a měli na streaming a přišel Jordan Peel a řekl, když ne. si to nemůže ne, jít <laughs> do streamu. vy se smějete, vy se smějete, ale to se stalo, vole, nepočí, já ví, já to vím, já jsem to, jmenu, to, to Doslova byl v kanceláři Univerzu a řekl, this is cinema, a Univerza řekl, OK. <laughs> prostě vidím toho Jerna Píle, jak je unavený po tom točení toho noob nope nebo čehokoliv, říká ty vole, puste mi nějakou sračku, co, co teďka ten do streamu, ale <laughs> jemu pustili to. A on pojde, tam je v opice a já mám v společnost produkční. Jdu. Tyhle <laughs> <laughs> to bude pík. Yes. Tak jo. Zdeněk Ruml píše, ahoj kluci, dlouho už jsem nic nepsal, letos už bych se snad mohl připojit na Hero Hero. Loni jsem začal s anime a pokud tady ještě nebyl anime rozstřel, tak tady jeden kratší. Guts versus Griffith. To jsou nějaký no, postavy, z věci, kterou jsem nečetl ani neviděl. To, je to mě, ty vole, mě přijde, úplně, mě přijde úplně zvrácený dávat do... Kurá, já jsem se rozostřil až z toho, vole. No. Jo. systém uh, z mně přijde úplně zvrácený dávat, jako, jako kterou z těch postav máš radši, teď máš jako jednoho... Ježíš, to je odpověď na otázku. Ale kámo, to je jak kdybys řekl, vole, já nevím, to je jak kdybys řekl ten kokot, vole, z Bastarda, vole, ten záporák versus Matt Mickelson, vole, jako, what f, vole. Jako je dobře, Griffith je jeden z nejlepších anime záporáků a manga záporáků všech dob, je brutálně komplexní a prokreslený, ale do jako God God's je vole, ne, je to hlavní hrdina, je to, ten je na straně dobrá, tak jako o čem se tady bavíme? Přesně proto Marty řekne Griffith. <laughs> Já jsem řekl Guts. Okay. Tak jdem dál. Hroty, guts. Kterém... Guts, guts, okay. guts. Light Yagami versus L. Ono to je zase jako opět taková jako no, obyčejná volba, ale prostě L no. L. Já L o -L. Řeknu... Samozřejmě jako L je ten dobrý a prostě ví a má pravdu ale... a je tady bude kontroverze už to cítím ale už to, dávám... tady něco smrdí vole tady něco smrdí a Evžen to nebude vole. <laughs> <laughs> uh, já dávám lajta no protože mě baví víc jako postava mm. zajímavější. Mm. Tak zajímavější já. No. já to chápu Vinland Saga versus Berserk no, a tam je 1997 čili to původně no a, a tím jako pádem tím pádem je to Vinland pokud nebereme mangy a já jsem já... neviděl tu 97 verzi, takže... Já jsem neviděl Vinland Sagu a Berserk 97 má nejlepší soundtrack, takže to je jasný. Dead Note versus Monster. Neviděl jsem Monster pořád a strašně... Monster je cool, to... cool, ale Dead Note je ještě lepší, no. Až na ten závěr. Neviděl jsem Monster, takže Dead Note. Cowboy Bebop tak versus Samurai Shemplo, uh, možná? Shemplu. Bebop, all the way. Viděl jsem jenom Taky Bebop. Bebob. Cowboy, Bebop Jako Samurai Shampoo, já do teďka moc nechápu ten hype kolem mě. Ono se to řadí mezi takový ty kultovky, které se hodně doporučují těm jako začátečníkům. Mně to jde fajn, ale jako doporučil bych myslím, řad... myslím, že to hodně lidí doporučuje, protože to má docela jako blíž k té americké tvorbě než, jo, než normální anime a že to je takový hmm. ten mix. A myslím si, že jako lidi hlavně kvůli tomu to říkají, jako že tohle to máš jako nejlepší, je, že okay. to aspoň tam cítíš tu trošku tu té Ameriky, což u Kovboje Bebopa je ještě je taky znatelný a podle mě je to uh, víc fungující, no. S tím, že teda u Samurai neříkám, já jsem viděl jenom pár dílů, nechytlo mm -hmm. mě to, takže jsem nepokračoval. Hunter x Hunter versus FMA Brotherhood. Full Metal Archemist. Hunter je skvělý, ale Brotherhood je, je top. Ty vole, Brotherhood to je, to je život, to není anime, FMAčko Brotherhood je nejlepší anime všech dob, i ty titáni to nepřekonali pro mě, je to prostě masterpiece 10 z 10, každý by to měl vidět ty vole a prosím podívejte se na to, je to, je to, je to, to je, to je prostě anime milion letí ty vole, to je dokonalost. Já jsem neviděl ani celýho Full Metal Brotherhood, ani celýho Hunter Hunter, ale z toho, co jsem viděl, tak řeknu Fullmetal. Hmm. Správně děláš, jinak by si tě Martin našel a zmlátil by tě. Jo, já, si ho, já uvažu, že si ho najdu už tak, vole, když si začal koukat, brat Hulu koukal. O, no. takže pozor. Život. One Piece, Naruto, Dragon Ball. A tady typuju One Piece Toren a Naruto Hroci. Já tady mám figurku. Dragon Ball. <laughs> já tady mám figurku Luffyho, takže je to jasně Dragon Ball. <laughs> <laughs> uh, hele, je to tak, je to u mě je to One Piece stoprocentně, protože ty vole, to je, Uf, Ten svět, to je, to je, neuvěřitelný. Jako všichni, kdo jsou ve One zainteresovaní, ať už mangu, ať už koukají na anime a jsou v tom jako roky, podle mě neexistuje jiná odpověď pro ně. Neexistuje prostě. To je to fakt jako je něco, co je součástí tvýho života. To je společenská událost. To je... to se nedá stůl. srovnávat. To se nedá srovnávat prostě. A já jsem to měl takhle přesně s ten, takže to. Uh, na, naruto naruto Takhle říká mě hodně uh, naruto říká date hodně Databajo a dělá klony a ho má rád rámen takže pro mě je to naruto no. počkat já to položím jinak tu otázku kdo z těchto dvou má lepší live action adaptaci uh, no Naruto Myslím, to že i One Piece má taky hodně šit live action anima, ty adaptace. Nemyslím tu Netflixovskou, ale on má i nějaké japonské, ne? Ty sushi. No, to jsou divadelní, to no. se počítá. To mají Naruto. Počítá. To mají Naruto. <laughs> No tak jo, tak s Vampísem, s tímhle jedním kouskem, který stále nevíme, co je, pořád je to tajemství, jak pro Luffyho, pro posádku, tak i pro nás. A doufám, že aspoň ještě tak deset let potrvá, než zjistíme, co ten Vampíz je. To nic. Tak bude to stejně jako v Kung Fu Pandovi. Bude tak, to bude... no to si právě nemyslím. Dokonce Oda řekl, že to takhle nebude. Každopádně, jo, jsme na konci, dopluli jsme nakonec konec téhle cesty po čtyřech neuvěřitelných hodinách, je mi zle. Nevím, jestli jsme nepřesáhli takový ten algoritmový hype. Jo, jako uvidíme, uvidíme. Martine, máš za úkol to se stříhat na 3 hodiny 45 minut. Ok, tak já vystříhnu to Rena a bude to. Můžeš. Tak jo. Nebo Purfing, to je taky nezajímavý film, víš Jo, no. Ergail. Ergail, ne, to je důležitý. To je ten, film roku, no. To je, no, je film tisíciletí. Kaj, tak to neprodluží, protože jinak to budu muset víc stříhat. <laughs> Dobré, mějte se krásně, guys. Příště se uvidíme u další nálože. Už teď asi můžu týznout, že budeme probírat daleko více seriálu a za dva další díly už bude Duna, takže hype. Duna, is Duna hype. hype. Monkey hype. Duna hype. se, Množte se. Duna Bye. Hype. Čus. <laughs> Čau. s vámi.